Robert Louis Stevenson. Putování z oslicí do Sydney Colvin. Cesta popisovaná v této knize byla mi velmi příjemná a byla i šťastná. Po nepěkném začátku měl jsem pak již až dokonce jen samý úspěch. My všichni jsme však, jak tomu říká John Bunyan, poutníci v poušti tohoto světa a také všichni putujeme s oslem. Nejlepší, co na světě najdeme, je poctivý přítel. Šťastný je poutník, který jich najde mnoho a opravdu cestujeme, abychom je nacházeli. Jsou cílem a odměnou našeho života. Činí, že jsme sami sebe hodni a když jsme o samotě, jsme nepřítomnému tím bližší. Každá kniha je v důvěrnosti okružným listem přátelům toho, kdo ji napsal. Jen oni chápou její význam, nacházejí soukromé vzkazy, ujišťování o lásce a projevy vděčnosti zanechané pro ně v každém řádku. Veřejnost je jen šlechetný podporovatel, který platí poštovné. Nicméně, třeba, že je list adresován všem, máme přece starý přátelský obyčej adresovat jej narubu jen jednomu. Nač má muž být hrdý, když ne na své přátele? A proto, můj drahý Sydney Colvine, jsem hrdý na to, že se mohu podepsat jako váš upřímný Robert Louis Stevenson. Mnoho je na světě mocného, nic však mocnějšího než člověk. I šelmu žijící volně v horách ovládá bezpečně silou své myšlenky. Antigone Sofokles. Kdo uvolnil pouta divokému oslu? Job Bible. Vůle, oslice, tlumok a sedlo na zavazadlo. Pobyl jsem asi měsíc v malé osadě Le Monastie, ležící v rozkošném horském údolí asi 15 mil od Lepy. Byly to krásné dny. Le Monastie je známý výrobou krajek, opilstvím. Nevázaným jazykem a jedinečnou pestrostí politických názorů. V tomto malém horském městečku totiž žijí stoupenci všech čtyř politických stran francouzských legitimisté, orleánovci, imperialisté i republikáni. A všichni se tam ve spolek nenávidí, jsou si protivní, pomlouvají se a osočují. Na dobro odložili i všechnu slušnou řeč užívající leda při obchodování, nebo aby si ve spolek v hospodské vřavě vyčítali lži. Je to čisté Polsko v horách. Sledoval jsem však, že v tomto zmateném Babyloně jsem středem pozornosti právě já. Kde kdo se úzkostlivě snažil být k cizinci vlídný a pomáhat mu. Nebyl to snad jen projev prostého pohostinství u horalu obvyklý, ani projev úžasu, s kterým se na nedívali. dívali, divíce se, že člověk jako já dobrovolně žije v monastýru, ať by byl mohl žít kdekoliv jinde na širém světě. Způsobilo to do veliké míry má výprava. Chystal jsem se totiž na cestu na jich seven. Cestovatel toho druhu, jako jsem byl já, byl zjevem v onom kraji dosud nevídaným a neslíchaným dívali se na mne s opovržením jako na někoho, kdo se připravuje na cestu na měsíc, přece však zase s uctivým zájmem jako na poutníka, který se vydává na výpravu k nehostinnému polu. Všichni mi ochotně pomáhali v přípravách. Zástup přátel, majících se mnou účastenství, podporoval mě v kritické chvíli obchodního vyjednávání a nakupování. Jediný krok se neudělal, aby nebyl rozhlášen cinkáním sklenic u kulatého stolu a oslavován přátelským obědem nebo aspoň svačinou. Blížil se začátek října, když jsem byl konečně přichystán vyrazit té výšce, kudy běžela má cesta, nemohlo se již déle čekat na babí léto. Rozhodl jsem se, přestože snad nebudu tábořit v přírodě, mít aspoň u sebe vše, čeho je nutně třeba k táboření. Neboť nic tak neruší duševní klid, jako nutnost najít si se soumrakem střechu nad hlavou a ti, kdož se trvácejí pěšky, nemohou se vždy s jistotou ubezpečit, že ve venkovské hospodě najdou dobré pohostinství. Stan zejména pro osamělého poutníka je na obtíž. S nesná zemi se staví a s nesná zemi se skládá, ale také na pochodu je to příliš nápadná část vašich zavazadel. Za to spací pytel je stále připraven. Potřebujete si jen do něho vlést. Jeho účel je dvojí, na noc poslouží jako lůžko a vedne jako tlumok. Ale přitom nehlásá do světa váš úmysl tábořit pod širým nebem každému, koho potkáte. Tohle je nesmírně důležité. Není-li totiž vaše tábořiště skryto, je místo klidu zdrojem neklidu. Stáváte se věcí veřejnou. Družní venkované vás hned po časné večeři přijdou navštívit, spát smíte jen na půl oka, vstávat musíte před svítáním. Rozhodl jsem se tedy pro spací pytel. Po několika zájezdech do Lpy, když jsem tam za drahé peníze pohostil sebe i své rádce, byl spací pytel nakreslen, sestaven, vyroben a s jásotem přinesen domů. Dítě mé vynalézavosti bylo skoro šest stop dlouhé. Patřili k němu ještě dva zvláštní trojúhelníkové výstřižky, které v noci měly sloužit jako podušky, Vedne pak jeden jako horní a druhý jako dolní výkok u spání pytle. Říkám tomu výrobku pitel, ale tak by se mohl nazývat jen ze zdvořilosti. Podobal se spíše dlouhému rohlíku nebo jaternici se zelenou nepromokavou plachtovinou zevně. Uvnitř pak bylo modré beránčí rouno. Byl pohodlný jako tlumok, teplý a suchý jako lůžko pro jednoho bylo v něm přepichově mnoho volného místa a v nouzi by byl mohl posloužit i dvěma. Mohl jsem se v něm krásně schovat až po krk. Hlavu jsem svěřil kožené čepici, která se dala stáhnout přes uši a měla pásek zapínaný pod nosem. Sloužil jako dýchací maska. Za prudkého a vytrvalého deště chtěl jsem si pak sám udělat stan nebo alespoň stánek z nepromokavého pláště, zatíženého třemi kameny a opřeného o ohnutou větev. Snadno se pochopí, že jsem tohle těžké břímě nemohl nosit sám jen na svých lidských bedrech. Nezbývalo tedy, než vybrat si vhodného nosiče břemen. No kůň je příliš jemný tvor mezi zvířaty, bázlivý větroplach, vybíravý v žrádle a choulostivý. Taktéž je trochu drahý, a příliš neklidný, jankovitý, aby se mohl nechat o samotě. Byl bych tedy ke svému tahounu připoután jako dva galejní otroci. Nebezpečí na cestě připraví ho na dobro orozum. zkrátka je to spojenec nespolehlivý a náročný, který poutníkovi leda množí jeho cestovní trampoty. Já jsem potřeboval zvíře laciné, malé a otužilé, třeba i hloupé, jen když bude mít klidnou povahu. Všechny tyto vlastnosti zřejmě ukazovaly na jedno, na osla. V monastýru bydl nějaký stařík, podle řeči trochu slabomyslný. Běhávali za ním kluci a byl znám jako otec Adam. Otec Adam měl vozík, který mu tahala malá oslice, jen o málo větší než pes, šedá jako myška s vlídníma očima a vystouplou dolní čelistí. Co si něžného a ušlechtilého bylo na tom zvířeti, jaká si kvakerská uhlazenost zdobila tu šelmičku, která hned upoutala mou pozornost. Poprvé jsme se setkali na tržišti v monastýru. Abych vyzkoušel její dobrou povahu, posazoval jsem jí na několik kluků z ulice. Ale jen se některý z nich usadil, už letěl přes hlavu dolů a válel se v prachu. Ponenáhlu však vyprchala z mladistvých srdcí všechna odvaha a místo ní se v nich zahnízdila nedůvěra. Když nastala nouze o ochotníky, musel jsem zkoušku ukončit. Ve vyjednávání mě již podporovala deputace mých přátel, ale jako by to nestačilo, se skupili se okolo mne všichni kupující i prodávající a pomáhali mi smlouvat. Otec Adam s oslicí byli skoro na půl hodiny středem živého a hlučného jednání a smlouvání, až konečně oslice přešla do mých rukou za 65 franků a sklínku brandy. Pytel stál mě již 80 franků a dvě sklenice piva, takže modestína, jak jsem oslici v zápětí pokřtil, bylo zboží za všech okolností lacinější. Tak tomu také mělo být, neboť ta oslice byla jen nositelkou mé matrace, neboli samočená kostra lůžka na čtyřech nohách. Poslední slovo jsem s otcem Adamem promluvil v síni s kulečníkem v kouzelné době raního úsvitu, kdy se mu nabízel brandy. Přiznal se, že je velmi dojat tím rozloučením a prohlásil, že oslici často kupovával běloučké, křehoučké žemličky, kdežto sám prý se spokojil jen s černým chlebem. Jenže tohle tvrzení podle souhlasného svědectví nejlepších lidí z městečka byl jen bezděčný vzlet jeho fantazie. Měl totiž v osadě špatnou pověst pro surové nakládání s ubohou oslicí. Jisté však je, že přitom uronil slzu a ta slza stékajíc mu po tváři udělala tam zřejmou šmouhu. Na radu ošemetného místního sedláře dal jsem si u něho udělat kožené sedílko z kroužky, abych na ně uvázal svůj tlumok. Starostlivě jsem si doplnil svou výbavu a uspořádal oblečení, do výzbroje a potřeb jsem si koupil revolver, lihovou lampičku a pánvičku na smažení, svítilnu s několika svíčkami po půl velký zavírák a objemnou koženou čutoru. Hlavním zavazadlem byly dvoje šaty z teplé látky, abych se měl do čeho převléci. Kromě toho obleku, který jsem měl na sobě, to byly cestovní turistické šaty z hrubé látky manšestrové, kožený kabátec a pletený svetr, dále několik knih a kobereček, kterého jsem užíval na cestách vlakem. Úpravou byl to vlastně také jen vak a výborně mi posloužil za studených nocí. Trvalá zásoba jídla byla zastoupena čokoládovým pečivem a konzervami s boloňskými uzenkami. To vše, kromě toho, co jsem sám nesl na sobě, dalo se snadno nadspat do vaku z ovčí kůže. A naštěstí zastrčil jsem si tam ještě také jeden prázdný ruksak, spíš proto, že se pohodlně nosil, než že by mě bylo bývalo napadlo, že bych ho na cestách mohl někdy potřebovat. Pro brzkou spotřebu vzal jsem si s sebou studenou skopovou kýtu, láhev božolé, jinou prázdnou láhev na mléko, šlehač na vejce a velikou hromadu černého i bílého chleba, po příkladu otce Adama pro mne i pro oslici. Jenže v mém plánu bylo určení chleba obrácené. Obyvatelé monastýru, všech odstínů politického smýšlení, s hodněmi hrozili různými směšnými nehodami. Jakož i nenadálou smrtí v mnohých překvapujících podobách. Zima, vlci, lupiči, především však noční čtveráctví, byly mi denodenně se zvláštní výmluvností připomínány a stavěny na oči. Přece však v těchto předpovědích chybělo skutečné a zřejmé nebezpečí. Jako dobrý a poctivý křesťan byl jsem na svých cestách sužován svým vlastním břemenem. Než vypovím své nehody, dovolte mi dvěma slovy zachytit, jaké poučení mi dala má zkušenost. Jeli zavazadlo na obou koncích dobře staženo řemenem a vysíli po celé délce, nikoli snad aby bylo přeloženo dvojmo, pro všechno na světě přes sedlo, má cestovatel vyhráno. Sedlo se jistě nepřizpůsobí, to náleží k nedokonalostem našeho pomějícího života jistě se smekne a samo od sebe zvrhne. Ale na každé silnici jsou po obou stranách kameny a člověk se brzy naučí vyvážit všechnu jeho snahu po převratu vhodným zatížením kamenem. V den odchodu jsem stal jistě brzy po páté, Okolo šesté jsme začali nakládat na oslici a za s ním poté válili se již všechny mé naděje v prachu pošlapány. Nákladové sedlo se totiž na modestyníně hřbetě neudrželo ani minutu. Vrátil jsem je jeho výrobci, jsem měl tak ošklivý výstup, že ulice před jeho krámem byla odezdi kezdi ke zdi předspána lidmi, kteří na nás civili a poslouchali nás sedlo lítalo z ruky do ruky jako živé. Snad by bylo názornější říci, že jsme si je házeli na hlavu. A ovšem, že jsme se přitom jak náleží rozehřáli. Byli jsme na sebe nevlídní, ale co jsme si řekli hezky pěkně od Měl jsem ještě jedno obyčejné nákladové sedlo na osla, říkají mu Bárde, které se hodilo modestině na hřbet. Naložil jsem tedy své zboží na ně ještě jednou. Dvojí pytel, kožený kabát, bylo totiž teplo, takže jsem pochodoval bez kabátu, velikou šišku černého chleba, otevřený košík s bílým chlebem, skopovým masem a lahvemi. Všechno bylo k sobě přivázáno velmi umnou soustavou pracních uzlů a když bylo dílo hotovo, Díval jsem se na ně s pošetilou píchou a spokojeností. S tak podivným nákladem, složeným do rovnováhy nahoře na osličím hřbetu, který však ze spodu nebyl ničím vyvážen, na zbrusu novém sedle dosud neužitém a tedy neupraveném na tělo zvířete, s docela novými pásky, které, jak se přece dalo čekat, se vytáhnou a cestou uvolní, v tom by měl i cestovatel zcela neskušený a bezstarostný tušit zárodek pohromy. Pracná soustava uzlů pak zase byla dílem příliš mnoha horlivých pomocníků, aby mohlo být vykonáno docela správně. Je pravda, že horlivě dotahovali pásky, že se někdy tři na jednou koleny opírali o modestininy boky a se zaťatými zuby utahovaly. Ale později jsem se přesvědčil, že rozvážný člověk může bez násilí vykonat solidnější práci než půl tuctu rozpálených a nadšených pomocníků. Byl jsem však ještě nováček, ani po nehodě se sedlem mi nic nemohl zvrátit mou bezstarostnou jistotu. I vyšel jsem z vrátek stáje jako vůl na porážku. Oslař. Na monastýrské věži právě odbyla devátá hodina, když jsem, překonav všechny předběžné nesnáze, byl úplně hotov s přípravou na cestu a sestupoval jsem po svahu osadou. Dokud jsem byl na dosah očí, dívajících se na mne z oken, bránil mi tajný stud a strach před směšnou porážkou přísně dokročit na modestínu cupala vedle mne na čtyřech drobných kopítkách a v jejím kroku opravdu byl jakýsi střízlivý půvab. Chvíle mi zastříhala ušima nebo zavrtěla ohonem a pod nákladem vypadala tak malinká a drobounká, že mě trápilo svědomí. Přes brod jsme se dostali bez nesnází. Nebylo arci pochyby, že Modestína je učenlivost sama a tak sotva jsme se odstli na druhém břehu, kde cesta začínala stoupat jehličnatými lesy, vzal jsem do pravé ruky neposvěcenou berlu a s rozechvělým srdcem jsem ji užil na oslici. Modestína skutečně zrychlila krok, snad asi na tři jardy, jenže potom se hned zase vrátila k svému původnímu menuetu. Další užití rákosky mělo docela stejný účinek a třetí rovněž, jsem hoden zváce Angličanem a příčí se tedy mému svědomí surově vztahovat ruku na příslušnici ženského pohlaví. Přestal jsem je tedy být a prohlížel jsem si ji celou od hlavy k patám a kopítkům. Kolena toho nebohého stvoření se třásla a dech byl hluboce přerývavý. Bylo vidět, že do vrchu rychleji nemůže. Bůh uchovej, pomyslel jsem si, abych byl surový na tohle nevinné zvířátko, jen ať si jde stále svým krokem a já půjdu trpělivě za ním. Jaký to byl krok, to vystěhnout chybí mi vhodné slovo. Bylo to něco o tolik pomalejšího než chůze, oči je chůze pomalejší než běh. Dlouho a dlouho jsem musel stát na jedné noze. Za pět minut jsem byl zcela vyčerpán a s dechem hotov. Na nohou jsem v každém svalu cítil horečnatý záchvat křečí a přece jsem se nemohl od ní vzdálit, nejbrž musel jsem svůj postup měřit zcela podle jejího. Neboť jestliže jsem se opozdil jen o několik kroků nebo ji zase předběhl o několik jardů, hned se Modestína zastavila a začala se pást. Pomyšlení, že by tohle mělo trvat odtud až do ale, mi div nezlomilo srdce. Ze všech možných výletů tahle cesta slibovala, že bude nejprotivnější. Snažil jsem se namluvit si, že je dnes krásný den, snažil jsem se zaplašit neblahé předtuchy dýmem z tabáku, ale stále a stále jsem živě před sebou viděl nekonečně dlouhé cesty vzhůru do vrchu a dolů do údolí, a dvě figury pohybující se méně než hlemíždím krokem, jenco noha nohu mine, za minutu sotva ojard, bytůstky, které se jako v zakletém parku nikdy ke svému cíli nepřiblíží. Zatím, kde se vzal, tu se vzal, dohonil nás nějaký urostlý venkovan, snad 40. Letý, s obličejem ironicky posměšným, na těle měl zelenou kazajku, jaké nosívají se v tamním kraji. Předešel nás o málo a zastaviv se, díval se na naše žalostné putování. Je váš oslík již velmi star, tázal se mne. Odpověděl se mu, že podle mého mínění není. Vyslovil se, že jsme tedy asi už vykonali velikou cestu. Řekl jsem mu, že jsme právě opustili monastýr. Evu ça, zvolal a pohodil hlavou nazad, smál se dlouho z plných plic. Díval jsem se na něj, dokud se dosita nevysmál, a skoro jsem ten jeho smích pocitoval jako urážku. V tom se ozval: S takovými zvířaty nesmí mít člověk žádný soucit. A ulomiv houští ohebný prut, začal Modestinu řezat do zadnice a přitom hulákal. Šelma jen zastříhala ušima a vyrazila rázným krokem. Běžela pak dále bez bytí a dokud se ten venkovan držel vedle nás, cupala stále rychle, nedávajíc najevo ani nejmenší známku mrzutosti nebo únavy. Její dřívější hekání a třesení byla, musím to říci s politováním, jen pustá komedie než mě můj neznámý pomocník opustil, objevil se tu jako Deus ex machina, dal mi výbornou radu, třeba že nekřesťanskou a nelidskou. Daroval mi totiž svůj prut, o kterém prohlásil, že příhota oslice ucítí mnohem řízněji než mou rákosku. A konečně mě naučil správnému volání na zvíře neboli odbornému pobízení oslařů a meskařů. Prut! Přitom se stále na mne díval se směšnou nedůvěrou, která mě uváděla do rozpaku a bylo trapné jí čelit. Smál se mému oslavskému umění asi tak, jako bych se já byl smál jeho pravopisu nebo jeho zelené kazajce. Ale pro tu chvíli nebyl ještě můj čas. Byl jsem hrdý na svou novou vědu a domýšlel jsem se, že jsem se tomu umění naučil dokonale. A skutečně na zbytek odpoledne dělala Modestína pravé divy, takže jsem měl pak chvilku oddechu a mohl jsem se rozlížet okolo sebe. Byla sobota. Sluníčko svítilo na horská políčka, pusta a lidu prázdná. Když jsme sestoupili do údolí a procházeli jsme osadou San Martin de Figer, byl tamnější kostelík před spán lidmi. Věřící klečeli i venku na stupních a z temného nitra kostelíka ozýval se táhlý hlas kněze. Hned jsem se cítil jako doma. Jsem totiž krajan soboty, abych tak řekl, a všechny sobotní zvyky jako skotský přízvuk budí ve mně smíšené city vděčnosti i nevděčnosti. Jen poutník, pospíchající okolo jako někdo z jiné planety, může se náležitě radovat sklidu a krásy veliké asketické slavnosti. Pohled na odpočívající kraj působí na jeho ducha blahodárně. V širém neobvyklém tichu a mlčení je cosi, co je lepší než hudba. Budí to v něm milé myšlenky jako šumění malé říčky nebo hřejivé sluneční paprsky. V této příjemné náladě se stoupil jsem z návrší až tam, kde stojí Gude na zeleném konci údolí. Na protější příkré skále stojí Chateau Buffor, mezi nimi leží hluboké jezero s vodou čistou jako sklo. Z hora i z dola bylo slyšet bublání vody přeskakující balvany, rostomilý proužek říčky, kterou je skoro směšné nazývat tam Loárou. Gudé je odevšad chráněn vysokými horskými stěnami. Stezičky po skalách, přístupné nejspíš ještě tak soumarům a oslům, spojují je s vnějším francouzským světem. Ženy a muži tam v tom zeleném zákoutí pijí a klejí, nebo se v zimě od svých prahů dívají vzhůru na zasněžené skalní útesy, v odloučenosti od světa jako homérští klopové řekli byste. Ale není tomu tak. Do Gudetu přichází i listonož s poštovním pytlem a zásilkami. Dychtivá mládež Gudecká se po jednodenní chůzi dostane až na nádraží v Lpy. A zde v hostinci najdete i rytinu s podobiznou synovce hostinského režise Senaka, profesora Šerbou a šampiona obou Amerik vyznamenání, které 10. dubna 1876 získal v Temeny Hall v Novém Yorku spolu s 500 dolarů. Chvatně jsem poobědval a brzy jsem se vydal na další cestu. Ale běda, při stoupání do nekonečného návrší na druhé straně ztratilo patrně i kouzelné slovo průt svou sílu. Řval jsem je mocně jako lev, prutoval jsem slaďounce jako cukruje hrdlička, ale Modestína se nedala ani obněkčit, ani zastrašit. Zarputila držela stále jen svůj krok. Pohnula ji jen rána, a to ještě jen na vteřinu. Musel jsem jít v patách za ní a stále jí prutem zpracovávat. Ustat v této jistě neušlechtilé činnosti jen na okamžik hned zase upadla do své soukromé záliby. Myslím, že jsem ještě nikdy neslyšel o nikom v tak bídném postavení. Musel jsem ten den dojít až k jezeru Buše, kde jsem se chtěl utábořit, než zapadne slunce. Abych se mohl těšit tou nadějí, Musel jsem stále trýznit to nebohé zvíře, tak trpělivé a tak skromné. Protivilo se mi již stále svištění mého prutu, kterým jsem jí rozdával rány. Když jsem se na ni zadíval, zdála se mi jednu chvíli tak trochu podobná jedné známé paní, která mě kdysi zahrnovala laskavostí a proto mi má surovost připadala tím hroznější. Aby se mé soužení ještě zhoršilo, Potkali jsme jiného osla, který se docela podle libosti volně proháněl u cesty. A tento druhý osel byl náhodou mužský. Seznámil se s modestinou a z radosti se škádlili, jenže já se musel rozehnat ten mladý pár od sebe a utlouci jejich mladé zanícení novým horečným výpraskem. Kdyby byl měl ten druhý osel v těle jen špetku mužnosti a v srdci lásky, byl by se na mne vrhl zuby i kopity. Ale měl jsem jakousi útěchu v tom, že tenhle gentleman byl zcela nehoden modestininy lásky. Nicméně mě ta příhoda zarmoutila jako vůbec vše, co dokazovalo ženskost mé oslice. Cestou z hůru za bezvětří bylo v údolí palčivé vedro a k tomu všemu jsme měli prudké slunce v zádech. Musel jsem však s Rákoskou pracovat tak vytrvale, že mi stále pod čela stékal do očí. Také mi každou chvíli hrozilo, že se mé zavazadlo, košík a kožený kabát ošklivě svezou na některou stranu. I musel jsem několikrát Modestínu zastavit právě v tu chvíli, kdy jsem ji konečně přece přinutil do přiměřeného kroku asi dvě míle za hodinu, abych popotáhl, postrčil, na hřbetě srovnal a znovu upravil její náklad. V Iselu se konečně sedlo se vším, co na něm bylo, převrátilo, spadlo a válelo se v prachu zrovna pod břichem Modestýny. Jakoby je to však nikterak nepotěšilo, nezadržitelně táhla dále a jen se zdálo, že se usmívá. Přišla k nám společnost, muž, žena a dvě děti, obstoupila nás v polokruhu a svým příkladem ji ještě dodávala odvahy. Čertova to byla práce a čertovo soužení, než jsem své věci zase náležitě složil, ale jen to bylo hotovo, hned se to zase bez váhání převážel na druhou stranu a se smeklo. Posuďte sami, zda mi z toho nebylo horko. A přece se nikdo nenabídl, že mi pomůže. Ten chlap mi arci povídal, že bych měl mít zavazadlo docela jinak upraveno, ale doporučil se mu, neumíli mi vtísně poradit nic moudřejšího, že by bylo lépe držet jazyk za zuby. A ten dobromyslný pes, usmívaje se, se mnou souhlasil. Byla to odporně trapná chvíle. Musel jsem se prostě spokojit s jedním zavazadlem na bodestině, a jako svůj podíl v rozdělení břemene sám vzít ostatní část výbavy, prut, litrovou čutoru, kožený kabát, ještě k tomu notně zatížený v kapsách, dvě libry černého chleba a otevřený košík s jídlem a lahvemi. Myslím, že mohu o sobě prohlásit, že mi nechybí velkodušnost, neboť jsem se toho neslíchaného a nevídaného břemene ani nelekl. Rozdělil jsem si je, Bůh ví, jak jsem na to přišel, tak, aby se příjemně neslo a potom jsem Modestínu kormidloval dále osadou. Snažila se, byla to její stáhlá vlastnost, zajít do každého domu, zaběhnout na každý dvůr po celé osadě. A jak jsem byl obložen bez ruky volné ku pomoci, žádné slovo není ani zdaleka sto vystihnout obraz mých nesnází. Nějaký kněz, maje s sebou asi šest nebo sedm jiných, prohlížel si opravovaný kostel a když viděl mé trampoty, hlučně se mi smál a jeho druhové se rovněž smáli na celé kolo. Pamatuji si, že jsem se kdysi také smával, když jsem vydával dobré lidi zápasit s protivenstvím stělesněným v takové paličaté své hlavičce a při té vzpomínce mě pojala pozdní lítost. Bylo to arci za starých krásných časů mého života, než nám nedolehlo tohle soužení. Bůh ví, že se aspoň v budoucnosti již nikdy nebudu vysmívat, umínil jsem si v duchu. Ale jak krutá je fraška těm, kteří v ní hrají. Nedaleko za osadou Modestýna, zloduchem posedlá, našla zalíbení v jedné postraní cestě a zarputile se jí držela, nechtějíc z ní sejít. Odhodil jsem všechna svá zavazadla a, stydím se nyní přiznat se k tomu, udeřil jsem tu bídnou říšnici dvakrát po hubě. Žalostné bylo podívání, jak zdvihla hlavu a přivřela oči, jako by čekala další ráno. Už jsem měl na krajičku pláč, ale moudře jsem se rozhodl pro něco rozumnějšího. Rozložil jsem se pohodlně u cesty a oddávaje se konejšivému účinku tabákového opojení, posilovanému douškem pálenky, uvažoval jsem o svém postavení. Zatím Modestina přežvěkovala kus černého chleba a tvářila se přitom šibalsky zkroušeně. Bylo zřejmé, že musím přinést oběť bohům z troskotání. Odhodil jsem prázdnou láhev na mléko, zahodil jsem i svůj bílý chléb, který jsem určil sobě, ale s pohrdáním, odmíta je zachovat běžný průměr, nezahodil jsem černý chléb pro modestíno. Konečně jsem odhodil i studenou skopovou kýtu a šlehač na vejce, ač byly mému srdci drahé. Tak jsem tedy v košíku zjednal místo pro vše, co mi ještě zbylo, Bavec vecpal jsem tam navrh také kožený kabát. Svázav to šňůrou, zavěsil jsem si ten ranec přes rámě a ač mě šňůra řezala do masa na rameni a košík se div neplouhal po zemi, vydal jsem se přece na další cestu se srdcem mnohem lehčím. Měl jsem nyní alespoň jednu paži volnou pro Modestínu, kterou jsem krutě potrestal. Jestliže jsem měl dorazit k jezeru ještě zasvětla, světla, musela i ona své tenké nožky rozehrát o křepké melodie. Zatím už slunce zapadlo, ztrativši se v mlze před zvěst větru. A ač daleko na východních kopcích a borových lesích černých svítilo ještě několik zlatých proužků, na stezce, po které jsme se měli ubírat dále, bylo již vše skoro studeně šedé. Mezi se křížem krážem rozbíhlo mnoho vedlejších cestiček, pravé bludiště bez jediného opěrného bodu. Věděl jsem nad hlavou svůj osud, nebo spíše horský jehlan, jej ovládající, ale ať jsem volil kteroukoliv cestičku, každá se nakonec vždy od toho útesu odvrátila a kroutila se jako had zpátky k údolí nebo po pahorkatém okraji k severu. Chabnoucí světlo, blednoucí barvy, holý nevlídný kamenitý kraj, kterým jsem cestoval, budili ve mě jistou duševní skleslost. Ujišťuji vás, že má hůl nezahálela. Myslím, že každý slušný krok, který tehdy Modestina udělala, stál mě jistě aspoň dvě pádné rány. V okolí nebylo slyšet nic, než má neumdlévající bastonáda. Najednou se mi při tom lopocení můj náklad po druhé zakousl do prachu a jakoby kouzelnou mocí zasaženy, zpřetrhali se mi naráz všechny šňůry, takže cesta byla posázena mým drahým majetkem. S balením jsem musel začít znovu od začátku a poněvadž jsem si musel vymýšlet nový a lepší způsob, ztratil jsem tím jistě dobrou půl hodinu času. Zešeřilo se a housnoucí tma byla již opravdu povážlivá, když jsem konečně dospěl k nějaké pustině s pažitem, prokládaným kamením. Vypadalo to jako cesta, která vede kamkoli. Už jsem propadal pocitu nikoli nepodobnému zoufalství, když v tom jsem zahledl dvě postavy kráčet po kamenech ke mně. Šli za sebou jako dva tuláci, ale jejich chůze byla nápadná. Napřed kráčel syn, Vysoký, nepodařený, zasmušilý, jako skot vypadající mladík. Za ním šla matka v nejlepších nedělních šatech, na hlavě měla čepec se stužkou vkusně vyšívanou a nový měkký plstěný klobouk. Jak cestou kráčela ve vykasaných sukních, vypouštěla z úst nepřetržitou řadu zprostých nadávek a růhavých slov. Houkl jsem na syna. A požádal ho, aby mi udal směr. Ukázal ledabilek západu i severozápadu, zamumlal k tomu nesrozumitelnou poznámku a aniž jen na chvíli zmírnil krok, kráčel dále, jak přišel, přímo přes mou stezku. Matka jdoucí za ním přešla, ani hlavy nepozdvihla. Houkl jsem za nimi ještě několikrát, oni však bez zastávky stoupali dále po úbočí. A pro mé volání měli jen hluché uši. Konečně, pustiv Modestino, odhodlal jsem se rozběhnout se za nimi a cestou jsem halekal. Když jsem je dobíhal, zastavili se, ale matka stále ještě klela. Viděl jsem, že slušně vypadá, mateřsky ctihodná. Syn mi znovu odpověděl drsně a nesrozumitelně a chystal se vyrazit dále. Tentokrát jsem však prostě popadl za krk matku, protože byla nejblíže a omlouvaje se za to násilí, prohlásil jsem, že je nemohu pustit, dokud dne neuvedou na pravou cestu. Nikdo z nich se necítil uražen, spíše byli obměkčeni. Řekli mi, že mám prostě jít za nimi a potom se mne matka zeptala, co hodlám dělat u jezera v tuto noční hodinu. Odpověděl jsem, jako to dělají skotové otázkou, zda oni mají před sebou dalekou cestu. Odpověděla mi s novým zaklením, že mají jít pěšky ještě půl druhé hodiny. A na to se ta dvojice bez pozdravu vydala na další cestu do vrchu v houstnoucí tmě. Vrátil jsem se pro Modestinu, postrčili pruce dopředu a po příkrém výstupu jsme za 20 minut došli na kraj nějaké náhorní planiny. Přehlédl jsem v duchu svou dnešní pouť a viděl jsem, že pohled, který se mi nyní naskytl, je divoký a smutný. Món Mezánk a špičky San Julien čněli v řezavém šeru zasmušile proti studenému třpitu na východě. Pahorkatina mezi horami a mnou splinula v jednu širokou záplavu stínu. Jen tu a tam obrys některé zalesněné homole v černu, jen tu a tam bílá, beztvará záplava, vzdělávané půdy, tu a tam skvrna, kde Loar, Gazej nebo Luson putovali skalní rozsedlinou. Brzy poté jsme se dostali na hlavní silnici a mé srdce v úžase zaplesalo, když jsem takřka na dosah spatřil dost velikou dědinu, neboť by bylo řečeno, že okolí jezera je neobydleno a v jezeře, že bydlí jen ryby. Silnice byla ve večerním šeru oživena dětmi, hnali po ní domů spolí dobytek. Dvě ženy na koních seděli obkročmo jako muži, myhly se okolo mne klepavým klusem kopit. Vraceli se z kantonu, kde byli v kostele a na trhu. Zeptal jsem se jednoho dítěte, kde jsem. Řeklo mi, že v Lbuše San Nicola, Tam mě zavedlo ono zmatené bludiště cestiček a rady zrádných venkovanů asi dvě míle cesty na jich od místa, které jsem si určil na druhou stranu ctihodného vrchu. Od provázku jsem si pořezal záda nad lopatkou a ta rána mě silně pálela a bolela. Bolela mě i pravá paže, bolestí, jako by bolely zuby od vytrvalého bytí. Vzdal jsem se tedy jezera i touhy zůstat na noc venku a tábořit v přírodě a zeptal jsem se, kde je zde úberža. Hospoda v Buše San Nikola byla z těch hospod, které jsem já kdy navštívil nejubužejší. Avšak na své cestě viděl jsem potom ještě mnoho jiných a právě takových. V skutku pak byla pro ostatní hospody na této francouzské vysočině typická. Představte si stavení o dvou patrech slavicí přede dveřmi. Stáje a kuchyně byly hned vedle sebe, jako by to byl jeden byt, takže jsme se oba, Modestina a já, mohli slyšet jísti Nábytek prajednoduchý, hliněná ušlapaná podlaha a procestující jediná ložnice a ta ještě k tomu beze všeho zařízení, kromě lůžek. V kuchyni se vaří a hned také jí, v noci pak spí tam hostinského rodina. Napadne-li někoho bláznivá touha umít se, musí to vykonat veřejně u společného stolu. Strava je někdy odměřená, tvrdá ryba a omeleta bývaly dost často mým přídělem. Vína jen malá troška, pálenka pro muže ohavná a návštěva vyžrané svině chrochtající pod stolem v kuchyni a drbající se o vaše nohy není naprosto nemožnou přílohou k obědu. Za to Hostinský a jeho pomocníci se v devíti z deseti případů osvědčí jako lidé přívětiví a pozorní. Sotva překročíte práh, přestáváte jim být cizí. A ač jsou tamní venkované hrubí a na silnicích neomalení, sedíte-li u jejich krbu, cítíte u nich příchuť vlídnějšího chování. V buše například jsem si otevřel čutoru svého božole a pozval jsem hostinského, aby si připil. Vzal si jen málo. Já jsem toho vína veliký libent, rozumíte, vykládal mi. A mohlo by se stát, že by vám tam nic nezbylo. V těchto křováckých hospodách se očekává, že budete jíst svým nožem. Nepožádáte-li o něj výslovně, nepodají vám žádný. Stůl je zcela prostřen, stojí-li na něm sklenice, leží pecen chleba a jedna železná vidlička. Mému noži se Bušecký hostinský nemohl vynadivit a pero vzbudilo nevýdaný úžas. Tohle bych se byl nikdy nepomyslil, prohlásil a dodal. Vsadil bych se, potěškává je můj nůž v ruce, že vás stál jistě aspoň pět franků. Když jsem mu řekl, že mě stál dvacet, skoprněl. Byl to mírný, milý, rozumný a přívětivý staroušek, úžasně nevědomý. Jeho žena, jejíž chování už nebylo tak milé, uměla číst a ať se domnívám, že to sotva kdy v životě zkoušela. Měla dost rozumu a mluvila s úsečným důrazem jako královna vládnoucí roštu. Můj muž je trouba, řekla zlostně pokivujíc hlavou. Je jako ten dobytek. A to staré dobrotisko také hlavou naznačovalo, že to uznává. Ani od ní nebyl to však projev pohrdání a ani od něho studu. Tu skutečnost přijímali oba s oddanou upřímností a víc se již o tom nemluvilo. Mně podrobili křížovému výslechu o důvodech a účelu mé cesty. Jeho žena věc naraz pochopila a hned mi načrtla, co bych měl pojmout do své knihy, až se vrátím domů. Zda lidé na tom a tom místě klidí úrodu či neklidí. Zda jsou tam lesy, něco o a obyčejích, co například já a pán domu vám říkáme, přírodní krásy a tak dále. A zeptala se mne pohledem. Je to právě tohle, ujistil se mi. Vidíš, dodala obrátivši se přitom na manžela. Já jsem to hned pochopila. Velmi jsem oba zaujal vypravováním o svých příhodách a nehodách. Ráno, řekl manžel, vám urobím něco lepšího, než je tahle vaše rákoska. Takový neřád je ani neucítí. Je to tak, jak se říká v přísloví, dýrkom an án. Mohl byste ji zmlátit do němoty, přece se s ní nedostanete nikam. Něco lepšího? Netušil jsem, co mi asi nabídne. Ložnice byla se dvěma lůžky. Jedno jsem dostal já, ale přiznávám se bez mučení, že jsem se trochu styděl, když jsem viděl, jak se do druhého ukládají mladí manželé s dětskem. Byla to má první zkušenost toho druhu a kdybych měl snad přitom mít stále takové podivné a hloupé pocity, modlím se k Bohu, aby to byla zároveň má zkušenost poslední. Hříšných očí jsem neotevřel a o té ženě nevím zhola nic, ledaže měla krásná ramena, a zdálo se, že se mne ani zamák nestydí. Popravdě byla to situace mnohem trapnější pro mne než pro ten mladý pár. Dva manželé se spolu snadno udržují v náladě, na osamělém pánovi však je zardít se studem. Avšak nemohl jsem než své pocity přičítat také onomu manželovi a snažil jsem se získat jeho schovývavost kapkou pálenky ze své čutory. Vypravoval mi, že je bednář z Allé a že jede do San Etienne za prací, že prý v tísni šel za osudným voláním jakéhosi výrobce zápalek. Mě Arci velmi pohotově odhadl na obchodníka s vínem. Ráno, bylo to v pondělí 23. září, jsem se probudil první a proviněle jsem pospíchal s oblékáním, Abych se klidil z ložnice a nepřekážel mladé paní Bednářové. Vypil jsem sklenici mléka a vydal jsem se na výzkumnou cestu po okolí Bušetu. Byla krutá zima, šedivé, větrné, zimní ráno. Mraky mlhy se válely nízko a rychle. Po obnažené pláni hvízdal vítr a jedinou barevnou skvrnu bylo vidět daleko na Mon Mezang a za východními pahorky kde obloha ještě nesla oranžové zbarvení raných červánků. Bylo pět ráno a čtyři tisíce stop nad mořem. Musel jsem si zavořit ruce do kapes a klusat. Lidé se pomalu trousili do práce na polích ve skupinách. Chodili po dvou a po třech, všichni se po mně otáčeli a vyjeveně civěli na cizince. Včera večer jsem je viděl, když se vraceli domů a nyní jsem je opět viděl odcházet zase do polí. To byl bušecký život v kostce. Když jsem se vrátil do hostince na krapec snídaně, hostinská v kuchyni česala dceři vlasy. Pochválil jsem ji je, jak jsou krásné. Ach nikoli, bránila se matka, nejsou tak krásné, jak by měly být. Hleďte, jsou příliš jemné. Tak moudří venkované sami sebe utěšují, není-li sama příroda dost příznivá a zvláštním demokratickým postupem se stává, že o vzoru krásy rozhodují vady většiny. A kde je mesie? Tázal jsem se. Pán je nahoře, odpověděla. Dělá vám bodec. Požehnán buď muž, který vynalezl bodec. Požehnán buď hostinský v buše San Nikola, který mě naučil bodce užívat. Tato prostá hůlka, se špendlíkem dlouhým jen asi osminu palce, byla žezlem, když mi je vkládal do rukou. Od té chvíle byla Modestina mou otrokyní. Jediné bodnutí a přešla nejlákavější vrátka do chléva bez povšimnutí, jediné bodnutí a hned vyrazila statnými drobnými krůčky, které požírali míle. Nebyla to v celku nějak zvláštní rychlost, a při nejskvělejším výkonu jsme potřebovali čtyři hodiny, abychom urazili deset mil. Ale jak nebeská to byla změna od včerejška. Už žádné mávání ošklivým kijem, žádné mlácení rákoskou, až zemdlená ruka bolí, žádné širokohubé výkony řečnické, nýbrž jen jemné šlechtické šermování. Co na tom, že tu a tam, na modestinině Myškově šedém, k línu podobném trupu vyskočila kapka rudé krve. Já bych si na mou věru braději přál zařídit to jinak, ale její včerejší kousky z mého srdce na dobro vyčistily všechny záchvěvy lidskosti. Jestliže se ta umíněná ďábice nedala ani dost málo získat v vlídností, muselo to jít s bodáním. Zima byla velmi řezavá a kromě družiny žen na koních rozkročmo sedících a potom dvou poštovních běhounů bylo na silnici smrtelně pusto po celou cestu do Pradel. Stěží si vzpomínám na jednu jedinou příhodu. Přes lán obecních polí přiběhlo na vstříc hezké hříbátko se zvonkem na krku. Několikrát hrdinsky vtáhlo do sebe nozdrami vzduch, a navětřilo jako někdo, kdo se chystá k velikým činům. Náhle, jako by se bylo v mladém, nezralém srdéčku rozmyslilo, otočilo se a uhánilo odtamtud tak překotně, jako přiběhlo, přičemž mu na krku zvonek vesele klinkal. Dlouho potom viděl jsem stále ještě jeho ušlechtilé, hrdé držení těla, jak stoupalo po svahu a slyšel jsem hlas jeho zvonku. A když jsem se pustil silnicí, Bzučení telegrafních drátů jako by ještě dále hrálo tu též melodii. Pradel leží na ubočí vysoko nad Aliérou, uprostřed bohatých luk. Všude sekaly otavy a celý kraj daleko široko voněl onoho studeného podzimního rána předčasnou vůní sena. Na protějším břehu Aliéry půda na míle daleko stále stoupala k obzoru. Žlutohnědá podzimní krajina s černými skvrnami jehličnatých lesů a bílými silnicemi probíhajícími mezi pahorky. Nad tím vším rozestřeli mraky jednotvárný narudlý stín, smutný a trochu výhružný, zvětšující výšku i vzdálenost, v kterémž to osvětlení hadovitě klikaté stuhy silnice zvyšovaly a zesilovali svůj reliéfní dojem. Byl to obraz neveselý, pro poutníka však dráždivě vábivý. Byl jsem totiž nyní na samém kraji vůle a vše, co jsem viděl, leželo již v jiném kraji divokém živudónu, hornatém, nevzdělávaném, kde teprve nedávno byly vykáceny lesy ze strachu před vlky. Vlci, ach, jak se zdá, Vlci jako loupežníci se přímo poutníku vyhýbají a prchají před ním. Můžeš se potloukat všude po celé pohodlně přístupné Evropě a nesetkáš se s dobrodružstvím, které by bylo hodno toho jména. Zde však, jestliže kde jinde, byl si na pokraji naděje. Neboť zde v tomto kraji žila bestie. Napoleon Bonaparte všech vlků. Jak skvělá byla jeho životní dráha. Po deset měsíců, Žil si volně v doupatech živudónu a vyvaré, požíral ženy a děti a pastýřky proslulé krásou. Pro Pronásledoval ozbrojené jezdce, v pravé poledne byl spatřen, jak po královské silnici žene poštovní vůz i s poštovním panáčkem a jezdcem před vozem, jak vůz i jezdec před ním prchají v šíleném trysku. Bylo na něj upozorněno plakáty jako na politického provinilce, a na jeho hlavu byla vypsána odměna 10 tisíc franků. A přece, když konečně byl zastřelen a poslán do Versailles, hle, praobyčejný vlk a nad to malý. A ačkoliv se mohl dosahovat od pólu k pólu, napsal Alexander Pope, malý kaprál, otřásl Evropou, kdyby byli všichni vlci jako tenhle, byli by na dobro změnili světové dějiny. Elie Bertet z něho udělal hrdinu své novely, kterou jsem četl a nepřeji si ji číst po druhé. Pospíšil jsem si s dopolední svačinou a obrnil jsem se proti upřímnému přání paní Hostinské abych navštívil naši paní Pradelskou, která vykonala již mnoho zázraků, ač je jen ze dřeva. Ani ne za tři čtvrti hodiny bodal jsem už zase Modestínu po příkrém svahu vedoucím do Longoň na Aliéře. Po obou stranách silnice se hospodáři na velikých prachových polích připravovali na budoucí jaro. Každých 50 jardů se spřežení hloupých volů se širokou šíjí trpělivě plahočilo s pluhem. Viděl jsem jednoho z těch mírných, strašlivých otroků hroudy, který se nedadále začal zajímat o nás, o Modestínu a o mne. Dolní brázda, kterou orál po svahu dolů, ležela k silnici v úhlu a jeho hlava byla přivázána pevně ke jihu, jako jsou kariatidy pod těžkou římsou. Stočil však aspoň veliké poctivé oči a přežvikuje, provázel nás svým pohledem, dokud mu pán neporučil obrátit pluch a vystupovat dále po poli vzhůru. Ode všech těchto radlic vyorávajících brázdy, od noh volů, od dělníka tu a tam pracujícího a motykou rozkopávajícího suché hroudy, odnášel vítr jemný prach velmi podobný kouři. Byla to krásná krajina plná práce, dechu venkova. Při dalším sestupu se živudonská vysočina stále přede mnou tyčela k nebi. Den předtím jsem přešel Loáru, nyní jsem musel přejít Aliéru. Tak blízko vedle sebe jsou tyto dvě řeky ve svém dětství. Právě na mostě v Longoň, když se dlouho slibovaný déšť začal spouštět na zemi, oslovilo mě nějaké asi sedmileté nebo osmileté děvčátko obřadnou frází Dusk Učinilo to tak vznešeně, že mě rozesmálo. Ale to jí zřejmě tělo do živého. Byla to asi jedna z těch, které pro sebe žádají úctu. Stála a dívala se za mnou v tichém rozhorčení, když jsem přecházel most a vstupoval do kraje Živudonského. Horní žudol. Také tam byla velmi obtížná cesta blátem a bahnem. A nikde v celém tom kraji nebylo nic podobného hostinci, nebo obchodu s potravinami, kde by se mohlo občerstvit slabší tělo. Poutníková cesta John Bunyan Táboření pod mě. Dalšího dne, v úterý 24. září, bylo již po druhé hodině odpoledne, když jsem dopsal svůj deník a opravil chlebník, neboť jsem se rozhodl nosit dále chlebník a nezlobit se již s košíkem. A za půl hodiny poté jsem se vydal na další cestu do le, -le Evec, místa na kraji Merkoárského lesa. Bylo řečeno, že muž tam dorazí za půl druhé hodiny a já jsem nepokládal za příliš domýšlivý odhad, že muž obtížený oslicí urazí tutež vzdálenost za čtyři hodiny. Po celou cestu z Longoň nahoru střídavě pršelo a padaly kroupy. Vítr byl stále čerstvý, ač mírný. Hromady pospíchajících mraků, některé vlekly s sebou závoje prudkých pršek, jiné byly nakupeny a prosvítavé, jako by slibovali sníh, vyvalily se od severu a pronásledovaly mě po celou cestu. Brzy jsem se dostal z obdělávané kotliny Aliéry daleko od orajících volů a podobných obrázků kraje. Slatiny, mokrá vřesoviště, skupiny skalisek a borovic, březové lesíky, vše ozdobené podzimními žlutými barvami jako drahým kamením, tu a tam několik nahých chatrčí a holých polí, to byly význačné známky této krajiny. Kopce a údolí střídala tam údolí a kopce. Malé, zelené a kamenité stezky Proskot vbíhaly do sebe a vybíhaly ze sebe ve spolek, štěpily se ve tři, čtyři, ztrácely se v močálu, jako by se byly propadly a objevovaly se zase tu a tam na stráních a kopcích nebo na okrajích lesů. Do Šelár přímé cesty nebylo a nebylo ani snadné projít v tom nerovném kraji nepomíjejícím bludišti cestiček a stezek. Jistě byly již asi čtyři hodiny, když jsem došel do Saně a pokračoval jsem v pochodu těše se, že mám spolehlivý záchytný bod. Za dvě hodiny poté, když tma rychle houstla, větrem ukolébáván, vyšel jsem z borového lesa, kterým jsem dlouho putoval a našel jsem nikoli vytouženou vesnici, nýbrž další močál mezi kopci. Nějakou dobu jsem slyšel znění zvonců, které nosí na krku skot. A nyní, když jsem vyšel z lesa, spatřil jsem na blízku asi 20 krav a snad ještě více černých postaviček, které jsem pokládal za děti, třeba že mlha zatím zveličila jejich obrysy takřka k nepoznání. Tyto zjevy všecky mlčky chodili dokola za sebou, hned se brali za ruce, Hned se zase proplétali v řetězech a ve spolek se ukláněli. Dětský tanec vždy mocně působí na nevinou a živou duši, ale jež to se nad močálem snášala noc, bylo možné vidět v něm fantastický rejvíl. I já, ač jsem dobře sečtělý v Herbertu Spencerovi, jsem cítil, že na chvíli padá mi na mysl těžké mlčení. V zápětí jsem bodcem pobídl Modestinu kupředu, a vedl jsem je jako loď kormidla zbavenou na volná místa. Na stezce šla zarputěle stále kupředu podle své vůle, jako by ji postrkoval příznivý vítr. Ale jak se dostalo na bažinu nebo do vřesoviště, ztratilo to zvíře hlavu. Snaha zbloudilého poutníka chodit stále dokola byla u ní vyvinuta do té míry, že se jí stala vášní. I musel jsem vynaložit všechno své kormidelnické umění i sílu, abych ji aspoň na jednom pólu udržel v slušné přímosti. Zatímco jsem se takto zoufale potácel bahniskem, mizeli pomalu děti i dobytek, až konečně zbyl jen jeden pár děvčat. U těch jsem hledal poučení o směru své další pouti. Venkované bývají z pramálo ochotni poradit poutníkovi na jeho cestě. Nějaký starý děs se prostě zatáhl do svého domku jako hlemíšť do ulity a zatarasil přede mnou i vchod. A mohl jsem se ukřičet do němoty a odříci si pěsti do krve, boucha jen na dveře, on mi nastavoval stále jen hluché ucho. Druhý, který mi sice udal směr, já se mu však, jak jsem potom zhledal, dobře neporozuměl, díval se s božským klidem na mne, ač viděl, že jdu chybně a nijak mne na to neupozornil. Čerta se staral o to, zda neprobloudím celou noc po horách. A což ty dvě holky, to byl pár povedených, nestoudných, lstivých tulaček, které myslí jen na neplechy. Jedna na mne vyplázla jazyk, druhá mi poradila, abych šel za kravami a obě se přitom hyhnaly a stále se jen loktem poštuchovaly. Živodonská bestie prý sežrala na sto dětí z tohoto kraje. Začal se nyní na ní myslit s účastenstvím. Nechal jsem ty holky běžet a protloukal jsem se dále mokřinou. Dostal jsem se do jiného lesa a na cestu dobře znatelnou. Stmívalo se valem. Modestina z nenadání začala větřit něco nekalého, Sama od sebe zlepšila krok a od té chvíle mě už nezlobila. Byla to první známka ducha, kterou jsem na ní mohl pozorovat. Zároveň se vítr osvěžil v poloviční vychr a od severu se z oblohy snesl další notní liák. Za lesem spatřil jsem v soumraku několik rudých oken. Byla to samota fuzilik, tři domky přilepené na stráně u březového lesíka. Tam jsem našel příjemného staříka, který mě v dešti nedaleko doprovodil, aby prý mě bezpečně složil na silnici do šeláru. O odměně nechtěl ani slyšet. Třepal rukama nad hlavou, skoro jako by hrozil, a s pronikavou výřečností ji odmítl, užívá je čistého patoá. Zdálo se, že konečně je vše v dobrém stavu. Začal jsem myslit na jídlo a na teplo u krbu a v prsou jsem cítil, že mi srdce tone v příjemné pohodě. Běda, v skutku jsem byl na samém okraji nových, větších soužení. Z nenadání se jakoby naraz snesla noc. Býval jsem často venku za temných nocí, ale nikdy jsem neviděl noci temnější. Slabé záření na skalách, lesk dobře ušlapané cestičky pod nohama, houšť jako rouno, noc vsazená do pouzdra noci nebo strom, to bylo vše, co jsem mohl ještě rozeznat. Obloha prostě byla temnota rozklenutá nad hlavou. I letící mraky se hnaly svou cestou, neviditelné lidskému oku, na délku paže jsem nemohl rozeznat svou ruku od cesty, ani na stejnou vzdálenost bodec od pažitu nebo od oblohy. Cesta, po které jsem se ubíral, brzy se na skalnaté loučce roštěpila, je to tam v tom kraji zcela obvyklé, ve tři nebo čtyři nové. Protože Modestina již dříve projevila tolik zájmu pro vyšlapané stezky, chtěl jsem v té tísni vyzkoušet její důvtip. Jenže důvtip osla není ničím jiným, než to, co to slovo samotné říká. Za půl minuty obcházela dokola mezi několika balvany přesně tak, jak byste od zbloudilého osla očekávali. Byl bych se již dávno utábořil, kdybych se byl včas na to náležitě připravil. Ale poněvadž pochod měl být krátký, nevzal jsem si ani víno, ani chléb pro sebe a pro svou dámu jen něco málo přes půl libry. K tomu přidej, že jsme byli oba náležitě promočeni deštěm. Ale kdybych byl mohl sehnat trochu vody, byl bych se přesto utábořil na mítině. Voda mi však zcela chyběla, byla tu leda dešťová a proto jsem se rozhodl vrátit se do fuzilik a požádat o průvodce, který by mě dovedl ještě další část cesty, ještě trochu dále propůjči mi svou vedoucí ruku. Rozhodnutí bylo snadné, těžké však bylo je vykonat. V této přímo do uší hřvoucí tmě neměl jsem jistotu v ničem, jen ve směru větru. Nastavil jsem mu tedy obličej. Cesta zmizela, Šel jsem přes pole, brzy volně mokrou plání, brzy zase stísněn skalními stěnami, po kterých ani Modestína nebyla stož plhat. Po druhé jsem spatřil osvětlená okna. Tentokrát však byla jinak se skupina. Nebyl to fuzilik, nýbrž fuzilak. Samota místem sice jen málo vzdálená od Oné, duchem však a smýšlením obyvatel nahony od ní. Modestinu jsem přivázal k vrátkům a spíše hmatem jsem si hledal cestu dále, klopítal jsem mezi balvany, vlekl se do půly nohou v bahně, až jsem se konečně dostal ke vchodu do samoty. V prvním osvětleném domku byla nějaká stařena, která mi vůbec nechtěla otevřít. Nemohla, byla sama doma a k tomu byla chromá. Křičela tedy na mne dveřmi, abych se zeptal u souseda, tam prý je mužský, který může pomoci, bude-li chtít. U souseda jsem je donutil, aby přišli alespoň ke dveřím muž, dvě ženy a děvče. Přinesli si dvě svítilny, aby si prohlédli poutníka. Muž nevypadal zlé, měl však poťouchlý úsměv. Opřel se o trám ve dveřích a poslouchal mě, jak vypravuji svůj příběh. Požádal jsem jen o průvodce do šeláru. Sekme vevu Ilfinoa řekl. Odpověděl jsem mu, že to je právě důvod, proč scháním pomoc. Rozumím, řekl na to, dívaje se nepřívětivě. My de Silapin. Byl jsem ochoten zaplatit. Zavrtěl hlavou. Nabídl jsem až deset franků, ale on stále jen vrtěl hlavou. Řekněte si tedy sám, pobízel jsem ho. Syny pasa, Vypravil konečně ze sebe se zřejmými nesnázemi. Myž je ne pas de la porte, ale já nepřekročím práh. Trochu jsem se dohřál a zeptal jsem se ho, co mi tedy doporučuje udělat. Kam chcete ještě dále za šelár, Tázal jsem mne místo odpovědi. No do toho vám nic není, opáčil jsem, neboť jsem nehodlal trpět jeho zvířecí zvědavost. V mé nynější tísni je to zcela bez významu. C'est vrai, ça? uznával se smíchem. Oui, c'est vrai, edu venedu. I někdo lepší než já by se byl cítil podrážděn. O, řekl jsem, na vaše otázky odpovídat nehodlám, nemusíte se tedy namáhat s vyptáváním. Je už toho velmi pozdě. Potřebuji pomoci. Nechcete-li mi ukázat cestu sám, pomozte mi aspoň najít někoho jiného ochotného. Hola, zvolal z nenadání. Nebyl jste to právě vy, který procházel lukami, dokud byl ještě den? Ano, ano, přisvědčovalo horlivě děvče, které jsem teprve nyní poznal. Byl to ten mesie. Doporučila se mu, aby šel za kravami. Vy, slečinko, vy jste, řekl jsem, farse. Ale, dodal muž, proč u všech čertů jste ještě zde? Co jste dělal? U všech čertů, pravda, na mou duši, ale byl jsem zde. Veliká věc, řekl jsem, je udělat tomu konec. A znovu jsem ho vyzval, aby mi pomohl najít vůdce. Seké opakoval. Seky finua. No dobře, řekl jsem. Vezměte si jednu svítilnu. Ne, vykřikl, potlačuje nějaký nápad a znova se ohradil jedním ze svých dřívějších výroků. Já prách nepřekročím. Podíval jsem se na něj. Věděl jsem, že v jeho obličeji zápasí nepředstíraná hrůza s nepředstíraným studem. Usmíval se lítostivě a vlažil si rty jazykem jako dopadený školáček. Načrtl jsem mu krátce svůj stav a požádal jsem ho o radu, co dělat. Nevím, odpověděl. Já prách nepřekročím. V pozadí byla bestie živudonská. O tom již nebylo pochybnosti. Pane, řekl jsem hlasem co nejdůraznějším. Vy jste zbabělec. S těmito slovy obrátil jsem se k té rodině zády. Pospíchala uchýlit se do své pevnosti. A znova se zavřely prokleté dveře, napřed jsem však zaslechl smích. Filia Barbara, páter Barbarior. Řekněme to v množném čísle živudonské bestie. Svítilny mě trochu oslnily. Ploužil jsem se potom nejistě a v rozpacích mezi kameny a hromadami odpadků. Ve všech ostatních domcích na samotě byla tma a ticho, a ať jsem tu a tam zaklepal na dveře, klepání zůstalo bez odpovědi. Byla to zlá zkušenost. Proklína je, odcházel jsem z fuzilaku. Zatím přestalo pršet a vítr, který se dosud neutišil, vysušoval mi kabát i kalhoty. Nic na plat, pomyslel jsem si, voda sem, voda tam, musím se zde utábořit. Dříve však bylo třeba vrátit se pro Modestínu. Nepochybuji, že jsem aspoň 20 minut tápal po tmě, hledaje si cestu spíše hmatem, než jsem v temnu našel svou paní. A nebýt nevlídný služeb močálu, do něhož jsem stále znova zapadal, byl bych ji snad nevidomý hledal do rána. Dalším úkolem bylo najít si přístřeší někde v lese, neboť foukal studený a bouřlivý vítr. Jak se stalo, že jsem v tom hojně zalesněném kraji hledal tak dlouho, než jsem les našel, je rovněž jedno z nerozřešených tajemství z dobrodružství onoho dne. Ale přísahal bych, že jsem k tomu objevu potřeboval skoro hodinu času. Konečně se mi po levici začaly objevovat temné stromy a najednou, když jsem přešel cestu, odstl jsem se přímo před jeskyní nejtemnější temnoty. Říkám tomu jeskyně bez nadsázky. Vstoupit pod tu klenbu z listí bylo jako vejít do vězení. Hmatal jsem okolo sebe, až jsem nahmatal silnou větev, ke které jsem přivázal modestinu, vyhublou, promoklou, skleslou oslici. Potom jsem stáhl zavazadlo, položil jsem si je u stěny na kraji cesty, a rozepěl jsem řemeny. Věděl jsem docela dobře, kde je svítilna, ale kde jsou svíčky. Hmatal jsem, hrabal v přeházených věcech a jak jsem tak hmatal, zavadil jsem bez děky olihovou lampu. Spása. Ta mi také dobře poslouží. V korunách stromů byl neunavně vítr, slyšel jsem, jak větve na sebe narážejí a listí šustí na půl míle do lesa. A přece mé tábořiště nebylo jen černé jako smůla, ale i podivuhodně chráněné. Od druhé zápalky chytil knot. Světlo bylo sice kalné a kmitavé, odřízlo mě však od světa a temnotu okolní noci zdvojnásobilo. Modestinu jsem ovázal pohodlněji a olomil jsem jí půlku černého chleba k večeři. Druhou půlku jsem jí nechal na ráno. Potom jsem si složil všechny potřebné věci, abych je měl na dosah, zul jsem si mokré boty a gamaše a zabalil jsem je do nepromakavého plátna. Upravil jsem si tlumok jako podušku, přikryl jsem je tím cípem, který mi sloužil jako výko pytle, vklouzl jsem dovnitř a skrčil jsem si jako bambíno. Otevřel jsem plechovku s boloňskými uzenkami, Ulomil jsem si tabulku čokolády a to bylo vše, co jsem měl k snědku. Snad to ve vás budí odpor, jedl jsem to však dohromady, ukusuje z té i z oné strany jako maso a chléb. Spláchnout tuhle bouřící se míchaninu mohl jsem jen douškem pálenky nápoje, který sám je nechutný. Ale byl jsem ve zvláštním postavení a měl jsem hlad. Najedl jsem se dobře a vykouřil jsem jednu z nejchutnějších cigaret v životě. Potom jsem si do slaměného klobouku vložil kámen, stáhl jsem si cíp kožené čepice na oči a na šíji připravil jsem si kruce revolver, a dobře jsem se schoulel mezi ovčími kožešinami. Zprvo jsem nevěděl, zda usnu, a budu moci spát, nebo jsem cítil, že mi srdce bije prudčej než jindy jako by bylo příjemně vzrušeno, ale můj duch o takovém vzrušení nic nevěděl. Sotva se však oční víčka semkla. Vyronila se mezi nimi jemná, lepkavá hmota a víčka se již nechtěla oddělit. Ukolébával mě vítr, hrající na větve stromu. Někdy po několik minut znělo to jako stálý, stejně vysoký tón, který se ani nezvyšoval, ani nesnižoval, a hned se zase nadýmal a pukal jako veliký praskající drtič. Stromy mě celého skropily velikými kapkami, které na nich ještě zbyly po odpoledním dešti. Ve své venkovské ložnici jsem každou noc poslouchával tento šálivý koncert větru mezi stromy. Ale buďže byl rozdíl ve stromech, nebo v poloze kraje, nebo protože jsem sám byl pod širým nebem a v prostřed toho všeho dění. Tentokrát skutečně vítr zpíval jinou píseň v lesích Živudonských. Poslouchal jsem a poslouchal, a zatím mě ponáhlu spánek pojímal ve svou náruč a podmaňoval si mé myšlenky i smysly. Ale přece mé poslední úsilí v ještě bdělém stavu bylo poslouchat a rozeznávat, a poslední okamžiky vědomí byly vyplněny úžasem a podivem nad neznámou melodií. Která mi zněla v uších. V temné noci probudil jsem se dvakrát. Jednou, když mě tlačil kámen pod spacím pytlem, a po druhé, když nebohá, trpělivá modestina ve zlosti začala dupat a hrabat na cestě. Jen nakrátko jsem procitl k vědomí a zalhédl jsem několik hvězd nad hlavou i krajkový okraj listí, rýsující se na obloze. Když jsem se probudil po třetí, ve středu 25. září, byl již svět zaplaven modrým světlem matkou svítání. Viděl jsem, jak listí ve větru pracuje i pruh silnice. A po otočení v hlavu spatřil jsem Modestínu přivázanou k bříze. Stála napůl přes cestu obraz nenapodobitelné trpělivosti. Znova jsem zavřel oči a zamyslel jsem se nad zkušenostmi včerejšího večera i noci. Překvapilo mě, jak snadná a příjemná to byla zkušenost i v tomto bouřlivém počasí. Kámen, který mě potrápil, by tam nebyl býval, kdybych nebyl donucen utábořit se naslepo v temné noci. Ale neměl jsem již žádné jiné nepohodlí, leda když mé nohy mezi směsí všelijakých věcí ve spacím pytli narazily na svítilnu nebo na druhý svazek pejrátovi historie pastýřů pouště. Ba nepocítil jsem ani zimu a chlad. A když jsem procitl, byl jsem neobvykle lehký, svěží a měl jsem jasné myšlenky. Po této úvaze jsem se oklepal, obul jsem si boty i gamaše a rozlomy v poslední zbytek černého chleba modestíně Rozběhl jsem se po okolí zjistit, ve které končině světa jsem procitl. Odysseus vysazený na Itace, jehož mysl bohyně ještě neuklidnila, nebyl příjemněji ošálen. Po celý svůj život jsem toužil po dobrodružství, čistém, nevášnivém dobrodružství takovém, jaké se naskytovalo v dávných dobách hrdinům na cestách. A proto, když jsem ráno shledal že jsem kdesi v nahodilém lesnatém zákoutí v Živudon, nevěda, kde je sever a kde jich, tak cizí svému okolí jako první člověk na světě, vnitrozemský trosečník. Bylo mi, jako by se byla proměnila ve skutek část mých denních snů. Byl jsem na kraji malého březového lesíka, do nějž tu a tam bylo přimícháno několik buků. Vzadu sousedil s jiným lesem, borovým, a vpředu řídl a zvolna přecházel do mělkého travnatého údolí. Kolem dokola byly holé pahorky, některé blíže, některé dále, podle toho, jak se perspektiva zavírala nebo otvírala, ale žádný z nich zřejmě nebyl o mnoho vyšší než ostatní. Ve stromech skuhral vítr. Na břízách se třepetaly zlaté skvrny pozdního podzimu. Nad hlavou se mi klenula obloha plná pruhů a stuch páry, letěly, mizely, znova se objevovaly, jak je vítr honil po obloze, otáčely se okolo osy jako vlček. Bylo to divoké počasí a hladová zima. Snědl jsem trochu čokolády, spolkl lok pálenky a než mi zimou skřehly prsty, vykouřil jsem cigaretu. Když jsem to vše vykonal, složil jsem si zase svá zavazadla a upevnil jsem je oslici na sedlo. Přiblížil se po špičkách den k východnímu zápraží. Sotva jsme ušli několik kroků uličkou mezi ploty, slunce mě stále ještě neviditelné, rozhodilo zlatou záři na několik zachmuřených hor, ležících v řadě vedle sebe po východním obzoru. Měli jsme vítr v zádech. Štiplavě nás pobízeje, Hnal nás bez oddechu ku předu. Zapěl jsem si kabát a putoval jsem dále. Celý svět mi byl milý. Najednou, hle, v zákoutí, vždyť je to fuzilik. Objevil se opět přede mnou. A nejen to, byl tam také ještě onen milý stařík, který mě včera večer vyprovodil tak daleko. Spatřiv mě nyní podruhé, vyběhl z domku a s hrůzou spráskl ruce nad hlavou nešťastníče zvolal, co to je tohle? Vypravoval jsem mu, co se stalo. Tleskal starýma rukama o sebe jako klape větrný mlín, při pomyšlení, jak lehce mě propustil. Když však slyšel o tom nerudném chlapovi z fuzilaku, upřímně se rozlobil a velmi ho to mrzelo. Tentokrát však prohlásil, nebude už žádného omylu. Protože byl silně revmatický, kulhal vedle mne asi půl míle, dokud jsem neměl takřka na dohled šelár cíl, za kterým jsem se honil tak dlouho. Šelár a Lik. Mám-li být upřímný, zdálo se, že tohle hledání skoro ani za to nestálo. Několik lomených konců vesnice, žádná samostatná ulice, nýbrž řada volných prostranství s hromadami dříví a otýpkami roští. Dva kryté kříže a na vrcholku nízkého pahorku kaplička zasvěcená naší nejmilostivější paně Marii. Tohle vše na bublavé horské bystřině v koutku holého údolí. Co jste přišli vidět, pomyslil jsem si. Avšak i toto místo žije svým životem. Našel jsem tam desku připomínající štědré dary šelárďanů za minulý rok, postavenou jako korouhev v drobném nachýleném kostelíčku. Roku 1877, jak patrno, Upsali obyvatelé 48 franků na šíření víry. Něco z těch peněz, nemohl jsem se zbavit toho domnění, týkalo se asi také mé vlasti. Scheller sbírá po půl peny pro spásu zatemnělých duší v Edinburgu, kdežto Balgheider a Dan Rousnes oplakávají nevědomost Říma. Takto se k veliké radosti andělů bijeme s evangelisty, jako se školáci koulují sněhem. Hospoda byla zase nadmíru chudička. Do kuchyně se vešel všechen nábytek rodiny, nikoli nezámožné. Postele, kolébka, šatstvo, polička na nádobí, truhla na mouku a fotografie místního faráře. Bylo zde pět dětí, z nich jedno bylo brzy po mém příchodu posazeno dole u schodiště k vykonání ranní modlitby. Šesté se čekalo zanedlouho. Tihle dobří lidé mě přijali v Lídně. Měli se mnou veliké účastenství v mých nehodách. Les, v němž jsem spal, náležel jim. Toho chlapíka z Fuzilaku prohlásili za netvora nezdvořilosti a upřímně mi radili pohnat ho před úřad, protože prý jsem z toho mohl mít smrt. Ta dobrá žena byla hrůzou bez sebe, když mě viděla vypít přes půl litru sbíraného mléka. Ublížíte si, varovala mě. Dovolte, abych vám je aspoň svařila. Začal jsem tedy ten den tímto lahodným nápojem a protože hospodyně měla hromadu věcí na práci, dovolila mi, ba přímo mě požádala, abych si uvařil džbán čokolády sám. Rozvěsil jsem si boty a gamaše, aby uschly a když nejstarší dcerka viděla, že se pokouším psát si deník na kolenou, spustila nějakou tabuli visící na závěsu u komína, abych si udělal pohodlí. Na té tabuli bylo na prachu, neboť jak mi vyložili, užívalo se jí jen za zimního počasí. Tak jsem psal, pil jsem čokoládu a konečně i snědl omeletu před odchodem. Otvorem ve stěně jsem měl jasný výhled na oblohu, hnědou směsí sazí a modrých výparů a kdykoliv se do ohně hodila hrst roští, smažily se mé nohy v tom žáru jako na pekáči. Manžel zahájil svou životní dráhu jako meskař, a když přišla řeč na Modestínu a stížnost, kterou jsem na ní měl, ukázal se jako dobrý znalec toho řemesla. Bude třeba předělat zavazadlo, pravil. Mělo by být rozděleno na dvě a potom byste mohl náklad zdvojnásobit. Vyložil jsem mu, že toho není třeba, že bych se pro žádného osla na světě neodhodlal rozříznout svůj spací pytel vedví. Ale unavuje ji to, stál hostinský na svém. Hrozně ji to unavuje na pochodu, jen se podívejte. Běda. Obě přední nohy měly na vnitřní straně živé maso a také pod ocasem krvácela. Když jsem odcházel, řekli mi, a byl jsem ochoten tomu věřit, že si za několik dní Modestinu zamiluji jako psa. Uplynuli tři dny, zažili jsme spolu všeliká dobrodružství, ale mé srdce se dosud nerozehřálo pro mou nositelku zavazadel. Na pohled byla dost hezká, ale když dala zřejmý důkaz hloupé zatvrzelosti, arci vykoupené do jisté míry trpělivostí, přitížili ji zase návaly starostí a špatně posuzovaná lehkomyslnost. Přiznávám se, že tento nový objev byl, jak se zdálo, další důvod v její neprospěch. K čemu pak u čerta je dobrá oslice, nemůže-li nést ani spací pytel a trochu potřebností, viděl jsem, že se valem blíží konec té pohádky, chvíle, kdy si sám na hřbet naložím a ponesu modestínu. Ezop, to byl muž znalý světa. Ujišťuji vás, že jsem se tentokrát vydával na krátký denní pochod s těžkými starostmi v duchu. Nebyly to jen chmurné myšlenky o modestině, které mi na oné cestě přitížily, byl to vůbec úkol velmi nesnadný. Především foukal tak krutý vítr, že jsem z šeláru až do liku musel jednou rukou držet zavazadlo modestyně na hřbetu, a za druhé má cesta běžela jedním z nejžebráčtějších krajů světa. Podobal se nejhoršímu koutu na skotské vysočině, jenže byl ještě horší, studený, holý a neušlechtilý, málo lesů, málo vřesovišť a málo života. Jednotvárnou poušť přerušovala jen silnice a několik plotů. Čára silnice byla vyznačena kolmými kameny, aby dělala službu i v zimě. Kdy kraj leží pod sněhem? Proč by si někdo měl přát navštívit buď Lik nebo Šelár? Přesahuje síly mého nesmírně vynalezavého ducha. Necestuji proto, abych se někam dostal. Cestuji jen proto, abych cestoval. Pohyb je ohromná věc cítit potřeby a nutkání našeho života mnohem blíž, sestoupit z tohoto peří vyslaného lůžka civilizace, najít pod nohama žulový svět posypaný ostrými kaménky, křeménky. Běda, jak my žijeme a předpojatě se zaměstnáváme svými starostmi. I neděle je věc, kterou si musíme vydělat. Držet tlumok na nákladním sedle proti větru vanoucímu od ledového severu není Bůh v jaké přičinění, ale přece jen je to práce, která zaujímá a uklidňuje ducha. A je-li přítomnost tak neodbitná, kdo by se mohl trápit s budoucností? Konečně jsem vystoupil nad Aliéru. Sotva se dá pomyslit ošklivější pohled v této roční době. Kolem dokola se zdvíhaly navrstvené pahorky podobané tu a tam lesem nebo polem, jinde zase vybíhající do výše jako útesy buď holé nebo chlupaté jehličnatými stromy. Převládala všude barva černá a popelavá a vyvrcholila na zříceninách hradu Liku, které již daleko dole v údolí šimraly mé nohy, na cimbuří s velikou bílou sochou naší pany, která, jak jsem se zájmem slyšel, váží prý 50 centů a měla být zasvěcena 6. října. Tímto truchlivým krajem prosakovala Aliéra a její přítok skoro stejně veliký, který zběhl dolů, aby se s ní spojil širokým, nahým údolím ve Vivare. Poněkud se vyjasnilo a mraky se nakupily ve zhluky, ale pronikavý vítr je stále ještě honil po nebi a na jeviště vrhal veliké, nevzhledné cákance stínu i slunečního světla. Lik sám je nesouvislá dvojitá řada domků, vklíněných mezi kopce a řeku. Nebyl krásný a rovněž tam nebylo nic pozoruhodného, kromě starého hradu nad hlavou s 50 centy z brusunové madony. Za to hospoda byla čistá a veliká. V kuchyni se dvěma skládacími postelemi vysely čisté kostkované záclony, byl tam veliký kamenný krp s římsou dlouhou čtyři jardy, ozdobenou svítilnami a svatými soškami, řádka skříněk, dvojice tikavých hodin. Byl to pravý vzor kuchyně, jaká má být. Zajímavá kuchyně vhodná pro loupežníky i kavalíry v přestrojení. Ten výjev nebyl znešvařen ani paní Hostinskou, hezkou, mlčenlivou starou brunetou, oblečenou v černých šatech a v černém čepečku jako je ptiška. Také Hostinská ložnice dělala svému jménu čest, měla také svůj zvláštní ráz, s dlouhými jedlovými stoly a lavicemi, kde nás mohlo najednou jíst padesát, ozdobenými jako při obžínkách a s třemi skládacími postelemi podle stěn. V jedné z nich leže na slámě a přikrývaje se dvěma stolními prostěradly, kál jsem se po celou noc husí kůží na zádech a jekta je zuby a kdykoliv jsem se probudil, Vzdychal jsem po svém spacím pytli jakož i pokrytu velikého lesa. naše pana Maria Sněžná. Bratrství přísného dům viděl jsem, a co jsem já, že zde jsem? Matthew Arno. O Maria, bella Maria, vílu muri. O Maria, bella Maria, vílu muri, vílu muri. Otec Apollináš. Následujícího dne ráno ve středu 26. září vydal jsem se na cestu v novém uspořádání. Spací pytel jsem již nepřeložil, nýbrž vysel po celé délce přes sedlo, zelená jaternice šest stop dlouhá, z jejichž obou konců vykukovaly chumáče modré vlny. Bylo to malibnější, šetrnější, větší úleva pro oslici, a jak jsem začal uznávat, Lépe to zajišťovalo rovnováhu za každého počasí. Avšak nerozhodl jsem se k tomu bez vnitřního boje a bez nesnází. Neboť, ať jsem si koupil novou šňůru a stáhl a upevnil jsem vše, jak jsem uměl nejlépe, přece jsem nebyl bez starosti, aby mi obě záplaty jako víka nevypadly a abych své zboží nepotrousil po cestě, po které jsem se ubíral. Má cesta běžela vzhůru holým údolím řeky podle rozhraní Vivaréského a Živudonského. Živudonské kopce po pravé straně byly o něco holejší a obnaženější než Vivarské po levé straně. Rovněž měly výsadu nízkého nesouvislého porostu, který se hustě rozrůstal po stráních a stržích a odumíral jako ojedinělá křoviska na bocích a vrcholu kopce, tu a tam po obou stranách ležely pohozeny černé cihly borovic a někde byla i obdělávaná pole. Podle řeky běžela železnice, jediná ukázka železnice v živudónu. Ač bylo podáno již mnoho návrhů a vykonáno mnoho komisí a pochůzek, ba, jak mi bylo řečeno, v Mánd stojí do dokonce hotové nádraží. Za dva, tři roky bude zde možná docela jiný svět pouště sevřena obležením. Nyní by mohl některý langedocký Warsworth přeložit do místního nářečí znělku Hory a doly a vody, slyšíte tuhle píšťalku? V osadě zvané Labastide jsem byl poučen opustit řeku, a jít dále po silnici stoupající po levici mezi pahorky Vivaré, moderní Ardeš. Dostal jsem se totiž nyní velmi blízko ke svému zvláštnímu místu určení trapistickému klášteru Panny Marie Sněžné. Sotva jsem vystoupil z krytu, který mi dosud skýtal borový les, vyšlo slunce a v tom jsem již spatřil krásnou divokou krajinu otevřenou k jihu. Na obzoru uzavírali výhled vysoké skalnaté kopce, modré jako safíry. Mezi nimiž leželo několik horských hřbetů za sebou, vřesoviště nebo holé skály. Na žilách skály třelo slunce a v rozsedlinách se plazil nízký podrost, příroda tak syrová, jako ji kdysi vytvořil Bůh. V celém kraji, kam oko dosáhlo, nebylo jediné známky po práci lidských rukou, ba ani stop po lidských krocích, Kromě na místech, kde pokolení po pokolení ušlapávalo křivolaké stezičky, vcházelo do lučin a vycházelo z nich, vystupovalo a sestupovalo po rozrytých svazích a stráních. Mlhy, které mě do té chvíle obklopovaly, rozlomily se nyní v mraky, rychle odlétaly a v slunečních paprscích jasně svítily. Vydechl jsem zhluboka, Milé bylo odstnout se po tak dlouhé cestě v kraji, dosti vábném pro lidské srdce. Přiznávám se, že miluji určitý tvar věcí, na kterých má moje duše spočinout. A kdyby se krajiny prodávaly, jako se za mého dětství prodávaly obrázky na arších, černý zapeny barevný za dvě pence, chtěl bych v životě denně ujít dálku za dvě pence. Avšak jestliže na jižní straně nastalo jisté zlepšení, co bylo na dosah ruky, bylo ještě pusté a nevlídné. Tenký kříž na vrcholku každého kopce upozorňoval, že jsme v sousedství nějakého náboženského ústavu. O čtvrt míle dále, když se otevřel výhled k jihu a stával se po každém kroku pronikavějším, bílá socha pany v rohu mladé plantáže ukazovala poutníkovi cestu k naší paně Marii Sněžné. Tam jsem tedy odbočil doleva, a ve světlých botách s gamašemi klusal jsem svou cestou dále, ženou před sebou světskou oslici k azylu mlčení. Nedožel jsem příliš daleko, když ke mně vítr donesl vyzvánění nějakého zvonu a mé srdce v prsou, ani nevím, jak se to stalo, přitom hlaholu velmi pokleslo. Málo kdy jsem se blížil k něčemu s upřímnější hrůzou a třesením, než jsem se blížil ke klášteru naší panny Marie Sněžné. To mám protestantské vychování. A náhle, když jsem zahýbal okolo rohu, pojal mě strach, přijel mi po zádech od hlavy k patám otrocký pověrčivý strach. Ať jsem se nezastavil, přece jen jsem šel zvolna jako muž, který bez povšimnutí přešel hranice a odstl se v říši mrtvých. Tam totiž na úzké nové cestě mezi mladými jedlemi stál středověký fráter, zápasící s kolečkem plným rašeliny. V dětství jsem každou neděli na večer pročítal poustevníky od Marka Sedlera rozkošné dílo plné lesů a polí a středověkých krajin, tak velikých jako hrabství, aby se obrazotvornost mohla po nich rozběhnout. A zde jisto jistě byl jeden ze Sedlerových hrdinů byl oblečen v bílé roucho jako zjevení a protože mu ve chvíli, kdy tak urputně zápolil s kolečkem, kápě vysela dozadu, odhalilo se mu témně tak holé a žluté jako lepka. Vypadal, jako by byl pohřben již tisíce let a všechny jeho živé tělesné součástky, jako by se byly rozplynuly do půdy a byly rozryty selskými polními branami. Také mě hnětla starost, jak se zachovat, Abych neporušil zdvořilostní pravidla. Smím se opovážit oslovit měcha, který se slibem zavázal k věčnému mlčení? Zřejmě nikoli. Když jsem se přiblížil, smekl jsem před ním čepici se vzdálenou pověrčivou úctou. Odpověděl mi kývnutím a hned mě oslovil. Zda přijdu ke klášteru. A kdo jsem? Angličan? Ach ne, tedy Ir? Nikoli odpověděl jsem Scott. A ah, Scott, no, on ještě nikdy v životě Skota neviděl. Prohlížel si mě celého od hlavy k patám, jeho dobrý, poctivý obličej zářil zájmem asi tak, jako by se chlapec díval na lva nebo ještěra. Nepotěšil mne, když jsem se od něho dověděl, že v klášteře nemohu být přijat. Mohu přijít tam snad dostat pohoštění, ale to je vše. Potom však, když jsme za řeči přišli na to, že nejsem hauzírník, nýbrž spisovatel, který cestuje světem a sbírá náměty k sepsání knihy, změnil své mínění o přijetí v klášteře, neboť se obávám, že i trapisté respektují osobnost. Řekl mi, že jistě musím požádat otce Převora a vyložit mu podrobně, co se mnou je. Potom ještě jednou se rozmysliv, rozhodl se, že půjde se mnou dolů bude prý moci vyřídit mou věc lépe sám. Zdaprý by mohl říci, že jsem zeměpisec? Ne, odpověděl jsem, aby se neublížilo pravdě. To skutečně udělat nemůže. No dobrá tedy, s jistým zklamáním, spisovatel. Vyšlo na najevo, že v semináři byl se šesti mladými Iry, kteří všichni již dávno byli kněžími. Ti prý tam dostávali noviny a poučovali ho stále o stavu církevních věcí v Anglii. Dychtěvě se mi ptal na doktora Puseje, za jehož obrácení na víru prý se ten dobrý muž stále vroucně modlí ve dne v noci. Myslím, že byl velmi blízek pravdy, dodal, a že jí ještě dojde. V modlitbě je tolik mravní síly. Byl to jistě nějaký tuhý, bezbožný protestant, který nějak nemůže mít zalíbení v této vlídné a nadějné historii. Když už byl tak blízko hlavní věci, dobrý fráter se mne zeptal, zda jsem křesťan. Když shledal, že nejsem, nebo aspoň ne podle jeho vzoru, přešel to poznámkou, dokazující jeho velmi dobrou vůli. Cesta, po které jsme šli, byla to cesta, kterou tento otec hospodář sám svýma rukama zřídil za jediný rok, se zahýbala a již nám ukázala několik bílých budov nedaleko od nás u lesa. Zároveň se znovu rozezvučel klášterní zvon. Byli jsme již u samého kláštera. Otec Apolinář, tak se totiž jmenoval můj průvodce, mě zastavil. Zde dole s vámi nesmím mluvit, upozornil mě. Ptejte se na bratra Fortníře a vše bude dobré. Jen hleďte, abyste se se mnou setkal, až zase půjdete lesem, kde bych s vámi směl promluvit. Těší mě, že jsem se s vámi seznámil. A potom najednou styčil paže, zatřepetal prsty a dvakrát volal: Ale vždyť já mluvit nesmím, nesmím mluvit. Utekl ode mne a zmizel v klášterní Fortně. Mám za to, že tohle trochu strašidelné výstřední chování velmi přispělo k tomu, že má hrůza oživla. Avšak kde jeden byl tak dobrý a prostomyslný, proč by tam nemělo být vše podobné? Vzmužil jsem se a kráčel jsem k fortně tak rychle, jak mi to dovolovala modestína, která, jak se zdálo, neměla kláštery v lásce. Byla to podle mé zkušenosti první vrata podobné známosti s ní, do kterých neprojevila žádnou neslušnou touhu pospíchat. Zazvonil jsem způsobně, ač se mi při tom srdce chvělo. Ke dveřím mi přišli otevřít otec Michal, otec hostitel a dva bratří v hnědých hábitech a chvíli se mnou mluvili. Myslím, že je můj spací Pitel hrozně zaujal jako nevídaná atrakce, již dříve okouzlil srdce nebojeho bratra Apolináře, který mi při mém životě důtklivě kladl na srdce ukázat jej i převorovi. Ale buďže to bylo mé oslovení nebo ten pytel nebo zpráva, která se rychle rozletěla mezi frátery v té části řádového bratrstva, mající na starosti péči o cizince, že totiž vůbec nejsem podobný obchodník, byl jsem bez nesnází přijat a uvítán. Bratr Lajk zavedl Modestínu do Stáje a mě, jakož i můj majetek, přijala pohostině naše pana Marie Sněžná. mněši. Otec Michal, rostomilý, usměvavý muž s tvářičkami svěžími jako růže, asi 35-letý, vzal mě do kuchyně a nabídl mi číšku likéru. Zůstal se mnou až do oběda, trochu jsme si povídali, nebo správněji bych měl říci, já jsem tlachal a on ještě dost trpělivě mé tlachy poslouchal. Trpělivě a schovývavě, ale zřejmě byl duchem nepřítomen, asi tak, jako se duch zabývá věcí z hlíny. A vpravdě mám-li na paměti, že jsem se rozpovídal hlavně o svém apetitu a že tou dobou uplynulo již více než 18 hodin, co otec Michal pojedl sotva víc než lámaný chléb, snadno pochopím, že v mé rozprávce cítil zemskou vůni ale jeho chování, třeba že povznesené, bylo vybraně vkusné a shledávám, že jsem ukrutně zvědav na minulost otce Michala. Po skrovném jídle nechali mě na chvilku o samotě v klášterní zahradě. Není to víc než hlavní dvůr, dělený pískovanými cestičkami a záhony pestrobarevných jeřin uprostřed vodotrysk a černá socha Pany Marie. Okolo do čtverce stojí budovy, bílé, Dosud nepokálené léty ani počasím, bez přístavků a nástavků, kromě zvonice a dvou štítů, krytých prejzy. Bratří v bílém a bratří v hnědém řádovém rouchu chodili mlčky po pískovaných cestičkách. Když jsem tam vkročil, klečeli na terase tři mniši v kápích a modlili se. Na jedné straně stojí nad klášterem velitelsky vzpřímený holý kopec, z druhé strany velímu les. Místo je vydáno větrům. Od října do května tam často sněží a někdy dokonce leží sníh po celých šest měsíců. Ale i kdyby stály v ráji a v nebeském podnebí, budovy sami budily by stále týž dojem zimy a neveselí. Já aspoň, než jsem byl pozván k obědu, klepal jsem se toho nevlídného zářijového dne dlouho vnitřní i vnější zimou. Po dobrém obědě v srdečném prostředí mě uvedl bratr Ambroš, francouz, se kterým se mohlo mluvit od srdce, neboť všichni, kdož jsou určeni ujímat se hostí, smějí mluvit do kopky v tom křídle budovy, které je odděleno pro M.M. Le Rotreton. Bylo tam čisto, stěny nedávno vybíleny, zařízení jen nejnutnější, krucifix po prsí zvěčnělého papeže následování psané francouzsky, kniha náboženských rozjímání a konečně život Elizabeth Sítnové, zřejmě evangelistky Severní Ameriky a zvláště Nové Anglie. Má zkušenost mi říká, že by v těch končinách bylo dobré pole k dalšímu hlásání Evangelia, ale myslete na kotná mádra. Rád bych mu uložil číst tuhle knížku v nebi, kde, jak doufám, nyní je ale možná, že již to vše zná a ještě víc. A možná, že jsou spolu s paní Sítnovou nejlepší přátelé a že oba spolu rádi zpívají ten věčný žalm. Abych dokončil inventář místnosti, nad stolem vysel řád s pro MM le Retroten, kterým bohoslužbá mohou být i přítomni, chtějí se modlit růženec nebo rozjímat a kdy mají vstávat a kdy se odebrat na lože. Na konci byla pozoruhodná poznámka. Le tom libre et employé a le examen de conscience a la confession, a faire de bon resolution a tak dále. Dělat dobrá předsevzetí. Opravdu se stejným užitkem by se mohlo říci dělat, aby ti na hlavě narostly vlasy. Jen jsem vyskoumal, kde je mé zákoutí, když se vrátil bratr Ambroš. Nějaký strávník který si přeje se mnou mluvit. Projevil jsem ochotu přijmout ho a fráter uvedl nějakého čiperného, mladého, nevelikého ira, asi 50-letého děkana církve, oblečeného přísně podle kanonického řádu. Na hlavě měl, nevím, jak se tomu odborně říká, ale mohu to nazvat jen kněžská čáka. Žil prý po sedm let v ústraní jednoho ženského kláštera v Belgii a nyní již pět let u naší panny Marie Sněžné. Nikdy neměl v rukou anglické noviny, francouzsky mluvil nedokonale. A i kdyby byl mluvil jako rodilý francouz, tam, kde právě žil, nebylo mnoho příležitosti k hovoru. Přitom byl skvěle společenský, nadmíru chtivý novinek a prostomyslný jako děcko. Jestliže mě těšilo mít svého průvodce po klášteře, těšilo jej neméně vidět anglický obličej a slyšet anglickou řeč. Ukázal mi též svou kopku, kde trávil čas s breviáři hebrejskými biblemi a romány Weverly. Potom mě vodil po klauzurách do kaple a prošel i zákristí, kde vysely kutny bratří a široké slavněné klobouky. Každý měl připíchnutý štítek s klášterním jménem, jména plná legendární lahodnosti a zajímavosti. Bazil, Hilarius, Rafael, Pacific. Dále pak do knihovny, kde byla všechna díla Vejútova a Šotobrionova také ódy a balady, přejeteli si, ba i Molière, nemluvě o nesčetných otcích a velikém výběru místních i obecných dějepisců. Potom mě můj dobrý Ir vodil podílnách, kde bratří pekli chléb, vyráběli kola k vozíkům a fotografovali, kde jeden byl správcem sbírky kuriozit a druhý galerie králíků. V trapistickém klášteře totiž má každý mnich vedle náboženských úkolů a hlavní práce domácí ještě nějaké zaměstnání podle svého výběru. Každý, kdo má hlas i sluch, musí zpívat ve sboru a také pomáhat, když se sklízí seno, ale v soukromých chvílích, ač nesmí zahálet, může se zaměstnávat čím je komu libo. Tak jsem se dověděl, že jeden bratr se zaobírá literaturou, fráter Apolinář dělá cesty, opat váže knihy. Přednedávnem byl ten opat vysvěcen a při té příležitosti, jako zvláštní milost, bylo jeho matce dovoleno vejít do kaple a dívat se na ten slavnostní obřad. Byl prý to pro ně svátek vidět svého syna infulovaného opata. Radujete se jistě při pomyšlení, že ji tam vůbec pustili. Při tom stálem přecházení sem a tam potkávali jsme mnoho mlčících otců i bratří z nám nevěnovali větší pozornost, než by byli věnovali mrakům, ale někdy je dobrý děkan požádal o dovolení, aby se jich mohl na něco zeptat. Dovolení mu buď bylo dáno zvláštními pokyny rukou, podobnými pohybům, které dělá předníma nohama pes při plavání, nebo bylo odmítnuto obvyklým znamením záporu. V obou případech však oslovení sklopili oči a dali naivo jakési zděšení, jako když se někdo nenadále odstne na samém pokraji zkázy. Ze zvláštní milosti svého opata směli měši ještě stále jíst dvakrát denně, ale nebylo již daleko do času, kdy nastává jejich veliký půst, začínající někdy v září a končící až o velikonocích. V době půstu jedí jen jednou za 24 hodin, a to ve dvě hodiny odpoledne, 12 hodin potom, co s raním úsvětem začali těžce pracovat. Jejich strava je skrovná, ale i z ní si berou jen velmi málo a ač je každému povolena malá konvička vína, přece si mnozí odpírají i tohle přilepšení. Není pochyby, že se lidé většinou hrubě přejídají. Jídlo nám neslouží jen k výživě, nýbrž i jako srdečná a přirozená odchylka od denní lopoty ač mám výstřednost za škodlivou. Přece jen bych si byl myslel, že trapistické zařízení je chybné, ale jsem překvapen při vzpomínce na to, jak svěží byly jejich tváře a jak veselá mysl všech, se kterými jsem se seznámil. Myslím, že jsem sotva kdy viděl společnost šťastnější a zdravější. Pravdou je, že na oné holé pláni a při neustálé těžké práci mnichů nemá život jistě zaručeného trvání, a smrt není ani tam u naší panny Marie Sněžné vzácným hostem. Aspoň mi to tam tak řekli. Ale jestliže snadno umírají, musí zatím žít zdravě, neboť se zdálo, že všichni mají tuhé tělo a zdravou červenou barvu v obličeji. Jediná chorobná známka, které jsem si všiml, neobvyklý lesk v očích, spíše jen ještě zvyšovala celkový dojem zdravosti a životní síly. Ti, s kterými jsem mluvil, byli zvlášť milí a přívětiví, vlastnost, kterou mohu nazvat jen svatou jarostí ducha i řeči. V poučení pro návštěvníky je také poznámka, aby se necítili dotčeni úsečnou řečí mnichů určených k jejich službám, protože prý mniši vůbec mluví jen málo. Té poznámky snad ani nebylo třeba. Všichni hostitelé přetékali ochotou k nezávadným rozprávkám s hosty, a já jsem za svého pobytu v klášteře měl tu zkušenost, že bylo snáze hovor s nimi zahájit, než skončit. Kromě bratra Michala, muže znalého světa, dávali všichni najevo vlídný a zdravý zájem o vše možné, o politiku, cestování, ba i o můj spací pytel a i v jejich hlase zněl tón jakési radosti ze života. Co se týká těch, kterým je uloženo mlčeti, Mohu se jen divit, jak snášeli své vznešené a neradostné osamocení. A přece, nehledě k umrtvování, vidím jakousi chytrost nejen v tom, že jsou vyloučeny ženy, ale i v slibu mlčení. Mám jakousi zkušenost s laickými falanstériemi rázy uměleckého, než kvůli bakchanálního, a viděl jsem několik združení, která se snadno utvořila, ale ještě snadněji rozpadla. Při cisterciáckém zřízení by byla možná obstála déle. V sousedství žen jsou to jen pomějící združení, která je možno zřídit mezi muži bezbranými. Silnější elektrický výboj jistě bude triumfovat. Po desetiminutovém hovoru ty tam jsou chlapecké sny i mladické plány. Umění a věda a radost z mužského zaměstnání jsou hned opuštěny pro pár něžných očí a lichotivý přízvuk. A i hned potom je jazyk jako veliký dělitel. Skoro se ostýchám pokračovat dále v tomto světském soudu o náboženském řádu. Ale je ještě jiná věc, kterou na mne trapistický řád působí jako vzor moudrosti. O druhé hodině raní udeří zvon a tak se ozývá každou hodinu a někdy i po čtvrt hodině až do osmi hodiny odpočinku. Na tak malé částky je rozdělen den k rozmanitým zaměstnáním. Fráter, který pečuje o králíky například, pospíchá od kotců do kaple, do schromáždiště nebo refektáře, jak jeden dlouhý. Každou hodinu má povinnost zaspívat, povinnost něco vykonat, od dvou, kdy vstává za tmy, do osmi, kdy se vrací, aby se oddal vítanému daru spánku, je na nohou a dělá různé a měnivé úkoly. Znám mnoho lidí s příjmem několika tisíc ročně, kteří nemají tak šťastně rozdělen svůj život. Dokolika asi domů by znamení klášterního zvonu, dělící den na části vhodné k práci, přineslo duševní klid a zdravou činnost tělesnou. Mluví se o tvrdosti, ale pravou tvrdostí je být hloupý blázen, dovolit, aby se náš život nevhodně trávil hloupým a bláhovým způsobem. Z tohoto hlediska snad lépe pochopíme mnižský život. Vyžaduje se dlouhý noviciát a mnoho zkoušek duševní pevnosti i tělesné síly, než je někdo připuštěn do řádu. Ale neřekl bych, že se jich mnoho odradí. V dílně fotografově, která se tak nápadně odlišuje od ostatních budov, zvábila můj zrak podobizna mladého muže v stejnokroji prostého pěšáka. Byl to jeden z noviců, který pochodoval, cvičil se, konal strážní službu po náležitou dobu v alžírské posádce. Byl to muž, který jistě viděl život z obou stran, než se rozhodl, ale sotva byl vojenské služby prost, vrátil se, aby dokončil noviciát. Tak přísný řád dává člověku právo na nebe, onemocní trapista, nesvléká se z hábitu, leží na úmrtním loži tak, jak se modlil a pracoval, dokud byl zdráv, užitečný a němý. A když přijde osvoboditelka, v tu chvíli, ještě než ho vynesou v jeho rouchu k poslednímu odpočinku v kapli za neustálého pění, rozezvučí se ze zvonice kryté prejzy jásavý zvon, jakoby k svatbě, a do okolí hlásá, že se další nová duše odebrala k Bohu. Provázen i svým irem zaujal jsem v noci místo na galerii, abych si poslechl noční pobožnost Salve Regina, kterou cisterciáci končí každý den. Nebylo přitom těch okolků, které při římsko-katolické bohoslužbě překvapují protestanta jako dětinská a nemístná paráda. Přísná prostota zvýšená romantičností okolí mluvila přímo k srdci. Vzpomínám si na bílou kapli, postavy v kápích na kůru, na světla střídavě rozžíhaná a zasínaná, ticho, které potom nastoupilo, pohled na hlavy v kápích skloněné při modlitbě, a potom na jasné pronikavé znění zvonu, které do toho vpadne, aby naznačilo, že minula poslední hodina povinnosti a že přišla chvíle odpočinku a spánku. A při té vzpomínce nejsem překvapen, že jsem unikl na dvůr s myšlenkami trochu rozvířenými a stál jsem ve větrné hvězdné noci jako okouzlen. Ale byl jsem umdlen. A když jsem uklidnil ducha četbou paměti Alžběty Sítnové, nejapné dílo, chlad a vítr řádící mezi jehličnatými stromy, neboť má kopka byla na té straně kláštera, která přiléhá k lesu, ukolébali mě brzy v spánek. Procitl jsem za černé noci, zdálo se, že je půlnoc, v skutku však byly již podle prvního úderu zvonu dvě hodiny. Všichni bratři pospíchali do kaple. Mrtví živí v tuto časnou hodinu již začínali neutěšenou denní práci. Mrtví živí byla to chladná úvaha. A vzpomněl jsem si na slova francouzské písně, zmiňující se o nejlepší stránce našeho smíšeného života. Que ta de Belfil, Giroflé, Giroflá, de Belfil, l'amour le comptera i blahořečil jsem Bohu, že se mohu volně toulat, svobodně doufat a svobodně milovat. Strávníci. Avšak můj pobyt u naší Pany Marie Sněžné měl ještě jednu stránku. V té pozdní roční době nebylo tam již strávníků mnoho a přece jsem nebyl sám jediný ve světské části kláštera. Toto křídlo je u samé brány, má v přízemí malou jídelnu a chodbu plnou kobek podobných mé kopce v prvním patře. Hloupě jsem zapomněl nastravné za prostého rotreton. Kolísalo mezi třemi až pěti franky denně a myslím, že nejspíše bylo jen tři. Náhodní návštěvníci, jako jsem byl já, mohli dát podle libosti dobrovolný příspěvek, ale nežádalo se nic. Mohu snad připomenout, že když jsem odcházel, otec Michal odmítl nabízených 20 franků že prý je to příliš mnoho. Odůvodnil se mu, proč nabízím tolik, ale ani potom, snad z jakési divné hrdosti, nechtěl tu částku přijmout přímo sám. Nemám právo, řekl, odmítnou za klášter, ale byl bych raději, kdybyste to odevzdal některému bratrovi. Obědval jsem sám, poněvadž jsem přišel pozdě, ale již při večeři jsem se setkal s dvěma dalšími hosty. Jeden z nich byl venkovský farář, který jsem ráno došel ze svého úředního působiště, kde si u Mánd. Aby se po čtyři dny radoval z klidu a osamělosti na modlitbách. Postavou byl to pravý granátník, měl zdravou barvu a kruhové vrázky v obličeji jako venkovan. A jež to si velmi naříkal, jak mu na pochodu překážela jeho klerika, dovedu si ho živě představit, jak si rázně vykračuje silnicí vzpřímený jako jedle, se silnými kostmi a vykasanou klerikou po holých kopcích živudonských. Druhý byl krátký, zavalitý, prošedivělý muž mezi 40 až 50 lety v manžestrových šatech a pleteném spensru s rudou stužkou od vojenského vyznamenání v knoflíkové dírce. Bylo těžké někam ho zařadit. Starý voják s mnohaletou službou, který postoupil až k hodnosti velitele a zachoval si lecos zráznosti a říznosti vojenského tábora. Sotva však byla přijata jeho rezignace, přišel k naší paně Marii Sněžné jako strávník a po krátké zkušenosti, jak to tam chodí, rozhodl se nastoupit jako novic. Nový život právě začínal upravovat jeho zevnějšek. Osvojil si již trochu toho klidu a usměvavosti bratří, ale nebyl ani ještě důstojník, ani již trapista, nýbrž měl na sobě znaky jich obou. A byl to zajisté muž v zajímavé době svého života. Zbaviv se lomozu děl a třesku polnic, byl právě na přechodu do tohoto klidného venkovského živoření na kraji hrobu, kde muži každou noc spí ve svých rubáších a jako přízraky se dorozumívají jen znameními. Při večeři jsme mluvili o politice. Kdykoliv jsem ve Francii, beru si za úkol kázat v politice dobrou vůli a umírněnost a stále upozorňuji na příklad Polska, asi tak jako někteří poplachové v Anglii strašívají příkladem Kartága. Kněz i voják mě ujišťovali, že účastně souhlasí se vším, co jsem řekl, a těžce vzdychali, naříkají se na trpkost soudobého cítění. Ba, řekl jsem, vždyť se nikomu nesmíte zmínit ani slovem o tom, co mu není zcela pochuti, aby na vás nevyletěl podrážděn. Oba zhodně prohlásili, že by takový stav věcí byl protikřesťanský. Co jsme se takto dohadovali, zakopl můj jazyk o slůvko k chvále Gambetovi umírněnosti. Starý voják rázem v obličeji zrudl, Zalit krví a dlaněmi byl do stolu jako nezvedený klok. Komon, je zahulákal, komon, Gambeta umírněný? Odvážíte se ospravedlnit svá slova? Avšak kněz nezapomněl na ráz naší rozprávky a když vojákova zběsilost vyvrcholila, tu najednou starý veterán zahlédl varovný pohled namířený přímo do jeho obličeje rázem si uvědomil, jak nesmyslné je jeho počínání. Bez dalších slov se bouře utišila tak náhle, jako vypukla. Teprve druhého dne ráno, v pátek 27. září, při kávě se tahle dvojice dověděla, že jsem kacíř. Zmílil jsem je asi několika projevy obdivu k klášternímu životu okolo nás a pravda vyšla najevo jen holou otázkou. I prostý otec Apolinář a chytrý otec Michal nakládali se mnou snášenlivě. A když ten dobrý irský děkan slyšel o mé náboženské slabosti, jen mi poklepal na rámě a řekl, musíte se stát katolíkem a přijít do nebe. Nyní však jsem byl ve společnosti docela jiných dvou katolíků pravověrných. Tihle oba muži byli trpcí, upřímní a úzkoprsí jako nejhorší skotové. Ba v skutku na mou duši. Domnívám se, že byli ještě horší. Kněz hlučně zařičel jako válečný kůň. E vous pretendez mourir dans cette espèce de cruyan? Tázal se. Žádná tiskárna na světě nemá tak tučné litery, aby mohla naznačit jeho důraz. Pokorně jsem odpověděl, že nemám chuť měnit. On se však nemohl vyzout ze svého hrozného chování. Ne, ne, křičel, musíte se změnit. Přišel jste sem, Bůh vás sem dovedl a vy musíte uvítat tu krásnou příležitost. Udělal jsem hloupou chybu. Dovolával jsem se rodinných citů. Ať jsem mluvil s knězem a vojákem, se zástupci dvou společenských tříd, které jsou vnějšími okolnostmi připraveny o pohodu domácích a přátelských svazků rodinných. Váš otec a vaše matka zvolal kněz: Velmi dobře, až se vrátíte domů, obrátíte i je na pravou cestu. V duchu vidím, jak by se byl k tomu tvářil můj otec. Raději bych se rval s getulským lvem v jeho doupěti, než se pouštěl do takového podniku proti rodinnému teologovi. Ale zatím honba vyvrcholila. Kněz a voják volali z plných plic po mém obrácení na víru, a v díle šíření víry, na které v roce 1877 přispěl lid šelářský 48 franky a 10 centimi, bylo statečně pokračováno proti mně. Bylo to proselictví podivné, ale velmi účinné. Nesnažili se mne přesvědčovat argumenty, kde bych se byl mohl pokusit o jakousi obranu. Měli zajisté, že jsem ve svém postavení zahanben i zastrašen a naléhali na mě jen poukazem na čas. Nyní, říkali, když prý mě Bůh přivedl k naší paně Marii Sněžné, nyní prý přišla má chvíle osudem určená. Nenechte se zdržovat falešným studem, prohodil kněz, aby mi dodal odvahy. Tomu, kdo se chová ke všem náboženským sektám docela stejně a kdo nikdy nebyl ani na chvíli sto opravdu zvážit přednosti té nebo jiné víry po věčné stránce, třeba že se sebe více snaží chválit nebo hanit po stránce světské neboli časné, tomu je taková situace, jaká právě vznikla i neslušná, i trapná. Dopustil jsem se druhé taktické chyby. Snažil jsem se hájit tím, že je to nakonec docela jedno a že se všichni z různých stran blížíme k témuž dobrotivému a spravedlivě nestrannému otci a příteli. Tohle, jak se laickému duchu zdá, bylo by snad jediné evangelium hodné toho jména a tato převratná snaha strhla kněze užít všech hrůz zákona. Obšírně se rozpovídal o hrozných podrobnostech muk pekelných. V zavržení, pravil, opíraje se o autoritu jakési knížky, kterou si právě asi před týdnem přečetl a s pevným úmyslem nosil je stále u sebe v kapse, aby k důkazu připojit mohl další důkaz Zavržení musí prý se chovat stále stejně po celou věčnost i za nejhorších muk tělesných. A jak se tak rozpovídal, s jeho zápalem rostla též ušlechtilost jeho názoru. Výsledkem bylo prohlášený oné dvojice, že bych měl vyhledat převora, neboť opat není právě doma. Měl bych prý jemu bezmeškání meškání obšírně vyložit svůj případ. Simon conseil comme ancien militaire, dodal bývalý velitel. Es li de monsieur compret. Oui, dodal. Curé, pokyvoje rozvážně hlavou. Com ancien militaire et compret. Byl jsem poněkud v rozpacích, nevěda, jak odpovědět. V tu chvíli vstoupil do místnosti jeden mnich, malý, snědý chlapík, živý jako úhoř, s italskou výslovností, který se hned vmísil do sporu, ale mírněji a přesvědčivěji, jak se na tak rostomilého bratra sluší. Podívejte se, prý na něj pravil. Řád prý je velmi přísný. Hrozně by si byl přál zůstat doma v Itálii, ve vlasti. Je prý dobře známo, jak je krásná, krásná Itálie. Jenže tehdy v Itálii nebylo trapistů. A on prý musel spasit duši. A proto je zde. Obávám se, že na dně své duše jsem jistě laškovný rozkošník, jak to o mě řekl kdysi, který si veselý indický kritik. Neboť tahle zmínka o důvodech, které vedly tohoto bratra, mnou trochu otřásla. Byl bych si raději přál myslit, že si měch vybral tento život pro život, ale nikoli pro další druhotný účel. A to ukazuje, jak málo lásky mám k těm dobrým trapistům, Třeba, že se co nejusilovněji snažím mít s nimi účastenství. Faráři se však onen druhý důvod zdál rozhodující. Poslyšte ještě dále, zvolal. Viděl jsem tam nějakého markíze, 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 třikrát opakoval to posvátné slovo, a jiné vznešené osobnosti veřejného života, zaujímající vysoká místa ve společnosti. A generáli. A tuhle vedle vás je tento pán, který tolik roků sloužil v armádě, vyznamenaný starý voják a je zde odhodlán obětovat se Bohu. V tu chvíli jsem byl už tak důkladně zmaten, že jsem se vymluvil na studené nohy a vyklouzl jsem z kopky. Bylo ráno, foukal divoký vítr, Obloha byla čistá jako sklo a slunce svítilo v dlouhých a vydatných přestávkách. Až do oběda jsem se toulal v divoké krajině k východu, i jsem mučivě byčován a zmítán vychřicí, která mne div neporazila. Byl jsem však za to odměněn několika krásnými výhledy. Při obědě bylo obnoveno dílo šíření víry, a to ještě s větším nevkusem ke mně. Kněz mi dával různé otázky o zavržení hodné prý víře mých otců a mé odpovědi přijímal jen s jakýmsi církevním úsměvem. Vaše sekta, řekl najednou, neboť mám za to, že uznáte, že by to byla příliš veliká čest říkat jí náboženství. Jaké vám libo důstojnosti, řekl jsem na to. La parole et vous. Konečně jsem byl již tak roztrpčen, že jsem to nemohl dále snášet. A ač on byl doma na své půdě, a což je pro věc ještě důležitější, byl to starší pán a měl tedy právo na mou schovývavost, nemohl jsem se neozvat na jeho neslušnost. Byl zarmoucen a zaražen. Ujišťuji vás, řekl mi, že nijak v srdci netoužím posmívat se. Nejde mi o nic jiného, než o spásu vaší duše. A tím končí snaha o mé obrácení. Poctivý chlap. Nebyl to nebezpečný podvodník, nýbrž venkovský farář plný horlivého zápalu a víry. Kéž ještě dlouho bude chodit po živu živudónu s vykasanou klerikou a kéž má dost síly utěšovat své osadníky před smrtí. Nepochybuji, že se bude statečně probíjet sněhovou bouří tam, kam ho zavolá jeho povinnost. Nebývá vždy nejvěrnější věřící ten, kdo dělá nejchytřejšího apoštola. rozvestláno, pokoj připraven, hvězdičky se rozsvítily, sotva zhasl den. Vzduch byl lahodný a vlahý, voda opodál. Nikoho jsme nevolali, kdo by o to stál. Zajeli jsme na své pouti, ostlař, s oslicí, do hospody na zelené, na boží silnici, stará divadelní hra. Napříč guletem. Než jsme se naobědvali, vítr se utěšil a obloha zůstala čistá. Tak jsem tedy za příznivějších znamení nakládal na modestínu před klášterní Fortnou. Můj irský... Horní živodu. Lůžko bylo odestláno, pokoj připraven, hvězdičky se rozsvítily, sotva zhasl den. Vzduch byl lahodný a vlahý, voda opodál. Nikoho jsme nevolali, kdo by o to stál. Zajeli jsme na své pouti oslař s oslicí, do hospody na zelené, na boží silnici, stará divadelní hra. Napříč guletem. Než jsme se naobědvali, vítr se utěšil a obloha zůstala čistá. Tak jsem tedy za příznivějších znamení nakládal na modestínu před klášterní Fortnou. Můj irský přítel mě doprovázel hodně daleko a když jsme procházeli lesem, lopotil se tam fráter Apolinář s kolečkem. I on nechal práce, šel se mnou asi sto jardů a přitom stále držel mou ruku v obou svých rukou před sebou. Rozloučil jsem se s každým z nich zvlášť, s upřímnou lítostí, přece však s radostí poutníka, který ze sebe setřásl prach jedné stanice, než se spěšně vydá na cestu do druhé. Stoupali jsme s Modestinou proti vodě Aliéry, která nás na tom místě zaváděla zpátky do Živudónu ke svým pramenům v lesích Mersáreských. Když jsme se vzdali vedení říčky, byl to už jen potůček. Odtud běžela naše cesta přes kopec s holou rovinou, až jsme se západem slunce došli do Šuserade. V hospodské kuchyni byla toho večera společnost lidé z komise, Zaměstnaní úředním ohledáváním půdy pro chystanou železniční trať. Byli to hovorní, inteligenti a nad horkým vínem jsme rozhodovali o budoucnosti Francie. Až nás pozdní hodina rozplašila na lože. V horním pokoji byly čtyři lůžka, ale spalo nás tam šest. Já jsem však měl postel pro sebe a přemluvil jsem ostatní, aby na noc nezavírali okno. Ráno v sobotu dne 28. září probudilo mě volání. E eh bourgeois il sang air. V ložnici byla průhledná tma, v níž jsem je nejasně rozeznal ostatní tři lůžka a pět různých nočních čepic na polštářích. Ale venku za oknem se již rděly raní červánky jako dlouhý rudý pás nad vrcholky pahorků a den se již chystal zaplavit planinu. Byla to chvíle povznášející, zřejmý příslip klidného počasí, což se také dokonale vyplnilo. Brzy jsem byl na pochodu s Modestínou. Chvíli šla cesta náhorní rovinou a potom se stupovala po příkrem svahu vesnicí do údolí Šaszaku. Tato říčka, tekoucí v zelených lukách, je dobře skryta v hlubokém řečišti mezi spádnými břehy kvetl janovec a tu a tam stál o samotě dům, z něhož vystupoval k nebi kouř. Konečně cesta po mostě přecházela řeku Šasazak a opustivši hlubokou proláklinu, dala se přes horu Lugulet, vynula se vzůru skrze les Tomps po náhorních polích a lesy březovými i bukovými a na každém ohbí ohbímě seznamovala s nějakou novou zajímavostí. I v řečišti šas zaku zalehl mi do uší nějaký hluk, jako by někde ve vzdálenosti mnoha mil zvonil zvon s hlubokým hlasem. Ale když jsem se při dalším výstupu k tomu místu blížil, tu jako by měnil ráz a nakonec jsem shledal, že vychází od kohosi vedoucího stádo ovcí, pasoucích se na polích. Vodil je a hrál si k tomu na venkovský roh. Úzká ulička v les Tomps, byla plná ovcí, ode zdi ke zdi, černých a bílých, bečících jako ptáčkové na jaře a každá se provázela zvonečkem klinkajícím na stuze okolo krku. Byl to dojímavý koncert, samé tremolo. O něco výše se minul dva muže na stromě, kteří s noži v ruce klestili větve. Jeden z nich zpíval nějakou píseň v buré, ještě dále, když jsem se již s námahou prodíral břízami, zaznělo mi v uších jásavé kokrhání kohoutů a s ním zároveň z jedné horské vesničky doléhaly sem k nám i zvuky flétny, přehrávající jakousi vážnou a plačtivou melodii. Vymaloval jsem si ve své obraznosti prošedivělého venkovského kantora tvářičky jako jablíčka, jak si na své zahrádce hraje na flétnu v čistém světle podzimního sluníčka. Všechny ty krásné a dojímavé zvuky naplnily mé srdce nezvyklým očekáváním i zdálo se mi, že až přejdu tenhle horský hřbet, na který jsem právě vystupoval, se stoupím přímo do zahrady světa. A nesklamal jsem se, neboť nyní jsem již skoncoval s dešti a větry a holinami. Zde se končila první část mé pouti a bylo to jako libozvučný úvod do druhé části, části mnohem krásnější. Osud však může na člověka dolehnout jako trest ještě také jinak. Než ztrátou hrdla. Mne tehdy můj dobrý duch svedl k dobrodružství, o kterém nyní budu vypravovat, protože to bude jistě zajímat všecky budoucí meskaře a oslaře. Cesta po úbočí se klikatěla tak divoce, že jsem se rozhodl zkrátit je podle mapy a kompasu. Pustil jsem se tedy nízkým podrostem, abych zase chytil cestu o něco výše. Přitom došlo k mému jedinému vážnému utkání s Modestínou. Nechtěla o žádném zkrácení ani slyšet. Obrátila se proti mně, vyhazovala zadkem, spínala se předkem, ta, o které jsem se do té chvíle domníval, že je němá, v skutku se rozhýkala tak hlučně, jako když chraplavá trumpeta troubí tuš. Nebo kohoutko krhá, víta je jaro. V jedné ruce jsem držel bodlo, druhou, tak příkré bylo stoupání, jsem na sedle přidržoval zavazadlo. Několikrát se div nepřekotila na znak, div na mne nepadla, několikrát jsem z pouhé duševní únavy už už se chtěl vzdát a svést je zase dolů na cestu. Ale jako bych se byl s někým vsadil, probojoval jsem se přece až do konce. A když jsem se opět dostal na cestu, byl jsem překvapen. Zdálo se mi, jako by mi na ruku dopadaly kapky studeného deště. Několikrát jsem se zadíval na oblohu a užasl jsem, vyda, že tam není ani mráčku. Byl to jen pot řinoucí se mi z čela. Na vrcholu gulet nebylo značené cesty, jen kamenné sloupky postavené v řadě za sebou ukazovaly honákům cestu. Drn pod nohama byl měkký a příjemně voněl. Neměl jsem společníků, kromě několika skřivanů, a potkal jsem jen jedno z přežení volů na cestě mezi Les Tomp a Blemárem, před sebou jsem viděl nehluboké údolí a za ním hřbet lozer, řídce zalesněný a dost pěkně na úbočích stavěný, ale rovný a jednotvárný. Bylo tam jen málo stop po kultuře. Jen okolo Blemáru bílá horská silnice z Vilforu do Mand. Přetínala pás moluk s kuželovitými topoly a odevšad se ozývaly zvonky na krku ovcí a skotu. V po obědě v Blémáru, ač bylo již hodně pozdě, vydal jsem se na další cestu z čas Lozer. Vedla mě kamenitá špatně znatelná stezka, po které se honil dobytek. Cestou jsem potkal asi půl tuctu vozíků tažených mladými bulíčky, Sjížděli z lesu a každý vezl celý smrk palivo na zimu. Na nejvyšším místě, kam ještě sahaly lesy, na tomto studeném horském hřbetě nevystupují lesy příliš vysoko. Odbočil jsem doleva mezi smrky, až jsem se dostal na mítinu se zeleným drnem, kde vyvěral nějaký potůček a vyskakuje nad kameny, tvořil mělké korítko, které mi posloužilo jako nádrž na vodu. Posvěcenější nebo odlehlejší besíce nebydlili nikdy ani faunové, ani nymfy. Stromy nebyly staré, ale stály hustě okolo mítiny, takže nebyl nikam výhled, kromě k severovýchodu, na vzdálené kopce a potom přímo vzhůru k obloze. V tomhle tábořišti, takto chráněném, cítil jsem se bezpečně jako v soukromém pokojíčku. Zatím, než jsem vykonal přípravy a nakrmil Modestínu, naklonil se den již silně k záněku. Schoulil jsem se ve spacím pytli, kolena jsem přitiskl k bradě a udělal jsem si vydatnou večeři. A sotva slunce zapadlo, stáhl jsem si čepici na oči a na uši a usnul jsem. Pod střechou je noc k smrti nudná, jednotvárné časové období, ale pod širým nebem ubíhá lehce. Má své hvězdy a rosu a vůně a jednotlivé hodiny jsou označovány změnami ve tváři přírody. To, co se lidem zavřeným a sevřeným stěnami a záclonami zdá dočasnou smrtí, může spícímu venku na ňadrech přírody je jen lehkým, živým zdřívnutím. Po celou noc slyší přírodu dýchat zhluboka a volně. I když odpočívá, mění se, vrtí sebou a usmívá se a je v ní jedna vzrušující chvíle neznámá těm, kdož zůstávají v domech. Moment, kdy jakási bdělá síla volně prochází spící polokoulí a všechen vnější svět je na nohou. Tehdy kokrhá kohout poprvé, ještě ne, aby ohlašoval jitro a svítání, ale jako veselý ponocný pohání běh noci. Dobytek na lukách se probouzí, Ovce se sytí na zarosených úbočích a přecházejí na nová místa v kapradí, aby se tam uložili. Lidé bezdomova, kteří šli spát se slepicemi, otvírají zakalené oči a dívají se na noční krásy. Na jaké to neslyšitelné povzbuzení, na jaký tajemný pokyn a dotyk přírody se probouzejí všichni tihle spáči zrovna k životu, Vysílají snad hvězdy dolů nějaké účinné vlnění nebo snad my sami cítíme pod svým odpočívajícím tělem nějaké rozechvění matky země? Ani ovčáci, ani staří venkované, lidé, kteří umění nejhlouběji číst v těchto tajemstvích, netuší, kterými cestami nebo za jakým účelem se děje tohle noční zmrtvých vstání. Prohlašuji, že se to stává ke druhé hodině po půlnoci, ale dále již nevědí nic ani dále nepátrají. Když nic jiného, je to alespoň příjemná zkušenost. Rušeni jsme v dřímotě jen proto, jako rozmařilý montáň, abychom ji mohli vychutnat tím lépe a tím smyslněji. Máme chvilku času podívat se vzhůru na hvězdy, Alec, která duše se rozechvívá zvláštním blahem při úvaze, že se o ten poput dělíme se všemi tvory volné přírody v našem okolí, že jsme se vysvobodili z bastily civilizace a stali se pro přítomnost bytostmi zcela prostými, ovcemi ve stádě přírody. <tíž _> Když na mne přišla ta chvíle mezi smrky, procitl jsem žíznivý. Vedle mne stál pohár naplněný do poloviny vodou. Vypráznil jsem jej naráz a cítě se po tomto vnitřním studeném skropení zcela vdělí, posadil jsem se, abych si ukroutil cigaretu. Hvězdy jasně svítily, byly barevné jako drahé kameny, ale nebyly mrazivé. Místo mléčné dráhy plula po obloze jemná stříbrná pára. Všude okolo mne stály vzpříjmeny černé obrysy smrků zcela nehybně. Bylo úplné ticho. Podle bílého sedla rozpoznal jsem, že Modestina stále obchází na délku provazu, na kterém byla přivázána. Slyšel jsem ji stále oškubávat pažit, ale jiných zvuků nebylo, leda nevylíčitelně klidná mluva potůčku bublajícího po kamenech. Ležel jsem, líně si pokuřuje a prohlížel jsem si zbarvení oblohy, jak nazýváme prázdný prostor nad sebou, od místa, kde se za smrky ukazovala červená šeť, k místu, kde se mezi hvězdami lesklo modročerno. Abych se ještě více podobal podobnímu obchodníkovi, Nosil jsem na ruce stříbrný prsten a kdykoliv jsem zdvíhal nebo spouštěl ruku s cigaretou, bylo jej vidět slabě zasvitnout. Při každém bafnutí se mi ozářila vnitřní plocha dlaně a na vteřinu se stala nejjasnějším světlem v tomto kraji. Po mítině chvíle mi zadýchal mírný větřík, spíše jakoby pohyblivý chlad než vzdušný prout, takže se i v mé veliké jizbě vzduch po celou noc obnovoval. S hrůzou jsem myslel na hospodu v Šuserades a na noční čepice tam schromážděné, s hrůzou na noční neplechy mladých mužů a studentů, na horká divadla a tajné klíče k zadním brankám a zavřeným místnostem. Dosud jsem se v životě příliš často netěšil z tak příjemných chvil, kdy jsem zcela sám svým pánem. Ani jsem se necítil méně závislý na hmotné pomoci jako tehdy. Vnější svět, z něhož se rádi zatahujeme do svých příbytků, zdá se být konec konců slušným bydlištěm. Každou noc, jak se zdá, připravuje člověku lůžko a čeká na něj v polích, kde Bůh nechává svůj dům otevřen. Domníval jsem se, že jsem znova objevil jednu z těch pravd, které se odhalují divochům ale zůstávají utajeny národním hospodářům. Když nic jiného, alespoň jsem pro sebe objevil nové potěšení. Ale přece, ať jsem ve svém osamění jásal radostí, přesto jsem cítil, že mi ku podivu něco chybí. Přál jsem si, aby za svitu hvězd blízko vedle mě ležel ještě někdo druhý, mlčící a nehýbající se, ale přece na dosah. Neboť je na světě společnost ještě mnohem klidnější než samota. Rozumí-li se tomu dobře, je to zdokonalená samota. Žít v přírodě se ženou, kterou muž miluje, je ze všech druhů života život nejúplnější a nejsvobodnější. Když jsem takto ležel, kolébaje je se mezi spokojeností a touhou, kradl se mezi smrky ke mně nějaký tichý šustot. Zprvo jsem si myslel, že je to kokrhání kohouta nebo štěkání psa někde ve vzdáleném dvorci. Ponenáhlo však a stále více nabýval v mém sluchu konkrétnější podoby, až jsem spatřil, že dole v údolí stoupá po silnici sem nahoru nějaký poutník a cestou si hlasitě prospěvuje. V jeho výkonu bylo více dobré vůle než půvabu. Spíval však z plných plic. Zvuk jeho hlasu odrážel se v kopcích a rozechvíval vzduch v listnatých údolích. Slyšel jsem lidi procházející spícími městy za noci, někteří z nich zpívali. Jeden, na to se pamatuji, hrál na dudy. Slyšel jsem rach nebo kočáru, který mi po hodinách ticha náhle zalehl do uší a trval po několik minut, dokud jsem jej mohl vnímat, leže na lůžku. Všichni, kdož jsou v černých hodinách venku, jako by byli obklopeni romantikou. Trochu rozechvěni snažíme se uhádnout, co tam dělají. Avšak v tomto případě byla romantika dvojí. Především onen veselý tulák, vnitřně rozpálený vínem, který vysílal svůj zpěvný hlas ke mně vzhůru nocí a potom já, Schoulený v pytli, který si kouřím docela sám, v jehličnatých lesích, mezi čtvrtým a pátým tisícem stop, povýšený ke hvězdám. Když jsem se zase probudil v neděli 29. září, Zmizelo již mnoho hvězd, jen silnější průvodkyně nocí ještě viditelně plály nad hlavou. A v dálce na východní straně viděl jsem nad obzorem řídkou mlhu světla, asi takovou, jako byla mléčná dráha v době, kdy jsem procitl poprvé. Den byl již na dosah. Rozsvítil jsem svítilno a při jejím kalném světelku o nic silnějším než světelko svatojánských mušek Obul jsem si boty a natáhl gamaše. Potom jsem ulomil kus chleba modestíně, nabral jsem si do poháru vody ze zřídla a zapálil jsem lihový kahan, abych si uvařil trochu čokolády. Na mítině, kde jsem tak libě spal, dlouho ještě leželo modré temno, ale brzy i tam vnikl široký pruh oranžový, blednoucí v zlato a v zlatící vrcholy hor vyvaréských. Za tohoto ponenáhlého a překrásného rozednívání zmocnila se nevelebná nálada. S rozkoší jsem poslouchal potůček, Rozlížel jsem se okolo sebe, zda někde spatří něco krásného a netušeného, ale smrky, ještě stále černé, holá mítina a oslice škubající trávu se dosud nezměnily. Změnilo se jen světlo a to opravdu rozhodilo po všem život a dýchající klid a pohnulo mě ke zvláštní veselosti. Vypil jsem čokoládu z vody, třeba že nebyla vydatná, byla alespoň horká. Toulal jsem se potom sem a tam nahoru a dolů po mítině. Co jsem takto otálel, vylil se náhle přímo od východu proud větru, dlouhého jako těžký vzdech. Byla to studená lázeň. Rozkýchal jsem se po ní. Jak vítr táhl, otřásly blízké stromy svým černým peřím a viděl jsem, že se proti zlatému východu štíhlé vzdálené vrcholy smrků mírně sem tam kývaly. Za deset minut poté přicválalo sluneční světlo, a rozlilo se po úbočích, rozhazujíc stíny a jiskry, a už byl bílý den. Pospíchal jsem upravit si zavazadlo a schutí se vydat na cestu po příkrém svahu přede mnou. Avšak něco mi leželo na srdci. Byl to jen nápad, ale nápad bývá někdy neodbitný. V zeleném tábořišti jsem byl přijat velmi pohostinně a byl jsem přesně obsloužen. Místnost byla vzdušná, voda znamenitá, svítání mě zavolalo v pravý čas. Vědomně nemluvím o tapetách, ani o nenapodobitelném stropu, ani o rozhledu, kterým jsem vládl z oken. Ale cítil jsem, že jsem někomu dlužen za všechno tohle štědré vyražení. A proto je, našel jsem zalíbení v tom, že jsem sám jsem se tomu napolo smál, Cestou házel do pažitu drobné mince, až jsem tam nechal přiměřenou odměnu za svůj nocleh. Věřím, že nepadla do rukou žádnému bohatému ani zjištnému oslaři. krají Kamisárd. Po stopách jsme táhli dávných bojů, kde z bojiště jsou pole osetá, Mír a láska, konec nepokojů, kde zase znova roste, rozkvétá. V artech smích tak kráčí chasa zbrojná, však mečem z nich již nikdo nemává. Hle, jak hustě ubilí žeň hojná, již na bojišti kosa dozrává. W.P. Banatai Přes voze. Veska, po které jsem šel včera brzy, se ztratila. Ubíral jsem se tedy dále po holém travnatém svahu, drže se přitom řady kamenných sloupků, takových, jaké mě odehdy vedly přes gulet. Bylo již teplo. Přivázal jsem si kabát na sedlo a putoval jsem dále jen v pletené vestě. Modestina byla ve skvělé náladě, poprvé za celou tu dobu vyrazila bez nucení kupředu poklusem, že se mi až vytřásal z kapsy u kabátu oves. Rozhled zpátky na severní živodon se s každým krokem šířil. Na pláních divokého kopce, táhnoucího se k severu, východu i západu, bylo jen pořídku stromů a jen tu a tam se objevil nějaký domeček. Celý kopec se v vřídkem oparu a světle raního slunce modral a zlátl. Na mé stesce stále poskakovala až vytořila hromada drobných ptáčků, posedali na kamenných sloupcích, zobali a vyšlapovali si v trávě a viděl jsem je i v hejnech kroužit modravým vzduchem a chvíle mi ukazovat průsvitná třepetavá křidelka v prostoru mezi sluncem a mnou. Skoro od samého začátku mého pochodu doléhalo mi do uší slabé, temné hučení jako vzdálený příboj. Někdy mě to svádělo k domněnce, že je to asi hluk blízkého vodopádu, Jindy jsem to zase pokládal za subjektivní dojem, reakci na naprosté vnější ticho na kopci. Ale když jsem kráčel dále, hluk stále sílil a podobal se již syčení velikého kotle na čaj. A zároveň od vrcholu na mne dopadaly výdechy studeného vzduchu. Konečně jsem pochopil a bylo mi jasno. Na druhém svahu lozer od jihu silně foukalo a já jsem se stále blížil k tomu větru. Ač jsem potom již dlouho toužil, přece bylo docela neočekávané, když se konečně mé oči povznesly nad vrchol. Krok, zdánlivě o nic rozhodnější než tisíce jiných kroků, které jsem udělal před ním, a jako statečný kortés, když orlíma očima přehlížel tichý oceán, zabral jsem svým jménem a pro sebe nový světadíl. Neboť hle, Místo hrubé, travnaté hradby, po které jsem tak dlouho vystupoval, otevřel se výhled do zamlženého nebeského vzduchu a dále přes kraj zvlněných modravých pahorků pod mýma nohama. Lozer leží skoro východně a řeže Živudon na dva nerovné díly. Nejvyšší místo, Pic de Finiel, na kterém jsem právě stál, zdvíhá se do výže 5600 stop nad mořem. Za jasného počasí ovládá rozhled přes celý nižší Longdok až ke středozemnímu moři. Mluvil jsem s lidmi, kteří buď předstírali, nebo i sami věřili, že z Pic de Finiel viděli bílé plachty lodí u Montpellier a Set. Zadu za mnou byla náhorní rovina severního kraje, kudy proběhla má cesta, obydleného tupým lidem bez lesů, nemnoho velkolepé nádery kopcovitého útvaru, v minulosti známá jen málo leda vlky. Za to přede mnou, spola zahalen v mlze prozářené sluncem, ležel nový živudon. Bohatý, malebný, slavný bouřlivými událostmi. Obecně se dá říci, že jsem byl v Sevénách, již v monastýru a po celou svou cestu, avšak v přesném místním významu slova toho, podle něho, že je tento zmatený a rozervaný kraj u mých nohou, má právo na toto jméno, tedy jsou dle místního obyvatelstva pravé Sevény. V tomto zmateném bludišti kopců zuřila před 180 roky válka s loupežníky, boje s vlky a s divokými šelmami, boje mezi velkomonarchou a jeho veškerým vojskem a maršály z jedné strany a z druhé z několika tisíci protestantských horalů. Před 180 roky měli kamisárdi své stanoviště i na Lozer na místě, kde jsem právě stál já. Měli svou organizaci, sklady zbraní, vojenskou i církevní hierarchii. Jejich věc se přetřásala ve všech kavárnách londýnských. Anglie jim poslala na pomoc loďstvo, jejich vůdci prorokovali a vraždili. Z prapory a bubny za zpěvo starofrancouzských žalmů odvažovali se jejich tlupy na denní světlo, přitáhli na opevněná místa a rozprášili královské vojsko i s generály. A někdy se za noci nebo v přestrojení zmocnili i pevných hradů, mzdili se za zaradu na spojencích a dopouštěli se krutostí na nepřátelích. Zde před 180 lety žil rytířský Rulon, hrabě a lord Rulon, generalisimo francouzských protestantů, vážný, mlčenlivý, panovačný, od Nešťovic podobaný bývalý dragoun, s ním z lásky žila jakási dáma na jeho bludné pouti. Byl tam i Kevely, pekařský učedník, ale válečný génius, kterého si v 17 letech kamisárdi zvolili za brigádníka a který zemřel v 85 letech jako anglický guvernér na Jersey. Byl tam dále kastaně, partizánský vůdce s obrovskou parukou a se zálibou v náboženském hádání. Podivní generálové odcházeli do ústraní poradit se s bohem zástupů a prchali nebo se stavěli do boje, stavěli stráže nebo spali v nehlídaném táboře podle toho, co jim do srdce našeptal duch svatý. Jít za těmito a jinými vůdci, k tomu tu byly tlupy prostých bojovníků, proroků a žáků, odvážných, trpělivých, nezdolných, otužilých v rychlých útocích v horách, Obveselovali se v drsném životě žalmy, chtivý boje a chtivý modlitby. Oddaně poslouchali věžby duševně chorých dětí a tajemně kladli obilné zrnko mezi olověné koule, kterými nabíjeli své muškety. Dosud jsem prošel jen nudný kraj a pásmo, které nevyniká ničím pamětihodným, leda lidložroutskou bestí Živudonskou, říkali ji Napoleon Bonaparte mezi vlky. Ale nyní se měl sejít na jeviště romantické kapitoly, anebo lépe, romantické poznámky ve světových dějinách. Co zbylo z toho všeho zašlého prachu i hrdinství? Slyšel jsem, že v tomto hlavním sídle protestantského odporu to protestantství stále ještě žije. Tak mě poučil sám kněz v klášterní Hovorně. Zbývalo však ještě přesvědčit se, zda je to jen pouhý přežitek, či tradice živá a ušlechtilá. A dále, jestliže v severních Sevénách je lid v náboženských názorech omezený, spíše plný nadšení než křesťanské lásky, nač se mohu těšit v tomto kraji pronásledování a trestu? V zemi, kde církevní tyranie vyvolala kamisářskou sporu, a kde z druhé strany hrůzy kamisárdů vehnali katolické obyvatelstvo Venkova do oprávněné revolty, takže kamisárd a Florentian v horách po sobě pásli a ukládali si o život. Je, je, je. Když jsem se na samém okraji kopce zastavil, abych se rozhlédl do dálky před sebou, řada kamenných sloupků ustala jako když utne ale jen kousek pode mnou jevilo se cosi jako další pokračování stezky. Od počátku prudce klesala po příkrem svahu a kroutila se dále jako vývrtka. Tahle stezka vedla mezi kopci a stráněmi do údolí ježatého ostrými skalisky jako požaté strniště a ještě dále v nížině skrášlené zelenými lukami. Letěl jsem po té stezce střemhlav, příkrost svahu neustálé živé zákruty sestupu a stará neumlévající naděje, že v novém kraji najdu něco nového, to vše jako by se bylo smluvilo a propůjčovalo mi křídla. O něco níže objevil se potůček, sbírající se z mnoha zřídel a brzy tropil veselý povyk mezi kopci. Místy přetínal mou stezku jako malý vodopádek, děla je kaluže stojaté vody, v níž si má modestina s oblibou osvěžovala nohy. Celý ten sestup připadá mi jako sen, tak rychle byl vykonán. Sotva jsem opustil vrchol, už mi mou stezku odevšat uzavřelo údolí. A když jsem kráčel klidným ovzduším nížiny, pražilo do mne slunce. Stezka zatím přešla v cestu a běžela nahoru, dolu, v mírném vlnění dále. Na pochodu jsem minul již několik chalup, ale zdálo se, že nejsou obydleny. Nikde jsem nespatřil človíčka ani nezaslechl žádný hluk, kromě hučení vody v potoce. Byl jsem však již ve zcela jiném kraji než včera. Kamenná kostra světa byla zde silně rozložena a vydána slunci a vzduchu. Stráně byly příkré a stále se měnily. Na úbočích vysely duby, statné a vzrostlé stromy s bohatým listovým, od podzimu skropeným pestrými a jasnými barvami. Tu a tam se zprava zleva do potoka vlévaly nové přítoky, řítící se dolů stržemi mezi nakupenými sněhobílými kameny. Řeka v údolí, neboť potok rychle mohutněl v řeku, sbírá na své klopotné cestě odevšat posily, pěněla se místy v zoufalých vírech a peřejích, místy stála rozlita v kalužích nejrozkošnější mořské zeleně, postříkaných vodovou hnědí. Na svých cestách, co jsem jich kdy vykonal, nikdy jsem neviděl řeku s tak měnivým a jemným zbarvením. Křišťál nebyl průhlednější, louky nebyly nikde ani spola tak zelené. U každé tůně jsem pocítil nesmírnou touhu vysvléci se z těch horkých, zaprášených, spocených šatů hmotných a vykoupat se nahý v horském vzduchu a horské vodě. Po celou cestu jsem byl toho pamětliv, že je sobota naprosté ticho a klid mi to stále připomínali. A v duchu jsem slyšel kostelní zvony vyzvánět po celé Evropě a znít žalmy z nespočetných chrámů. Najednou mi pronikl do uší lidský zvuk, podivně modulovaný křik, něco mezi vzrušením a posměchem. Podívaje se přes údolí, spatřil se malého ježatého kluka, seděl na loučce a rukama si objímal kolena, na tu vzdálenost se svrkl ve směšnou nepatrnost. Ten rošťáček mě viděl, jak jsem se ubíral cestou od Dubiny k Dubině žena Modestino. Třaslavým, vysoko naladěným pozdravem svým složil mi poklonu za celý kraj. A jež to všechny zvuky jsou milé a přirozené na dostatečnou vzdálenost, i tento, šířící se v naprosto čistém horském vzduchu a přenášející se nad celým zeleným údolím, zněl mému sluchu rozkošně. Zdál se mi tak venkovsky samorostlý, jako ty duby nebo řeka. Zanedlouho se řeká, podle níž jsem šel, vlila do Tarnu u Pundumunver v krvavé paměti. Jedna z prvních věcí, které mi v de Munver padly do oka, byl protestantský kostel, ale byl to jen příklad dalších novostí. Anglické město liší se od města francouzského nebo i skotského zvláštním jemným ovzduším. V Carlis vidíte, že jste v jednom kraji. V Dumfriesu, jen 30 mil dále, nepochybujete, že jste již v jiném kraji. Bylo by mi opravdu velmi zatěžko říci, ve kterých podrobnostech se liší Pun de Munver od Monastýru nebo Longoň nebo i Blemáru, ale rozdíl tu byl a byl výmluvně do očí. Místo a jeho domy, jeho uličky a zářivé řečiště, to vše mělo na sobě nevystižitelný rás jihu. Všude na ulicích a ve veřejných místnostech samý nedělní ruch, právě jako včera na horách, všude samý sobotní klid. V jedenáct dopoledne bylo nás u oběda jistě dobře 20. Když jsem se najedl a napil, psal jsem si deník. Myslím, že se zatím ještě alespoň jednou tolik lidí vtrousilo dovnitř, buď po jednom nebo po dvou a po třech. Po přechodu přes Lozer neprošel jsem jen novým krajem s novým přírodním rázem, ale dostal jsem se též do kraje s docela novým druhem lidí. Sotva se tito lidé chvatně vypořádali s jídlem, se přitom složité šermování noži, vyptávali se mne a sami odpovídali na mé otázky s takovou ducha přítomností, která překonávala vše, s čím jsem se až dosud setkal, výjima je železničáře Šuserades. Měli upřímné obličeje a jejich řeč a chování byly velmi živé. Nejenže důkladně vnikli do podstaty mého malého výletu, ale několik jich přímo prohlásilo, že kdyby na to měli dost peněz, rádi a bez váhání by se také sami vydali na takovou cestu. Rovněž tělesně zde byla velmi pěkná změna. Hezkou ženskou jsem neviděl, co jsem opustil monastýr, a i tam jen jednu. No, ze tří, které se mnou seděli u stolu a obědvali, jedna jistě nebyla krásná. Nebohé, bázlivé stvoření, asi 40 leté. Šum a hluk u table od je jaksi na dobro popletl. Dělal jsem jí rytíře, pobízel jsem je do vína, ujímal jsem se jí a vůbec jsem se snažil nějak ji povzbudit, ale účinek byl zcela opačný. Za to druhé dvě objev dané byly ve směs mnohem hezčí, než bývají ženy průměrné. A Claris? Co mám říci o Claris? Posluhovala nám u stolu s lhostejností, se kterou nebylo lehké se smířit, jako službu konající kráva. Její veliké šedé oči byly potopeny v milostné malátnosti, obličej, třeba že masitý, měl originální a přesné rysy, ústa byla vykroužena, nozdry projevovaly strojenou pohrdavost, tváře přecházely ve zvláštní a zajímavé linie. Byl to obličej schopný mocného vzrušení a po patřičném výcviku sliboval i jemné cítění. Bylo žalostné vidět tak dobrý model vydaný na pospas venkovským obdivovatelům a venkovskému způsobu myšlení. Krása měla by se aspoň dotknout společnosti. Tam zanedlouho odvrhuje tíhu, která na ní dosud ležela, stává se sebevědomou, přibírá uhlazenost, učí se vkusně chodit, vkusně nosit hlavu a brzy patet dea. Před odchodem jsem ujistil Claris, že se jí upřímně podivuji. Přijala to lhostejně jako mléko, bez rozpaků, bez úžasu, bez uzardění, jen se na mne klidně podívala šedýma očima. Přiznávám se, že konečný účinek toho byl pro mne notný zmatek. Kdyby Claris uměla číst anglicky, Nerozpakoval bych se nyní ještě dodat, že se její tělo nehodilo k jejímu obličeji. Byla hranatá, ale možná, že z toho sléty vyroste. Pont de Monver, neboli, jak my bychom doma řekli, most na Zelené hoře, je místo pamětihodné v dějinách kamisárdu. Zde vypukla válka, právě zde se stalo, že konvenanti z jihu zabili svého arcibiskupa Šarpa. Tato poprava, stejně jako horečné nadšení z druhé strany, dá se skoro stejně těžko pochopit v nynějších klidných dobách moderních časů při dnešní lehké víře a nevíře moderní doby. Protestanti byli ve směs bez výjimky na dobro zmateni a svým náboženským zápalem a starostmi připraveni o rozum. Všichni byli proroci a prorokyně. Kojenci u prsu vybízeli své rodiče k dobrým skutkům. Patnáctiměsíční dítě v Kisaku, které matka držela v náručí, promluvila z toho místa jasně a hlasitě, zmítajíc sebou a vzlikajíc. Maršál Vilár viděl město, kde všechny ženy jako by byly posedlé dňáblem, dostávali záchvaty třesavky a veřejně na ulicích prorokovali. Jakási prorokyně z Vivare byla na Montpellier oběšena, protože se jí z očí a nosu řinula krev. Prohlašovala, že pláče krvavé slzy nad neštěstím, které dolehlo na protestanty. Avšak nebyly to jen ženy a děti. Statní nebezpeční chlapy zvyklí máchat kosou nebo se rozpřahovat sekerou na porážení stromů v lese, byli stejně zmítáni podivnými záchvaty a vydávali věštby, vzlikajíce a prolévajíce slzy. Líté pronásledování, jemuž v surovosti nebylo rovného, trvalo skoro 20 let s takovým účinkem na pronásledované. Věšení, pálení, lámání kolem, ale vše bylo marné. Dragouni zanechali po sobě otisky koňských kopyt po celém kraji. Muži byli dřeně jako veslaři na galejích a ženy úpěly v církevním vězení, ale v srdci pravého upřímného protestanta se nezměnilo pranic. Hlavou a vůdcem pro následování byl po Lamignon de Baville François de Longlade de Chila syvénský arcikněz a inspektor katolické misie v tomto kraji. Měl ve městě Pundemunver dům, kde občasně pobýval. Byl to svědomitý muž, který byl, jak se zdálo, od přírody určen za piráta a nyní mu bylo 55, věk, kdy muž zná již všechnu umírněnost, jaké je schopen. V mládí byl jako misionář v Číně mučen, jako zdánlivě mrtvý pohozen, až se ho ze soucitu ujal nějaký pária a zachránil mu život. Musíme se domnívat, že to byl pária nevědomý a nikoli vědomě zlomyslný při tom činu. Myslilo by se, že taková zkušenost snad vyléčí člověka a vezme mu všechnu chuť k pronásledování jiných. Jenže lidská povaha je věc pradivná. Přestože byl křesťanským učedníkem, Dyšila se stal pronásledovatelem křesťanů. V jeho rukou se dílo šíření víry rychle rozvíjelo. Jeho dům v Pun mu posloužil i jako vězení. Tam vytrhával svým obětem vlasy i vousy a kladl jejich ruce na žhavé uhlí, aby je přesvědčil, že jejich víra je klamná. A přece, což sám neskusil a nepotvrdil neúčinnost těchto tělesných důkazů mezi buddhisty v Číně? V Longdoku se stal život nesnesitelným, ale nejen to, útěk byl přísně zakázán. Jistý Masip, meskař, který dobře znal všechny horské stezky, převedl již několik tlup uprchlíků bezpečně do Ženevy. A na něj a jeho průvod, v němž byly většinou ženy přestrojené za muže, vložil svou ruku dišila v hodině pro něj neblahé. Hned příští neděli se konalo protestní schromáždění v lesích Altifáš na Mon Bude. Tam vystoupil jistý Segie, duch Segie, jak jej nazývali jeho druhové, vysoký drvoštěp v obličeji černý jako mouřenín, bez zubí, ale duše přetékající proroctvími. Ten ve jménu božím prohlásil, že doba podanství minula, že je nyní třeba uchýlit se ke zbrani, aby vysvobodili bratry a zničili kněžstvo. Nejbližší noci 24. července 1702 seděl inspektor katolické misie ve svém domě vězení v Půn. V tom ho vyrušil nějaký hluk, hlasy mnoha mužů zesílené zpěvem velebného žalmu procházeli městem a stále se blížili k jeho domu bylo deset hodin. Inspektor měl okolo sebe svou družinu, kněze, vojáky a služebnictvo celkem asi dvanáct nebo patnáct. Boje se neobvyklého srocení lidu přímo pod svými okny poslal vojáky zjistit, co se děje. Ale zpěváci žalmu byli zatím již u samého domu padesát silných, vedených nadšeným segiérem. Dýchala z nich smrt. Na jejich výzvu arcikněz odpověděl. Dal jasnou odpověď starého pronásledovatele. Poručil vojákům vypálit na tu chátru hromadný výstřel. Jeden kamisárd, podle mínění některých prý právě při tomto nočním podniku získali své jméno, poráně padl. Jeho druhové vylomili sekerami a beranem dveře, proběhli pod domu a vysvobodili vězně. Našetře jednoho z nich na mučidlech zdvojnásobili své úsilí proti Dišilovi a opakovanými útoky se snažili zmocnit horního patra. Dyšila však daje svým lidem napřed rozhřešení, podnítil je, aby statečně hájili schody vedoucí nahoru. Dítky boží, zvolal prorok, držte se. Vypálíme ten dům i s knězem a pomocníky bálovými. Oheň rychle vzplál. Z jednoho okna horního patra spouštěl se Dyšila a jeho lidé po stočených prostěradlech do zahrady. Několik jich uniklo přes řeku za palby povstalců, ale arcikněz sám padl, zlomil si nohu a jen s bídou zalezl do houští. Nač asi myslel, když se blížilo jeho druhé martýrium. Nešťastný statečný muž, poskvrněný, nenáviděný, který kdysi odhodlaně konal svou povinnost podle svého osvícení i v Sevenách, i v Číně. Našel však alespoň jedno výmluvné slovo na svou obranu. Když se totiž střecha domu propadla a vyrazivší plameny osvítili okolí a odhalili jeho úkryt, Daf jej vyvlekl na veřejné prostranství ve městě a zběsile na něj řvali a nazývali ho ztraceným. Jsem-li už já ztracen, namítal. Proč byste si měli zatracení připravovat i vy? Tohle byl dobrý důvod. Ale za svého inspektorování zadal mnoho pádnějších a ty všechny ve směru právě opačném. Ty měl nyní slyšet. Jeden po druhém, Segie první, přistupovali k němu kamisárdi a bodali ho. Tohle, říkali, je za mého bratra lámaného v kole. Tohle za bratra na galejích, tohle za bratra nebo sestru vězněné ve tvých prokletých konventech. Každý provázel bodnutí důvodem. A potom si klekli okolo mrtvoly a zpívali žalmy až do rána. Se svítáním za stálého zpěvu odtáhli v řadě za sebou proti proudu Tarnu Frugér, aby pokračovali v díle pomsty. Dyšilův vězeňský dům zůstal v rozvalinách. Jeho mrtvola probodaná 52 ranami ležela na náměstí. Tohle bylo ono divoké noční dílo, provázené pěním žalmu. A zdá se, jakoby v tom místě nad Tarnem žalm musel stále znít jako hrozba. Příběh však nekončí a něco se týká místa Pundemunver s odchodem kamisárdu. Segierova životní pouť byla krátká a krvavá. Přímo jeho rukou nebo na jeho rozkaz padly ještě dva kněží a celá rodina Vladvés se služebnictvem. A přece byl volný jen den či dva a po celou dobu obklopen vojáky. Když byl konečně chycen proslulým vojákem štěstiny, kapitánem Půlem, stál před svými soudci zjevně bez pohnutí. Jmenujete se Pierre Segie. Proč vám říkají duch? Protože je ve mně duch Boží, vaše bydliště, donedávna na poušti a zanedlouho v nebi. Litujete svých zločinů, nespáchal jsem žádný. Má duše je jako zahrada plná besídek a pramenů. V půl de Monver 12. srpna usekli mu pravou ruku a upálili ho zaživa. Byla jeho duše jako zahrada, taková byla snad duše, když šila křesťanského mučedníka, ale kdybyste mohli číst v mé duši, nebo já ve vaší, snad by se naše vzájemné rozpoložení zdálo méně překvapující. U jednoho z městských mostů dosud stojí v dům, má novou střechu. A jste na to zvědavy, můžete se podívat i do terasové zahrady, do níž spadl. Údolí Tarno. Fluraku vede údolím Tarnu nová silnice, hladký písčitý pás, běžící asi v půli vzdálenosti mezi vrcholem skalních výběžků a řekou na dně údolí. Když jsem se po ní ubíral, vcházel a vycházel jsem střídavě ze zátok stínů na předhůří a misů odpoledního slunce. Byl to průsmyk podobný průsmyku kilikranky, hluboké nerovné korita v kopcích, kde hluboko dole Tarn vydává podivně drsný řev a vysoko nahoře ve sluneční záři stojí rozeklané vršky. Po kopcích běžela řídká třáseň jasanů, jako se břečťan vyne po zřícenině, ale na nižších svazích a hodně vysoko na každé stráně stály španělské kaštany. Každý čněl k nebi jako mohutný sloup pod listím jako pod stanem. Některé byly zasazeny jednotlivě, každý na své terázce, velké asi jako záhon. Jiné, se na své kořeny, měly dost síly k vzrůstu a zdraví a stály zpříma rozkladité nad svahy, pruce se sklánějícími do údolí. Kde měla řeka okraje, tam zase jiné stály seřazeny jako vojáci za sebou, mocné jako libanonské cedry ale ani tam, kde rostly velmi hustě, nemuseli být pokládány za les nýbrž za hlouček statných chlapů. Koruna každého stromu se rozkládala samostatně do šíře, jako by sama byla malým kopečkem mezi korunami ostatních. Vydechovaly jemnou sladkou vůni pronikající odpoledním vzduchem. Do jejich zeleně již podzim zlaté a hnědé tečky a slunce jimi prosvítalo a zapalovalo široké lupeny, takže kaštany se neodrážely od sebe stínem, nýbrž ve světle. Skromnější malíř ze zoufalství odložil tu svůj štětec. Přál bych si dobrým popisem vzbudit náležitou představu o vzrůstu těchto ušlechtilých stromů, jak vyhánějí větve jako duby a spouštějí drobné halusky s převislým listím jako vrby jak stojí zpříma na žlábkovaných podstavcích jako chrámové pilíře nebo zase jako olivy, vyhánějí i z těch nejrozbitějších pahýlů hladké a svěží letorosty a na zříceninách starého života začínají nový život. Tak užívají přirozenosti několika druhů stromů. A i jejich pichlavé vějířky na špičkách listů, prohlížené zblízka proti obloze, dráždí obrazivost budí se zdání palem ale jejich individualita, třeba že složená z tolika živlů, je tím jen bohatší a originálnější. Dívat se dolů na rovinku vyplněnou těmito klubky listí nebo vidět chomáče starých nezdolných kaštanů vysící jako stádo slonů na horském ostrohu nutí povznést se k vyšším myšlenkám o síle a moci přírody. Stojit se mezi modestyninou loudavostí z jedné strany a krásnou přírodou z druhé, udělali jsme za celé tohle odpoledne jen malé pokroky. Konečně, když jsem shledal, že slunce pomalu již opouští úzké údolí Tarnu, ač do západu bylo ještě daleko, začal jsem se ohlížet po vhodném místě k táboření. Nebylo snadné najít je. Terásky byly příliš úzké a tam, kde byla půda bez nich, byl zpravidla příliš prudký svah, aby se na něm mohlo udržet ležící tělo. Celou noc bych klouzal a ráno bych se mohl probudit možná s nohama nebo hlavou ve vodě. Když jsem ušel možná ještě další míly, spatřil jsem asi 60 stop nad silnicí malou rovinku, dost prostornou, aby se na ní udržel můj pytel bezpečně zatarasenou silným kmenem ohromného letitého kaštanu. Tam jsem za nesmírného utrpení dohnal, dokopal a dobodal svou modestínu s svéhlavou své hlavou a pospíchal jsem ji tam odstrojit. Na rovince bylo místa zrovna jen pro mne, musel jsem tedy vystoupit skoro ještě jednou tak vysoko, než jsem našel cosi jako stáj pro ní. Bylo to na drobivého kamení, umělé teráce jistě ani ne pět čtverečních stop. Tam se mi přivázal ke kaštanu, nasypal zrní, dal chleba a nohou jsem nahrnul hromádku kaštanového listí. Shledal jsem, že je holačna. Potom jsem zase sestoupil dolů na své tábořiště. Poloha nepříjemně obnažená byla mi nevlídně vydána na pospas větru. Po cestě přejelo zatím několik venkovských povozů a dokud bylo denní světlo, skrýval jsem se celému světu jako štvaný kamisárd za pevností svého ohromného kaštanového kmene. Nesmírně jsem se totiž bál objevení a návštěvy šprýmařů za večera. Kromě toho jsem viděl, že musím časně ráno vstávat. Ty kaštanové zahrady byly totiž jevištěm horlivosti, která nedošla dále než včera. Svah byl zanesen spadlými haluzemi a někde byla přitlačena ke kmeni i větší hromada listí, neboť i listí slouží ke spotřebě a vesničané jim v zimě krmí dobytek. V bázně a třesení jsem rychle pojedl z pola leže, abych se kryl před silnicí. A mohu říci, že jsem byl tak starostlivý, jako kdybych byl slídičem ze zboru Žuanyho nahoře na Lozer, nebo ze Salomonova za Tarnem, za starých časů, kdy se pěly žalmy a prolévala se krev. Nebo na mou věru, snad ještě víc. Kamisárdi se totiž vyznačovali neobyčejnou důvěrou v Boha. I vzpomínám si na vypravování o tom, jak živudonský hrabě jel provázen sa četou dragounů se zápisníkem na sedle, aby si po všech venkovských samotách vymohl přísahu věrnosti zajel též do údolí v lesích a zastihl tam kevelíra s jeho čelidí u oběda. Seděli veselé rozsazeni v trávě a jejich klobouky byly ověnčeny zimostrázovým lupením, zatímco patnáct žen pralo jim v řece jejich prádlo. Tak vypadala polní slavnost roku 1703. Tou dobou asi Antony Vato maloval podobné náměty. Tentokrát jsem tábořil docela jinak, než včerejší noci v chladných a mlčenlivých lesích. V údolí bylo teplo, ba dusno. Pronikavé skřehotání žab jako tremolo píšťalky, která má v sobě hrášek, rozezvučilo se od řeky ještě než zašlo slunce. V housnoucím soumraku se zase ze spadlého listí ozývalo tu a tam nějaké jemné šustění. Chvílemi zaléhalo mi do uší tiché chrupání nebo pípání, chvílemi jsem se zase domníval, že mezi kaštany vidím míhat se cosi hbitého a nezřetelného. Na zemi se hemžely hromady velikých mravenců, do toho pískali netopíři a nad hlavou bzučeli komáři. Dlouhé větve, obalené chumáči listí vysely proti obloze jako girlandy. Lupeny přímo nad mou hlavou a okolo ní vypadaly jako stěna živého plotu, který byl vychřicí porouchán a spola vyvrácen. Dlouho míjel spánek má víčka. A právě když jsem začal cítit, že se mi v údech rozkládá klid a hustě obestírá i mou mysl, vytrhl a probudil mě zase znova hluk u mé hlavy, jako by někdo silně škrabal. Přiznávám se upřímně, srdce se mi rozbušilo. Byl to takový hluk, jako když někdo silně škrabe nechtem. Ozývalo se to spod mého tlumoku, kterého jsem právě užíval jako polštáře, a opakovalo se to třikrát, než jsem měl kdy se posadit a otočit. Nic nebylo vidět, nic už ani nebylo slyšet, jen několik těch tajemných šustotů blízko i opodál, a neustálý doprovod od řeky a žab. Druhého dne jsem se dozvěděl, že kaštanové zahrady jsou zamořeny myšmi. Všechno to šustění, chrupání a škrábání pocházelo nejspíše od nich. Pro tu chvíli nebyl jsem však sto záhodu rozluštit. I musel jsem se uložit ke spánku, jak nejlépe jsem uměl, uvažuje přitom o nejistotě svého okolí. Když jsem procitl, bylo šeré jitro pondělí 30. září. Probudili mě kroky muže nedaleko mne kráčejícího po kamenech. Otevřev oči, spatřil se nějakého jakého venkovana, Kráčel mezi kaštany po které jsem si do té chvíli nepovšiml. Neobracel hlavu ani vpravo, ani vlevo a po několika rázných krocích zmizel mi v listí. Hle, tudy byl únik. Bylo však zcela zřejmě už dávno na čase vstávat. Vesničané byli již venku. Sotva méně hrozivé zjevení pro mě v mém svízelném postavení než vojáci kapitána Pula nechráněným kamisárdům. Co nejspěšněji jsem nakrmil Modestínu, ale když jsem se vrátil k pytli, viděl jsem, že po stráně sestupuje nějaký muž s chlapcem a křižují mou cestu. Pozdravili mě nesrozumitelně, také já jsem jim poděkoval zvuky nezřetelnými, za to veselými a pospíchal jsem dostat se do kalhot. Dvojice, nejspíše otec a syn, vystupovala zvolna na rovinku a chvíli stály mlčky vedle mne. Mé lůžko bylo otevřeno a s lítostí jsem viděl, že můj revolver leží natažen v celé kráse na modré vlně. Konečně, když si mě dobře prohlédli a mlčení bylo již směšně rozpačité, dal mi otec otázku hlasem na poslech dost nevlídným. Spal jste tady, což? Ano, odpověděl jsem, jak vidíte. Proč? vyzvídal. Věřte mi, řekl jsem lehce, byl jsem unaven. Potom se mne ptal, kam jdu a co jsem jedl. A na to beze všeho dalšího spojení dodal Sebion, pojď chlapče. Otočil se a zahnul se synem k nejbližšímu kaštanu, byl to strom určený pro klestění. Věc proběhla mnohem snáze, než jsem si myslel. Byl to nějaký vážný, ctihodný muž, v jehož nevlídném hlase nebylo naznačeno, že mluví s kriminálníkem, nýbrž prostě jen s někým níže postaveným. Brzy jsem byl na silnici, ukusuje z tabulky čokolády a vážně jsem promlouval se svým svědomím. Měl bych zaplatit za nocleh? Spal jsem špatně, lůžko bylo zablešeno mravenci, v ložnici nebylo vody, raní úsvit neopominul probudit. Byl bych asi zmeškal vlak, kdyby v okolí bylo něco takového. Bylo jasné, že jsem se v noci nějak příjemně nepobavil i rozhodl jsem se, že nezaplatím, dokud nepotkám nějakého žebráka. S jitrem vypadalo údolí ještě rozkošnější a cesta brzy sestoupila na úroveň řeky. Zde, na místě, kde pohromadě stálo mnoho statných kaštanů, tvořících na travnaté terase chrámovou loď, vykonal jsem ranní obřad umývání ve vodě Tarnu. Byla úžasně čistá, pronikavě studená. Mydliny jakoby kouzlem naraz zmizely v rychlém proudu a bílé balvany byly člověku vzorem čistoty. Umít se v některé z božích řek pod širým nebem zdá se mi být jakýmsi radostným obřadem nebo polopohanským aktem klanění. Vyšplouchat se v míse v ložnici snad také přispívá k tělesné čistotě, ale obrazivost se při takovém omývání neúčastní. Ubíral jsem se dále s veselou a klidnou myslí a cestou jsem zpíval žalmy spirituálnímu uchu. Z nenadání jsem potkal nějakou starou babu, která hned požádala o almužnu. Dobrá, pomyslel jsem si tady máš sklepníka s účtem. Bez váhání jsem zaplatil. Myslete si, co je vám libo, ale byla to první a poslední žebračka, se kterou jsem se na své pouti setkal. Po několika krocích mě dohonil nějaký stařec v hnědé noční čepici, měl jasně modré oči, větrem ošlehaný obličej a jemný, vzrušený úsměv. Šlo s ním malé děvčátko, které hnalo dvě ovce a kozu ale to se drželo za mnou, to stařík kráčel vedle mne a mluvil o jitru a údolí. Bylo krátce po šesté a pro zdravé lidi dobře vyspalé je to hodina rozpětí a upřímného, důvěřivého hovoru. Konese, vůle, signier? Promluvil konečně. Zeptal jsem se ho, kterého signiera má na mysli. On však jen opakoval otázku s ještě větším důrazem, a pohled jeho očí projevoval naději i zájem. Ach, řekl jsem, ukazuje vzhůru, už rozumím. Ano, znám jej, je to ta nejlepší známost. Stařec naznačil, že ho to těší. Zastavte se, dodal hladě si prsa. Tady je mi blaze. Je prý jen málo těch, kteří znají pána, nemnoho v těchto údolích. Nemnoho, ale přece několik. Mnoho je povolaných, ale málo vyvolených, zacitoval si. Otče, řekl jsem na to já, těžko říci, kdo zná pána. A není to ani naše věc, protestanti, katolíci i ti, kdož uctívají kameny, mohou jej znát a být jemu známi, neboť on stvořil vše. Nevěděl jsem, že jsem tak dobrý kazatel. Stařec mě ujišťoval, že smýšlí stejně jako já a opakoval, že má radost ze setkání se mnou. Je nás tak málo, prohodil. Říkají nám zde moravští bratří, ale dole v kraji Gárd, kde jich je také dost, říká se jim darbisté po nějakém anglickém pastorovi. Začalo mi svítat. Pochopil jsem, že zde při sporném vkusu figuruji jako člen nějaké sekty mě neznámé. Měl jsem však radosti svého blížního větší potěšení, než jsem byl překvapen a zaražen svým pochybným postavením. Já věru vůbec nepokládám za nepoctivost neuznávat rozdíl v těchto vyšších věcech, kde všichni máme dostatečnou jistotu, že ať kdokoliv snad vězí chybě, my sami také nemáme zcela pravdu. Opravdě se mnoho mluví. Ale tenhle stařec v hnědé noční čepici osvědčil se mi jako muž a přítel tak prostý a příjemný, že se docela rád prohlašuji za jeho konvertitu, on mě obrátil na víru. Byl to zřejmě v jádru nějaký plymouský bratr. Jaké učení ten pojem obsahuje a v sobě zahrnuje, nevím a nemám ani kdy se o tom poučit. Ale vím docela dobře, že jsme všichni usazeni na lodi jednoho strastiplného světa, děti jednoho otce, snažící se v mnohých podstatných věcech dělat totéž a stávat se tím též. A ač to byl tak trochu omyl, že on tak často potřásal mi rukou a dával na jeho ochotu přijímat má slova, byl to omyl toho druhu, který vede k pravdě. Vždyť milosedenství začíná slepě, jen řadou podobných nedorozumění povznáší se nakonec k ustálenému principu lásky a trpělivosti, jakož i k pevné víře ve všechny naše bližní. Jestliže jsem onoho starého dobráka podvedl, neváhám stejně dále podvádět i ostatní. A jestliže nakonec opravdu každý po své zvláštní a smutné cestě všichni v jedné hospodě na noclech pán nepán se sejdem, doufám a té naděje se upřímně držím, že si můj plymuský bratr z hor zase pospíší potřásat mi pravicí ještě jednou. Rozprávějí se spolu takto jako křesťan a věřící. Došli jsme k nějaké vesničce u Tarnu. Bylo to jen velmi bídné hnízdo, jmenovalo se Laverned, ani ne Tucet chalup s protestantskou kapličkou na kopečku. Tam on bydlil a tam jsem si též v hostinci objednal snídani. Hostinec měl mladý příjemný muž, skalní, klámající u silnice kámen. Vedl jej se sestrou hezkou a půvabnou dívčinou. V rozprávce s cizincem si také omočil vesnický učitel. Byli tam vesměs protestanti, věc, která mě potěšila víc, než bych se byl nadál. Ale ještě víc mě potěšilo, že se všichni zdáli být upřímní, poctiví a milí lidé. Plymuský bratr vysel na mě se zájmem, Abych tak řekl, toužebným a alespoň třikrát se vrátil ujistit se, že mi jídlo chutná. Jeho chování mě tehdy hluboce dojalo a dojímá mě stále i ve vzpomínce. Bál se, aby nebyl dotěrný, nechtěl se však samovolně ani na okamžik ode mne vzdálit a zdálo se, že ho nikdy neunaví potřásat mi rukou. Když se všichni ostatní rozešli po své denní práci, poseděl jsem ještě asi půl hodiny s mladou paní Hostinskou. S potěšením mi vypravovala, jak bohatá byla sklizeň kaštanů, o krásách Tarnu, o starých rodinných citech, které prý se sice potrhají odchodem mladých lidí z domova, nicméně trvají dál i potom. Měla jistě milou povahu, združenou s venkovskou prostoduchostí, silně podloženou přirozenou jemností. Kdo si ji jednou oblíbí a zamiluje se do ní, bude bez pochyby šťastným mladým mužem. Když jsem šel dále, líbilo se mi údolí pod Laverné stále více. Brzy se kopce přibližovaly z obou stran holé a drobivé a svíraly řeku mezi skalními stěnami. Brzy se zase údolí rozšiřovalo a zelenalo se. Cesta mě vedla kolem starého hradu Mirál na stráni. Obešel jsem nějaký klášter s podezděným ochozem, dávno zrušený a proměněný ve farní kostel, minul jsem i chomáč černých střech, ves kukyré posazenou do vinic, luk a zahrad obsypaných červenými jablky. Ze stromů u silnice oklepávali ořechy a sbírali je do pytlů a košů. Ale ať se údolí stále rozvíralo, kopce byly pořád vysoké a holé s útesovitými podezdívkami a někdy se špičatou kopulí. Tarn, prodírající se kameny, stále ještě rachotil horským hlukem. Když si mě obchodní cestující s bojnou fantazií svedli k domněnce, že kraj bude podle Byronova srdce hrozný. Avšak mým skotským očím se zdál usměvavý a bohatý, protože pro mé tělo budilo počasí dojem, že jsem uprostřed léta, ač byly kašteny již podzimem poznamenány a topoly, které se v těch končinách začaly s nimi míchat, přioděli se již bledým zlatem proti blížící se zimě. V oné krajině, usměvavé ač divoké, bylo něco, co mi vysvětlovalo ducha jižních konventů. Ti, kteří se ve Skotsku uchýlili do hor pro svědomí, měli všichni myšlenky chmurné a zmatené. Jakmile přijali boží útěchu, byli zapleteni se satanem dvakrát. Ale kamisárdi měli jen vidění jasná a potěšující. Mnoho se brodili v krvi, své i cizí, ale v jejich zprávách nenacházím jedinou o posedlosti dňáblem. S lehkým svědomím žili svůj život v oněch drsných dobách a okolnostech. Duše Segierova, nezapomínejme, byla podobná Zahradě. Věděli, že jsou s Bohem, vědomí, které u skotů nemá obdoby sobě rovné neboť skotové, i když jsou si jistí svou věcí nikdy nedovedou spočinout v důvěře sami v sebe. Letěli jsme, řekl jeden starý kamisár, sotva jsme slyšeli zaspívat žalm, letěli jsme jako na křídlech. Cítili jsme v sobě zápal, který oživuje a touhu, která přenáší. Ten cit se slovy vyjádřit nedá, musí se prožít, aby mohl být pochopen. Třeba, že jsme byli nesmírně umdleni, nemysleli jsme již na únavu. Ulevilo se nám, jakmile k našim uším dolehly žalmy. Údolí Tarnu a lid, který jsem poznal v Laverné, by objasňují nejen tento citát, nýbrž i o něch 20 let utrpení, která ti, kdož byli tak tvrdí a tak krvaví, když se pustili do boje, Přetrpěli s podajností dětí a s touhou a vytrvalostí svědců a sedláků. Flurak. Na jednom přítoku Tarnu leží Flurak, sídlo pod prefektury se starým hradem, stromořadím platanů, mnohými podivnými nárožími v ulicích a živou fontánou tekoucí z hory. Kromě toho je hodné krásnými ženami a jako jedno ze dvou hlavních měst, druhým je Ales v kraji Kamisárdů po jídle mě vzal hostinský sebou do sousední kavárny, kde jsem se stal předmětem pozornosti a hovoru na celé odpoledne. Ale hlavně má pouť. Kde kdo měl nějakou radu, kterou mi dával na další cestu, z prefektury byla dokonce přinesena mapa okresu a rozloženou mezi šálky kávy a sklenkami likérů, přejelo ji mnoho palců. Tito vlídní rádci byli většinou protestanti, ať jsem si všiml, že se protestanti z katolíky velmi snadno mísili. Byl jsem překvapen, vydav jak živé paměti stále je ta náboženská válka. Na osamělých stacích nebo dvorcích vážný presbyteriánský lid ještě vzpomíná dnů velikého pronásledování a hroby místních mučedníků se stále zbožně opatrují. Za to ve městech a u takzvané vyšší třídy panuje obava, že se ony dávné činy staly už jen holou pověstí. Setkáte-li se u královského znaku ve Vajtnu se smíšenou společností, není pravděpodobné, že se bude mluvit o konventantech. Ba v a v Glenlis jsem shledal, že kostelníkova žena sotva kdy slyšela o nějakém proroku Pedénovi. Avšak, tihle Severňané byli hrdí na své předky v docela jiném smyslu slova. Válka byla vybraným předmětem jejich hovoru. Její hrdinské činy byly právě jejich šlechtickým patentem. A kde muž nebo plémě má jen jedno dobrodružství, a to hrdinské, tam musíme být na to připraveni a omluvit je, že o tom stále a stále povídají. Vypravovali mi, že je v kraji ještě mnoho legend dosud nesebraných, slyšel jsem od nich o potomcích kavalírových, několik snad přímých potomcích, rozumějte, nýbrž jen bratrancích nebo synovcích, kteří prý jsou ještě dosud zdární lidé na jevišti slavných činů chlapce generála. A jeden sedlák prý viděl kosti starých bojovníků vykopané kdysi v 19. století na poli kde předkové předlety bojovali a nyní pravnuci klidně kopají a orají. Téhož dne odpoledne byl jeden z protestantských pastorů tak laskav, že mě navštívil. Byl to mladý muž, inteligentní a uhlazený, se kterým jsem si pohovořil asi hodinu nebo dvě. Flurak, řekl mi, je nyní z části protestantský, z části katolický a různost v náboženství bývá zpravidla posilována ještě růzností politickou. Dovedete si představit můj úžas, když jsem se po příchodu z tak tlachavého očistce polského, jako je monastýr, dověděl, že obyvatelstvo spolu žije docela přátelsky a velmi klidně, ba že jsou i příklady vzájemného pohostinství mezi rodinami takto dvakrát od sebe oddělenými. Černý kamisár a bílý kamisár, milicionář a Migele a Dragoun, protestantský prorok a katolický kadet Bílého kříže, ti všichni sekali a stříleli, pálili, loupili a vraždili, jejich srdce byla rozpálena vášnějím rozhorčením. A zde, po 170 letech, protestant je stále ještě protestantem, katolí, katolíkem při vzájemné snášenlivosti a vlídném přátelství v životě. Avšak lidské pokolení, jako ta neskrotná příroda z níž se zrodilo, má své vlastní léčivé vlastnosti. Léta a doby přinášejí různou žeň, po dešti se opět objevuje slunce. Také lidstvo využívá dlouholeté hořkosti, jako se jedinec probouzí ze svých denních náruživostí. Posuzujeme své předky příliš božsky, a když se za několik století usadí prach, vidíme, že obě strany jsou ozdobeny lidskými cnostmi a že i v boji osvědčovaly jakási zdání práva. Být spravedlivým. To jsem nikdy nepokládal za snadné a denně shledávám, že je to ještě mnohem těžší, než jsem tušil. Přiznávám se, že mi mé setkání s o němi protestanty bylo milé, jako bych byl přišel mezi své domů. Byl jsem zvyklý mluvit jejich řečí v jiném a hlubším významu toho slova, než je ten, který dělá rozdíl mezi francouzem a angličanem, neboť pravý bábel je různost v názorech na mravnost. A proto se mohl pěstovat mnohem volnější styky s protestanty než s katolíky a soudit mnohem spravedlivěji. Bratr Apolinář a horský bratr Plymuský by snad mohli jít do páru jako dva bezelstní a zbožní starci. Nicméně se ptám sebe, zda se měl tak ochotný cit i pro cnosti onoho trapisty? Nebo kdybych byl katolík, zda bych byl cítil také tak vřele s rozkošníkem z Laverned? K prvnímu jsem byl jen schovývavý, ale s druhým a z nedorozumění a při stálém zachovávání oddělených hledisek bylo mi přece možné si pohovořit a vyměnit si několik poctivých myšlenek. V tomto nedokonalém světě s radostí vítáme i částečnou důvěru. Najdeme-li někoho, s kým si můžeme promluvit od srdce svobodně, s kým můžeme kráčet v lásce a prosté upřímnosti bez přetvářky, nemáme důvodu hádat se ani se světem, ani s Bohem. Miment. V úterý 1. října pozdě odpoledne jsme opustili Flurak, unavený oslař s unavenou oslicí. Po krátkém pochodu proti proudu Tarnu uvedl nás skrytý dřevěný most do údolí Miment. Nad řekou vysely strmé skály, červené hory a na stráních nebo terasách rostly mohutné duby a kaštany. Tu a tam červené políčko prosa nebo několik jabloní obsypaných červenými jablíčky. Cesta běžela těsně vedle dvou vesniček, v jedné byl starý hrad na vršku, i zaplesalo srdce poutníkového. Také zde bylo opět nesnadné najít si vhodné místo k táboření i pod duby a kaštany měla půda jednak prudký spát, ale kromě toho byla zvýšena ještě volnými balvany. A kde nebylo stromů, tam kopce zbíhaly k řece červeným srázem, porostlým tu a tam trsy v řesu. Slunce již opustilo nejvyšší jehlan přede mnou a údolí se naplnilo bučivým troubením na pastýřské rohy, zvolávající stáda do ohrad a stájí. Tu jsem konečně trochu níže pod cestou v ovbí řeky vyslídil travnaté zákoutí. Sestoupil jsem tam a přivázav modestinu prozatím ke stromu, proskoumával jsem okolí. Údolíčko bylo plné šedého perlivého večerního stínu. Už na krátkou vzdálenost se věci stávaly nezřetelnými a šálivě splývaly do sebe. Tma stále housla jako výpar. Přiblížil jsem se k mohutnému dubu rostoucímu u samé řeky, s nelibostí jsem však zaslechl dětské hlasy a v ohbí řeky za vodou jsem rozpoznal nějaké stavení. Měl jsem sto chutí sebrat se a táhnout dále, avšak houstnoucí tma mě nutila zůstat. Nesměl jsem se zkrátka prozradit hlukem, dokud nenastane čirá noc a těšit se, že mě jitro hodně časně ráno zavolá. Ale bylo nepříjemné to vyrušování od sousedů v tak velikém hotelu. Dutina pod dubem mi posloužila za lůžko. Než jsem nakrmil Modestinu a upravil si spací pytel, svítily již mezi tím tři jasné hvězdy a ostatní se začaly objevovat ještě dosti mdle. Sklouzil jsem k řece, mezi skalami se zdála docela černá, nabrat si dokonvé vody a pojedl jsem s chutí pod mě. Nechtělo se mi totiž svítit, jež to jsem byl tak blízko u domku. Měsíc, který jsem po celé odpoledne viděl bledě dorůstat, slabě osvětloval vrcholky pahorků, ale do údolí, na místo, kde jsem ležel, nedopadl ani jediný paprsek. Dub přede mnou vyrostl jako mohutný temný sloup a nad hlavou byla tvář noci posázena rostomilými hvězdičkami. Hvězdy nezná nikdo, kdo nespal a la belle étoile, jak to šťastně říká francouz. Třeba, že zná všechna jejich jména, všechny vzdálenosti a velikosti, přece nemá právě to, co jediné lidstvo zajímá jejich jasný a potěšující účinek na duši. Většina básní objevuje hvězdy a docela právem, neboť sami jsou nejklasičtějšími básnířkami. Tytež vzdálené světy, zářící jako svíčky nebo setřesené na sebe jako diamantový prach na obloze, svítily právě tak Rolandovi nebo Kavalírovi. Když podle slov tohoto hrdiny neměli jiného stanu než oblohu a jiného lůžka než náruč Matky země. Po celou noc foukal údolím silný vítr a z dubu na mne padaly žaludy. Tuk, tuk. Přece však vzduch za této první říjnové noci byl tak vlahý jako v máji i spal jsem s vyhrnutou kožešinou. Velmi nepříjemně jsem byl vyrušen štěkáním psa. Toho zvířete se bojím víc než vlka. Pes je ohromně smělejší, statečnější a kromě toho jej pobízí vědomí povinnosti. Zabijete-li vlka, setkáte se s povzbuzlivou pochvalou, ale zabijete-li psa, ozvou se okolo vás s křikem posvátná práva majetková a domácí city volají po náhradě škody. Ke konci únavného dne ostrý krutý zvuk psího štěkotu je sám o sobě pronikavě bolestný a pro poutníka, jako jsem já, představuje usedlý a ctihodný svět v nejnepřátelštější podobě. V tomto zajímavém zvířeti je něco, co připomíná kněze nebo právníka. A kdyby se nedalo zahnat kameny, i nejsmělejší muž by se rozpakoval cestovat pěšky. Mám rád psy doma, ale na silnici nebo když spím v polích, mám před nimi hrůzu. ošklivím si je. Druhého dne ráno ve středu 2. října probudil mě týž pes, poznal jsem totiž jeho štěkot. Hnal se dolů po stráně. A spatřiv mě, že si sedám, odběhl zase stejně rychle. Hvězdy ještě trochu svítily. Obloha byla šedá milou okouzující modří časného jitra. Spouštělo se klidné, jasné světlo a stromy na stráních se ostře odrážely proti obloze. Vítr se stočil více k severu, ale v údolí již na mne nedosáhl. Konal jsem své přípravy dále a zatím se nad vrchem velmi rychle přehnal bílý mrak. Vzhlédnov byl jsem překvapen, že mrak je pozlacen. V těchto vysokých vrstvách vzduchu svítilo již slunce jako v poledne. Poletíli mraky dost vysoko, uvidíme týž zjev po celou noc, neboť v prostoru je stále denní světlo. Když jsem začal stoupat údolím vzhůru, zavál údolím od sídla vycházejícího slunce vítr, ač mraky nad hlavou stále ubíhaly směrem opačným. O několik kroků dále viděl jsem celou stráň zalitou sluncem a ještě o něco dále mezi dvěma útesy objevil se zdroj osilňujícího třpitu plujícího po obloze a opět jsem se odstl tváří v tvář velikému ohnivému kotouči, který je středem naší soustavy. Toho odpoledne jsem potkal jen jednu živou bytost lidskou, nějakého vojensky vypadajícího snědého poutníka, který na řemeni nesl pytel na zvěř. Ale jeho poznámka, jak se mi zdá, stojí za to, aby byla zaznamenána. Když jsem se ho totiž zeptal: Zda je protestant či katolík, odpověděl: Ach, já se nestydím za své náboženství, jsem katolík. Nestydí se za to. Tento výrok nahrazuje přirozenou statistiku, neboť takhle mluví ten, kdo náleží k menšině. Vzpomněl jsem si s úsměvem na Bavila a jeho dragouny a jak je možné sto let pronásledovat náboženství, jezdit po něm kopity na ostro a zanechat je tím jen živější pro Irsko je dosud katolické, Sevény dosud protestantské. Není to koš plný právních spisů ani kopita a pistole regimentu dragounů, které by byly stojen trochu pozměnit sedlákovo smýšlení. Venkovské obyvatelstvo mnoho nemyslí, ale ty myšlenky, které má, jsou tuhé byliny a během pronásledování se právě rozrůstají nejbujněji. Ten, kdo dlouho rostl v potu pracovitých dní a pod hvězdami noci, častý návštěvník hor a lesů, starý poctivý venkovan má konec konců pocit jednoty s mocnostny světa a přátelské vztahy s Bohem. Jako můj plimuský bratr z hor zná pána. Jeho náboženství se nezakládá na logice, je to báseň zkušenosti toho muže, filozofie jeho životní historie. Bůh se zjevil tomu prostému muži v běhu jeho let jako veliká moc, jako veliké zářivé slunce a stal se základem a jádrem všeho jeho myšlení. Víru a dogmata můžete měnit mocí nebo vyhlásit nové náboženství za hlaholu trup, chcete-li. Ale zde je muž, který má své vlastní přesvědčení a bude na něm lpět zarputile, bude se ho držet v dobrém i zlém. Je katolík, je protestant nebo plymuský bratr v témž nezrušitelném smyslu, jako že muž není ženou a žena mužem. Nemohl by se odchýlit, Hleda, že by mohl vyrvat i z kořeny všechnu památku na minulost a v přesném nikoli běžném významu slova změnit své smýšlení. srdce kraje. Blížil jsem se nyní ke kasanias z luku černých střech na stráni v tom divokém údolí mezi kaštanovými zahradami, na které v čistém vzduchu shlížejí početné ostré skalní útesy. Silnice podle Miment je dosud nová, a horalé se ještě nevzpamatovali z úžasu, který se jich zmocnil, když tam tudy přijel do kasania z první vůz. Ale ač leží tak stranou od veřejného ruchu a obchodu, tato vesnička má již důležité místo ve francouzských dějinách. V těsné blízkosti totiž bývalo ve skalních slujích a horských jeskyních jedno z pěti tajných skladiš zbraní, kam si kamisárdi ukládali šaty, obilí i zbraně pro svou potřebu, Tajně kovali bodáky i šavle, jakož i vyráběli střelný prach z vrbového uhlí a salnetru vařením v kotlích. Do týchž jeskyň, přímo ve středu této rozmanité průmyslové výroby, bývaly také dopravování nemocní a ranění na léčení. Tam je navštěvovali dva ranhojiči, šabrie a tavon, tam je tajně ošetřovali ženy ze sousedství. Z pěti legií, na které se dělilo kamisářské vojsko, nejstarší a nejzáhadnější byla ta, která měla své sklady v Kasanias. Byla to tlupa ducha Segie, muži, kteří združili své hlasy s jeho hlasem v 68. žalmu, když v noci sestupovali táhnout se na sevenského arcikněze. Segie, vzatý do nebe, byl vystřídán Salomonem Kudekem, o kterém kavalír v pamětech píše jako o hlavním kaplanu všeho kamisářského vojska. Byl to prorok, veliký čtenář v lidských srdcích, který dívaje se každému pronikavě do očí, lid k přijímání připouštěl nebo odmítal. Znal skoro celé písmo z paměti, což bylo štěstí, neboť při náhlém přepadení v srpnu 1703 ztratil mesky, zápisník i Bibli. Je jen s podivem, že nebyli přepadeni častěji a s horším účinkem, neboť tato kamisářská tlupa z Kasaňas měla věru patriarchální mínění o válce. Tábořila vždy bez stráží, svěřujíc ten úkol andělům Boha, za kterého bojovala. Je to důkaz nejen jejich víry, ale též nepřístupnosti kraje, který je hostil. Pán z Kaladonu procházeje se kdysi za krásného dne Zašel bez výstrahy přímo do jejich středu, jako by byl zašel do stáda ovcí na pláni a zastihl některé spící, jiné bdící a zpívající žalmy. Zrádce nepotřeboval doporučení, aby se vplížil do jejich řad. Stačilo, že uměl zpívat žalmy. A i sám prorok Salomon přijal ho do svého kroužku vybraných přátel. Tak mezi nakupenými horami žela tlupa venkovanů, Dějiny jim nepřičítají mnoho hrdinských činů, za to svátostí a nadšení ano. Lid z tohoto otužilého a prostého stáda neprojeví se ve své víře vrtkavý a rovněž se nepřiblíží k odpadlictví blíže, než jen formou prosté vnější shody, projevující se podobně jako přizpůsobivost námana v domě Rimonově. Když Ludvík XVI. slovy svého ediktu přesvědčen sa neplodností století plného pronásledování a spíše z nutnosti než ze soucitu zaručil konečně královskou milost náboženské tolerance. Kasanias byl ještě protestantský a tak je tomu do jednoho muže ještě dnes. Je tam, pravda, jedna rodina, která není protestantská, ale není ani katolická. Je to katolický farář Bouřlivák, který k sobě přijal a na srdce přivinul učitelku. Ale jeho chování, a to je třeba zdůraznit, neschvalují ani protestančtí vesničané. Špatný nápad pro muže, řekl jeden z nich, opustit své závazky. <tějí významení> Vesničané, které jsem já viděl, se zdáli po venkovském způsobu inteligentní a všichni se chovali prostě a upřímně. Protože jsem sám protestant, dívali se na mne přátelsky a mé dějepisné znalosti získali mi ještě další oblibu. Měli jsme totiž u stolu cosi jako náboženskou hádku. Četník a obchodník, s nimiž jsem obědval, byli oba katolíci, ale v místě cizí. Mladí lidé z domu nás obstoupili a podporovali mne. Celá rozprava se vedla snášenlivě a překvapila muže vychovaného v neustálých drobných sporech a třenicích ve Skocku. Obchodník se arci trochu rozpálil a byl mnohem méně spokojen s mými historickými vědomostmi než ostatní, ale četník se přesto přenesl velmi snadno. Špatný nápad pro muže měnit, řekl, a tahle poznámka došla obecného souhlasu. Takové nebylo mínění kněze a vojáka od naší panny Marie Sněžné. Jenže tohle je jiný druh lidí. A možná, že táž velkodušnost, která je v jejich odporu sílila, nyní je činí způsobilými žít spolu ve vlídné schodě i při rozdílném smýšlení. Neboť odvaha respektuje odvahu, ale kde byla vydupána víra, tam se můžeme nadít, že obyvatelstvo bude špatné a nedůtklivé. Pravým dílem Bruse a Volise bylo sjednocení národů, nikoli aby ještě dále stály rozdvojeny svádějíce potičky o hranice, nýbrž aby, až přijde čas, mohli se sjednotit ve vzájemné sebeúctě. Obchodník se velmi zajímal o mou pouť a pokládal za nebezpečné spát v polích. Jsou tu vlci, upozorňoval, a kromě toho je známo, že jste angličan. Angličané mývají plné měšce a snadno by mohlo někoho napadnout dát vám někdy v noci zlou ránu. Řekl jsem mu na to, že se takové příhody moc nebojím. A ostatně, že nemám za moudré žít stále ve strachu a příliš si všímat všech podrobných nebezpečí v životě. Život sám, uznával jsem, je příliš riskantní úkol jako celek, než aby se z každého dalšího drobného nebezpečí dělala důležitá věc. Pravil jsem, může ve vás kterýkoliv den v týdnu něco prasknout a je s vámi konec třeba, že byste byl doma ve svém pokoji zavřen na deset západů. Spondant řekl na to on, kuše de Bůh, řekl jsem, je všude. Spondant kuše de opakoval a jeho hlas se zřetelně chvěl hrůzou. Byl to jediný člověk na celé mé pouti, který ve věci tak prosté větril těžkosti, ale mnozí ji pokládali za zbytečnou. Jen jediný naopak prohlásil, že je to ohromný nápad. A to byl můj plimuský bratr, který když jsem se mu svěřil, že letz kdy raději spím pod širým nebem než zavřeném a hlučném hostinci, zvolal: Nyní vidím, že znáte pána. よくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよくよ Při odchodu mě kupec požádal o mou vizitku, neboť prohlásil, že o mě bude někdy mluvit. Poprosil mě, abych se zmínil o jeho žádosti a jejím důvodu. Té žádosti jsem nyní takto vyhověl. Nedlouho po druhé hodině jsem přešel miment a dal jsem se kostrbatou cestou do stráně s pohozenými kameny a trsy v řesu. Na vršku, jak je v tom kraji běžné, pěšina se ztratila, Nechal jsem tedy žvíkající oslici stát na místě a šel jsem dále sám hledat cestu. Byl jsem nyní na rozvodí dvou velikých oblastí. Všechny vody za mnou musely do Garony a do západního oceánu a přede mnou byla kotlina Rény. Odtud jako zlozér vidíte za jasného počasí lesk zálivu Lyonského. A možná, že právě odtud vojáci Salomonovi vyhlíželi k moři čekajíce, až uzří nejvyšší plachty lorda Cloutsley Showella a dlouho slibovanou pomoc z Anglie. Tento horský hřbet jako by ležel v srdci kraje kamisárského. Čtyři z pěti legí tábořili v okolí a takřka na dohled. Salomon a Joan na severu, Kastaň a Rolán na jihu. A když Jacques de Jilien dokončil své prokleté dílo zpustošení horních Seven, což trvalo celkem po celý říjen a listopad 1703, a za kterého 460 vesnic a samot bylo zcela vypáleno a vypleněno, kdo by byl stál na tomto vysokém výběžku a díval se do kraje tichého a vylidněného, kde nebylo vidět ani kouř? Čas a lidská činnost opět obnovili, co bylo zničeno. Kasaňas má už zase střechy a vystupuje z nich domácí kouř. V kaštanových zahradách, v nízkých, listnatých zákoutích mnohý zdárný sedlák se po denní lopotě vrací dětem a jasnému plápolavému ohni v krbu. A přece to byl snad nejdivočejší pohled na celé mé cestě. Jehla vedle jehly, řetěz kopců a hned zase další řetěz a další zdvíhají se k jeho rozryty a rozbrázděny zimními toky Spestřeny od hlavy patám kaštany a tu a tam vylomeny do věnce skalisk. Slunce, majíc dosud ještě daleko do západu, rozhodilo po horách kalného zlata, ale údolí byla již pohroužena v hluboký a klidný stín. Jakýsi velmi starý pastýř Belha je se oberlých a s černou čepicí de la Liberté na hlavě, jako by na počest toho, že již nemá daleko do hrobu, ukázal mi cestu do Saint-Germain-de-Calberte. Bylo si vznešeného v tom osamocení onoho vetchého starého stvoření. Kde bydlí, jak vystoupil na tento vysoký horský hřbet a jak se chce zase dostat dolů, to se vymykalo mé obrazivosti. Nedaleko ode mne po pravici byla proslulá planina du Mort kde Půl a jeho arménská šavle rubali Segierovi kamisárdy. Tohle by snad mohl být, pomyslel jsem si, některý ryb Van Winkle z té války, který ztratil své druhy prchajíc před Půlem a od té doby snad ještě stále bloudí po horách. Možná, že bude pro něj nové, že kavalír podlehl nebo že Roland padl v boji opřen sa zády o olivu. A zatímco má obrazivost takto živě pracovala, Zaslechl jsem, že stařík na mne houkl trhavými zvuky a viděl jsem, že mi berlou kývá, abych se ještě k němu vrátil. Byl jsem sice už hodně daleko od něho, ale nechav modestinu na místě, obrátil jsem své kroky na zpátek. Běda byla to docela všední věc. Starý pán se mě totiž zapomněl zeptat, co pan hauzírník prodává a přál si napravit své opominutí. Řekl jsem mu úsečně nic, nic, zvolal, opakoval jsem, nic a klidil jsem se. Zvláštní pomyšlení. Možná, že jsem se tomu starci takhle stal stejně záhadným, jako byl on mě. Cesta běžela pod kaštany a ať jsem dole pod sebou v údolí zahledl několik vesniček a i mnoho osamělých domků, byla přece má půjť po celé odpoledne nadmíru samotářská. Pod stromy se začalo brzy smrákat. Slyšel jsem však opodál nějakou ženu zpívat baladu, smutnou, starou, nekonečnou baladu. Zdálo se, že je o lásce, o nějakém byla můr jejím krásné miláčkovi. Přál jsem si přidat se k ní do noty a odpovídat jí, co jsem se tak ubíral neviditelnou cestou lesní, propléta je, jako pipa v básni, své myšlenky s jejími. Co bych jí byl mohl říci? Hodně málo a přece vše, čeho si srdce žádá. Jak svět dává a odnímá a svádí miláčky k sobě, jen aby je zase rozehnal do cizích a vzdálených zemí. Ale láska je mocný amulet, který svět promění v zahradu a naděje, které se dostane všem. Překonává životní nehody a chvějící se rukou sahá za hrob i smrt. Snadno se to řekne, ano, ale z boží milosti je též snadné i vděčné tomu věřit. Konečně jsme se dostali na širokou bílou silnici s kobercem prachu tlumícím hluk. Přišla noc, dlouho již svítil měsíc na protější horu. Prošli jsme ohbím silnice a odstli jsme se s oslicí v jeho světle. Ve fluraku jsem dopil svou pálenku, protože jsem již nemohl tu tekutinu déle snášet a nahradil jsem ji ušlechtilým, vonavým volné. I připil jsem nyní na silnici svatému majestátu měsíce. Bylo to jen několik doušků, ale v zápětí jsem ztratil povědomí o údech a krev se mi divoce rozproudila. Sama Modestina byla nadšena tímto čistým nočním světlem a pobídla drobná kopítka do živějšího tempa. Silnice stoupala, vinula se a klesala rychle mezi řadami kaštanů. Od nohou se zdvíhal teplý prach a odlétal. Naše dva stíny, můj znetvořený tlumokem, její komicky obkročený nákladem, brzy ležely před námi v jasném obrysu na silnici, Brzy zase, jak jsme prošli ohbím, odskočili na strašlivou vzdálenost a plachtili po obláčcích se skupených jako hory. Chvíle mi provanul údolím teplý vítr a na všech kaštanech rozkýval chomáče lupenů a plodů. Ucho bylo zalito šeptavou hudbou a stíny tancovaly podle melodie. Za chvíli vánek ulehl a v celém údolí se nehýbalo nic, kromě našich pochodujících nohou. Na protějším svahu mohutná žebra a horská korita jen slabě se rýsovala v měsíčním světle, a vysoko nad hlavou, v kterém si osamělém domku hořelo za oknem světlo, jediná plošná skvrna, rudá na ohromném poli smutného nočního zbarvení. Když jsem cestou dolů prošel několika ostrými ohbími, zmizel na jednom místě měsíc za vrchem. Šel jsem svou cestou dále za veliké tmy až mě další zákrut nenadále vrhl do San Germain de Calberte. Městečko spalo v hlubokém tichu, utopené v černé noci. Jen z jediných otevřených dveří trochu světla z lampy uniklo na silnici ukázat mi, že jsem přišel k lidským obydlím. Dvě poslední sousedky, stále ještě klapající u zahradní zdi mi ukázali, kde je hospoda. Hostinská právě ukládala svá kuřátka do postele. Oheň byl již vyhaslý a bylo třeba ho znovu rozdělat, neobešlo se to bez reptání. O půl hodiny se opozdit, byl bych musel jít na kutě bez večeře. Poslední den. Když jsem se probudil ve čtvrtek 3. října a slyšel jsem slavnostní jásot kokrhajících kohoutů a drákání spokojených slepic, přistoupil jsem k oknu čistého a pohodlného pokoje, kde jsem v noci spal. Zajitra prozářeného sluncem jsem se díval do hlubokého údolí s kaštanovými zahradami. Bylo ještě časně a kokrhání i šikmé osvětlení, jakož i dlouhé stíny mě vybízely výjít ven a rozhlednout se po okolí. San Germain de Calberte je veliká farnost v obvodu devíti mil. Za války a krátce před spustošením měla 275 rodin, z nich jen devět bylo katolických které potřeboval 17 zářijových dní, aby na koně objel dům od domu, sčítaje své lidi. Ale místo samo, třeba že v kantonu hlavní, je sotva větší než vesnice. Leží terasovitě na příkrem svahu mezi mohutnými kaštany. Protestantská kaple stojí dole na výběžku, uprostřed městečka pak je podivný starý katolický kostelík. Zde mýval nebohý Šila, onen křesťanský mučedník, svou knihovnu a misionářský dvůr. Tam si také zřídil náhrobek, chtěje ležet mezi vděčným obyvatelstvem, které vykoupil z poblouznění. Tam druhého dne po zavraždění přinesli jeho tělo, probodané 52 ranami, aby tam bylo pochováno. Oblečen i do kněžského roucha, byl na márách v kostelíku vystaven. Kyré se k proslovu vybral z druhé knihy Samuelovi z 20. kapitoly 12. verš a Amasa se válel v krvi na silnici. Měl bouřlivý proslov a vybízel bratry, aby se nikdo nebál zemřít na místě, jako zemřel jejich nešťastný, slavní, duchovní pastýř. Za tohoto výmluvného výkladu se najednou roznesla zpráva, že prý na nablízku Segie a hle, Všechno schromáždění naskákalo na koně a rozjelo se: někteří na východ, jiní na západ a sám Kyre až do Ale. Postavení této malé katolické metropole, kapičky Říma, v tak divokém a nepřátelském sousedství bylo zvláštní. Jednak se na ně stále dívala Salomonova legie z Kasanias, jednak bylo odříznuto od jakékoliv pomoci legii Rolandovou z Milé. Ač se Kirae Luvelenil při pohřbu arcikněze poplašil a tak chvatně utekl do alé, dobře mu to slušelo u jeho osamoceného pultu, odkud vysílal hromy na hříšné protestanty. Salomon obléhal osadu půl druhé hodiny, ale byl odražen. Milicionáře na stráži před farářovým domem bylo slyšet, jak v černých hodinách zpívají protestantské žalmy a přátelsky rozmluvají s vetřelci. A ráno, ač nepadla jediná rána, nebyla již v jejich váčcích ani špetka prachu. Všechen byl dodán kamisárdům jako náhrada. Nespolehliví strážci osamoceného kněze. Že byly tyhle neustálé třenice kdysi v San Germain de Calberte živé, to přijímá obrazivost jen stěží. Nyní je totiž všude klid. Puls lidského života běje teď v té horské dědince tak tiše a je tak nízký. Mne kluci vyprovázeli daleko za osadu jako bázliví lovci lvů a lidé se za mnou obraceli, aby se ještě jednou podívali nebo vycházeli z domů, když jsem šel okolo. Byli byste se mohli domnívat, že má pouť byla první událostí u nich od doby kamisárdu. Nebylo v tom hrubosti ani dotěrnosti, byla to jen milá, žasnoucí zvědavost jako utelátek nebo děcek. Ale unavovala mě a brzy mě vyhnala z ulice. Uchýlil jsem se na terasy. Je na nich zelený koberec pažitu. Snažil jsem se zachytit tuškou nenapodobitelné postavení kaštanů, zdvíhajících svůj lupenatý příkrov. Stále vál slabý větérek a všude okolo mne kapaly kaštany zlehka a tupě ťukajíce do pažitu. Připomínalo mi to dopadání řídkého ledu za prudkého krupobytí, jenže zde to bylo provázeno veselým lidským pocitem, že se blíží sklizeň a že hospodáře potěší ziskem. Dívaje se vzhůru, viděl jsem hnědý kaštan vykukovat z obalu již puklého a mezi kmeny oko zachytilo v obětí amfiteátr pahorku zalitý sluncem a zelený listím. Jen málo kdy jsem se upřímněji potěšil některým místem v přírodě. Pohyboval jsem se v příjemném ovzduší, bylo mi lehko, cítil jsem klid a spokojenost v duši. Avšak snad to ani nebylo místo samo, co mě tak naladilo. Možná, že v jiném kraji na mne někdo vzpomínal. Rovněž může být, že i některé mé myšlenky, které mi přišly, unikly mé pozornosti a zase zapadly bez povšimnutí, a přece mi dobře posloužily. Některé myšlenky, totiž, a bývají to zpravidla ty velmi krásné, mizí dříve, než můžeme podrobně zachytit jejich obrysy. Jakoby některý bůh Toulaje se po našich zelených krajích nahlédl do příbytku, jen po dveře, usmál se dovnitř a potom odešel navždy. Byl to Apolon, byl to Merkur, či to byl Amor se složenými křídly? Kdo nám to poví? My však hned lehčeji jdeme za svým povoláním a v srdcích cítíme mír a radost. Obědval jsem se dvěma katolíky. Oba svorně odsuzovali jednoho mladíka, který se oženil s protestantským děvčetem a přestoupil na víru své ženy. Protestanta od narození by jistě pochopili a měli by k němu i úctu. Zřejmě byli téhož smýšlení, jako která si katolická babička, která mi téhož dne řekla, že mezi těmito dvěma sektami není rozdíl, ledaže hřích je pro katolíka větší hřích protože je osvícenější a má lepší vedení. Ale taková zrada u muže vzbudila v nich opovržení. Špatný nápad pro muže měnit, řekl jeden z nich. Snad to byla náhoda, ale vidíte, že mě tenhle výrok pronásleduje. Co na mě jest, věřím, že je to běžná filozofie v tamnějším kraji. A nebylo by mi věru snadné vymyslet si lepší. Není to jen veliký útěk důvěry, když muž změní svou víru a opustí svou rodinu pro nebe. Vypadá to však, a je to nadějné, že přes tuto velkou změnu v lidském smýšlení takový člověk se zamák nezměnil před okem Božím. Čest těm, kdož to dělají, neboť vytržení bývá bolestné. Dokazuje to však, že jsou jaksi omezeni, ať se to týká síly nebo slabosti ať proroka nebo blázna, a ti, kdož se mohou do té míry zajímat o tak pranepatrné lidské úkony, nebo když jsou z toho vzdát se přátelství pro nějaký pochybný pochod v duši. Já myslím, že bych svou starou víru nevyměnil za jinou, změnit jen slova za jiná slova. A při trochu statečném čtení přijměte to v duchu a v pravdě, a uznejte, že chyba je chybou stejně pro mne jako pro nejlepší z druhých náboženských obcí. V sousedství škodil Révokas. Místo vína jsme u oběda pili úspornější šťávu z hroznů, říkají tomu nápoji La Parisienne. Vyrábí se tak, že se dosudu s vodou naházejí celé hrozny, bobule skvasí a pukají. Co se ve dne vypije, to se na noc dolije vodou. Když se tedy stále ze studny dolévá a stále nové hrozny pukajíce vypouštějí svou šťávu, může sud Parizieny rodině vydržet do jara. Čtenář uhádne, že je to nápoj slabý, ale za to má velmi příjemnou chuť. Naobědval jsem se a vypil jsem kávu. Tři hodiny již dávno minuli i opustil jsem Saint Germain de Calberte. Sestupovali jsme vedle Gardon de Miale, velikého lesklého řetiště bez vody, a skrze saint étienne valé française neboli val francesc jak tomu zpravidla říkávají. K večeru jsem začal vystupovat na kopec Saint-Pierre. Výstup byl dlouhý a příkrý. Za mnou se do Saint-Jean de Gard vracel prázdný kočár. Jel mi stále v patách a teprve skoro na samém vrcholu mě předjel. Kočí jako většina světa pokládal mě jistě za podobního obchodníka, ale na rozdíl od ostatních již věděl, s čím obchoduji. Všiml si totiž, že z mého zavazadla na obou koncích čouhá modrá vlna a hned byl doma. Usoudil z toho, že prodávám chomouty z modré vlny, jaké zdobývají krky tažných francouzských koní nebylo v mé moci změnit jeho mínění. S napětím všech sil svých i modestyniných jsem pospíchal, neboť jsem si horoucně přál vidět pohled na druhou stranu ještě než den uvadne. Ale když jsem dospěl nahoru na vrchol, byla již noc. Vysoko na obloze plul jasný měsíc a jeden několik šedých pruhů šeral pělo ještě na západě. Zející údolí rozšklebené ve leželo přede mnou jako díra ve stvořené přírodě u mých nohou, ale obrysy kopců se ostře odrážely od oblohy. Byl to Mon Egual, pevnost Kastanětova. Kastanět je hoden zmínky mezi kamisárdy nejen jako činný podnikavý vůdce, neboť v jeho vavřínovém věnci tkví i snídka růží. Ukazuje, že i ve veřejné tragédii má své místo láska. V nejprudší válečné bouři se ve své horské pevnosti oženil s mladou hezkou dívkou Marietou. Byla to veliká radost a na oslavu této veselé události ženich propustil na svobodu 25 zajatců. Sedm měsíců poté padla však Marieta, sevenská princezna, jak jí posměšně říkali, do rukou úřadů a bylo by se jí jistě vedlo velmi zle. Jenže Kastanět byl mužčinu a svou ženu měl rád. Přepadl Valrok a zajel tam jednu vznešenou paní jako rukojmí. Poprvé a naposledy za této války byly zajatkyně vyměněny. Jejich dcera, plot lásky počatý za které si jasné noci hvězdnaté, na Mon Egualu měla děti a jejich potomci tam žijí dosud, Na vrcholu Saint-Pierre jsme s Modestínou chvatně pojedli. Byla to naše poslední společná večeře. Já na hromadě kamení a ona stojíc vedle mne, zalitá měsíčním světlem, způsobně mi žrala z ruky chléb. Takhle to nebohé zvíře žrávalo mnohem srdečněji. Modestína mě totiž milovala, ale já jsem měl její lásku zanedlouho zradit. Do saint jean de Gard. Sestupovali jsme dlouho a na té cestě jsme nepotkali než jeden povoz zdaleka viditelný, jež to se měsíční světlo odráželo od skla jeho vyhaslé svítilny. Před desátou jsme přibyli do osady a zasedli jsme k večeři. Patnáct mil a notný kopec k tomu za šest hodin a něco. Bohem Modestino. Když jsem 4. října ráno prohlížel Modestino, shledal jsem, že se k další cestě již nehodí. Podle mínění hostinského byla by potřebovala alespoň dva dny odpočívat, ale já jsem dychtil dostat se do ale, kde jsem si měl vybrat poštu. A protože jsem byl již v kraji civilizovaném, kde jezdili dostavníky, Rozhodl jsem se prodat svou drahou přítelkyni a odjet odpoledne poštou. Včerejší náš pochod podle svědectví kočího, který jel za námi až na vrchol Saint Pierre, rozšířil příznivé mínění o mých oslařských vědomostech. Kupci, kteří se o to zajímali, viděli skvělou příležitost. Před desátou se měl nabídku na 25 franků a předpolednem, po zoufalém vnitřním boji. Prodal jsem ji i se sedlem a se vším za 35 franků. Zisk nebyl ohromný, ale za to jsem si vykoupil svobodu. San Jean de Gard je veliká osada většinou protestantská. Starosta, rovněž protestant, mne požádal o pomoc v jisté drobné věci, významné pro tamnější kraj. Mladé dívky Sevenské totiž těžíce ze shody společného náboženství a z různosti jazyka odcházejí houfně do Anglie jako vychovatelky. A právě šlo o jednu rodačku z Milé, která se potýkala s cirkuláři dvou anglických agentur v Londýně. Pomohl jsem, seď se mohl a také sám jsem ještě přidal ze svého radu, která se mi zdála skvělá. Ještě poznámku. V okolních vinicích řádil révokas a časně ráno jsem pod kaštany u řeky zastihl společnost mužů, pracujících s lisem na ovoce. Zprvo jsem nevěděl, co dělají, i požádal jsem jednoho z chlapů o poučení. Děláme sídr, odpověděl. Oui, se comme ça, comme dans le nord. V jeho hlase zvonil posměch, země tu propadla dňáblu. Teprve, když mě kočí pohodlně posadil ve voze, a když jsme rachotili dolů skalnatým údolím se zakrslými olivami, uvědomil jsem si svou ztrátu. Ztratil jsem Modestínu. Až do té chvíle jsem si myslel, že ji nenávidím, ale nyní, když byla ta tam, ach, ouvej, jaká to změna pro mne. Po 12 dní jsme byli spolu jako dva druhové. Urazili jsme spolu 120 mil, Přešli několik úctyhodných horských hřbetů a cupali vedle sebe na šesti nohách přes mnoho skal a mnoho bažin na postraních cestách. Ač jsem první dny leckdy býval pobouřen a nechoval jsem se vždy dost vlídně, přece jen jsem se držel trpělivě. A modestina, nebohá trpitelka, naučila se ctít mě jako boha. Ráda mi žral z ruky, byla trpělivá, měla pěkné tělo, ideální myší barvu a byla nenapodobitelně maličká. Její chyby byly chybami jejího pokolení a pohlaví, její přednosti byly její vlastní. S Bohem, jestliže navždy. Když mi je otec Adam prodával, plakal. Když já jsem je prodal, byl jsem pokoušen jít za jeho příkladem. Sotva pak jsem byl sám skočím a čtyřmi nebo pěti příjemnými mladými lidmi, Nezdráhl jsem se již poddat se svému citu. <tějí věděli>